Ahoj vážený divák alebo poslucháč, práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podpory nás můžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me a Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne automaticky, keď jsem ožratý, a ja neviem prečo, ja regresujem do takého 9-ročného chlapčaka prostě. Ja som všetkých objímal, s každým som chcel byť kamarát. Typek vôbec, že ty si na mňa zakýval. A že, no, že lebo som vás pozdravit. Že na kuríra sa. Normálne, že chceš takto na mňa. <laughs> a sa dobre se, Takže nemáš agresivní opičky, jo? to je nejhorší, že prostě pokud někdo má ty jak... Nemám, ne, naopak jsem taky. Já ja jsem mával. Som malý Mal som také období, potom jsem přestal pít na půl roka. A už je to zase v pohodě, už jsem zase ňuňu medvedíky slnopity. Ale svým způsobem taky samozřejmě droga, etanol je buněčný jed, a teď je otázka, že jakákoliv droga ti opravdu ty staví zhorší nebo zlepší, jo. Mm -hmm. A jako je, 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 to, je to bohužel, je, je to problém a to z toho důvodu, že uh, moje babička říkala sestrám vždycky najdi si takového chlapa, který, když se opije takový hodný medvídek a jde v podstatě se vyspat. Ale ten, kdo začne být Janošík agresivní a mm -hmm. chce se rvát, tak samozřejmě by ten člověk se měl víc hlídat, jo. Ale ono jako, že samozřejmě primárně v, i ten dnešní náš rozhovor je o pozitivním vztahu k alkoholu, jo? jo já si myslím, že máme pár výjimek, že Roma jsou sběratelé, jsou, jsou investoři, kteří prostě jsou abstinenti a kupují lahve jenom kvůli tomu, aby vlastně jako investicí, že jo? Já mám mám takovou tajnou teorii, že vlastně ono ten, lebo každý je, že i <kým> teraz byl případ, že chalan zbil si svoju přijatelku a těž povedal, že O, byl jsem strašně, jsem byl opitý a všetci, že o, a idem na odvykačku a všetci, že o, ten alkohol za to může, to je, ten zlý alkohol mu že a to vůbec tak není, prostě alkohol, když se opiješ, tak vyťahne to tvoje tajné zákutě. A môžeš ho mať také, že si proste ňuňu medvedík můžeš také, že si 9 ročný škriatok, ale robí zle. A môžeš byť na tuto agresívnu stranu. Ale ja napríklad to, ako považujem to za, za fakt, není to ani zlé, není to ani dobré, ale na druhou stranu, rozumná dospělá osoba, sa vie na to pozrieť z toho úhla pohľadu, že. Když zistíš, že ti ľudia povedia, že včera si byl ožratý, a ty, že nepamětám si nič. A ľudia, že hej, chcel si sa byť, rozbil si dva stolíky a spravil si sa ako debil, na ulici si on, na taxikárov bol, že poď tak ty vieš byť, že a OK, tak toto som ja a viem na tom zapracovat. Evidentne mám něco v sebe, nejakú, nejakú srandu pandu a už žijeme v storočí, keď je úplně normálne, So svojím aj vývojom, a aj s mentálním zdravím a aj, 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 aj s touto psychikou. Čiže není to tak, že si někdo pověže, že já jsem ožilám ožer, a jsem agresivní, takže prostě teraz budem absolutní abstinent. Jakože je to samozřejmě možnost, ale je takisto možnost na sebe pracovat a strážit se a robiť si hranice a uvědomovat se. Díle, já mimo jiné vedu 25 let velkou právní firmu a uh. nejde jenom o to, samozřejmě. Eh, jak se má kdo chovat s alkoholem, ale jde o deviace. A jakmile zjistíš, že máš třeba nějaké choutky, které jsou v rozporu, jo, jo. tak bys měl jít na nějaké léčení. Ano. A to my jim vytýkáme, a za to jsou potom vlastně souzení, že vlastně ten člověk by měl vyhledat nějakého odborníka, nějakého specialistu. No, no. A přesně tak. Každý by především měl poznat sám sebe. A, a já tvrdím u toho alkoholu jednu věc. Začátek je vždy velmi příjemný, lidi jsou přátelštější, samozřejmě takový, jako že ten, ten v sexu se to používá, jsou povolnější, prostě najednou do určité fáze je to u každého člověka svým způsobem pozitivum. Bourá to bariéry, e, používá se to při oslavách, jo, lidé si potykají, jo, často firmní večírky, jo, spoustu fi nemanželských firmních, e, ne nemanželských dětí je z firmních večírků vánočních. A to jsou takové pozitivy, protože vzniká nový život. Ale, jak říkám, alkohol je buničný jed a v, každý má třeba Aziaté u, vůbec neumí odbourávat alkohol, takže Aziat je po dvou panácích. enzym, ano, nevím, neřeknu ti to, Japonci dokonce třeba dneska udělali rozsáhlý Výzkum a ví, že alkoholismus je v sedmém páru chromozomů, konkrétně mm -hmm. už to umí, takže i alkoholismus je dědičný. Co Takže oni být alkoholici a bojují s tím, aby ale, mohli Ano, chybím jistým enzym jistým. A samozřejmě, protože hodně jsem cestoval v té Asii, jim opravdu stačí tři čtyři malé panáky, když pijou většinou ty rýžové vína sake mm -hmm. a tak dále, takže samozřejmě jako kdyby nevydrží. Ale i odolnost vůči alkoholu a možnost těla odbourávat, protože alkohol odbouráváme nejenom pečení a tramá, ale i jakože více orgánama, mm -hmm. tak to je všechno dané genetikou. Takže za to, když víc vydržíme jo, při stejné váze, bychom měli děkovat svým předkům. Mm -hmm. jo? Je to taková samozřejmě neúplně ověřená teorie, ale pokud rodiče statečně a prarodiče pili, tak ten dotyčný by měl být jako odolný. A já si okay. myslím, že tady právě chybí ty určité, ty určité enzymy, protože vlastně na odbourání je molekuly etanolu potřebujeme dvě molekuly vody, to je podstatně nějaký chemický proces, biochemický, a to všechno je ovlivněno těma enzymama a pokud člověk vlastně tyto enzymy nemá a ty chybí těm aziatům, tak vlastně má delší dobu ten alkohol v krvi, jo, a vlastně on je ještě zajímavá věc, to, co po nás ráno, co nám tahne z pusy, takový mm. ten odér, mm. to není alkohol, to není etanol. Jako takový, mm -hmm. to je aceton. Protože, je začno, protože látka, která, která vzniká při rozkladu etanolu, tak je aceton, jak acetonové a. barvy. Takže ten odér ráno, to je v podstatě aceton. Jo? Takže se ale no, vrátím se k tomu původnímu tématu. Skutečně si myslím, že člověk by se měl poznat a pokud ví, že po určitém panáku, jo, Máme kamarádku, ta ráda se dá cizím chlapům na klíny. Někdo se dá do auta, jo? Takže ano, souhlasím, ten člověk by se měl poznat. Zase podle věku. Ano, všich, všem nám bylo 17, 18, jo? Vypili jsme nějaký aperitiv a jo? Dávali jsme se dohromady. Ale ano, měl by... Protože něco zakazovat, obecně, všechny, všechno, to je špatně, jo? A jako ono ve své podstatě člověk, když pracuje a dejme tomu třeba propagují rumy a podobně, tak ve své podstatě bych si sebe kriticky mohl říct, že vlastně podporu lidí v alkoholismu, ale to je právě špatně, protože e, já osobně jsem hodně benevolentní. No, to je tak jako když člověk prodává rožky, tak povede, že pomáhá člověku bezte. No. Tak, a nebo <laughs> ne, ne ne, lidi si sami pomáhají. Nemohli bychom prodávat problému. zápalky, jo, protože nikdo něco zapálí nebo bohat, nože, nebo, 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 nebo někdo někoho zavraždí. jo, takže, no. ale e, já si myslím, že obecně, e, když si vezmu, jak se pije třeba, tak víte co, první věc, já jsem moravák, jo? a moravák je slovák, co nedošel do Čech, mm. jo? To znamená, že já se vlastně cítím tím pádem něco mezi Čechama a Slovákama, ale když jsem se díval, dejme tomu třeba na ty procenta, myslím si, že na Slovensku se asi pije stejně jak na Moravě, jo? A jako já bych Přibližně. řekl, že co je u vás vlastně nejčastější, u vás je borovička, ne, Kdybych řekl. No, jako to národným alkohol alkoholem je borovička. V, tým... v světových tabulkách je, že pitě piva Češ... mají češi lepší jako my, my jsme nějaký třetí. Na desiatom městě desiatou? Mm, robím teraz kvízy pre staroprámeň, mal jsem <coughs> to v tom kvíze asi třikrát. Uh, myslím, že Češi rulují a my jsme až 10. -tí. Češi jsou že by far na mm. nejvyšším mieste. Reálně, že, že dvojnásobok toho, čo má ten na druhém místě tak mají Češi na prvou. Ale my to večnou kombinujeme, to je ten náš problém, že u nás se pije pivo a k němu borovička, bo pivo bez máme, palenky vyrůstává. Na Moravě, nevím, jestli to máte i na Slovensku, my říkáme, to je ten klasický trojboj, že samozřejmě pivo, víno, tvrdý, ale my říkáme, tvrdý je rváč, mm -hmm. pivo je spáč, protože jsou tam látky z chmele. Mm -hmm a víno je drpač. Takže tak my to říkáme, že podstatě podle toho, co ten člověk plánuje. Bohužel, pokud dojde k té kombinaci, jako v, ve své podstatě většinu, když se vypije veškerý alkohol na jakékoliv rodinné oslavě, tak každý má slivovici a to se končí. <laughs> ve své podstatě já tomu říkám, když třeba i piju větší množství, tak končím vínem, vlastně to zeslabuju. Spíš bychom měli mluvit o tvrdém alkoholu, jo, protože třeba ten rum, kvůli kterému tady jsem, jako je tvrdý alkohol. A lékaři tvrdí, že nějaké desetistupňové pivo, je dvě deci vína nebo malý panák, což si mm -hmm. rozumíme, je 2 centilitry, tak je ve schopnostech prostě lidských jater, aby to dokázalo odbourat, že by neměly být nějaké trvalejší prostě následky. Jo? Já si myslím, že je to určitá neřest a měla by to být spíš pro lidi taková jako radost, že si ten člověk dá třeba dobrého panáka i dražšího panáka je, za odměnu nebo v podstatě, jo? že nesmí to opravdu, nesmí to sklouznout, jo? dejme tomu k tomu alkoholismu podobně. Jo? Ale jinak třeba pokud se týká těch chrumů, tak uh, je na vás co chcete vědět jo? nebo jestli jako jak jsem začal sbírat já mám samozřejmě obrovsko absolutně se no. dáme, okay, dáme začneme oficiálně tam jsme začali ale na... tak začneme. představ si hosta. Frank Franky, oficiálně máš možnost Představ si ty svého prvého hosta za 210 epizod Luživčák podcastu. Uh, je to Josef Janiček a jistě privatní bottler. Ano, soukromý botler, mimo jiné no. samozřejmě, sběratel, no. botler, no. investor, jo. A okrem toho máš právnickou firmu si dále. Ano, developer, ale jako podnikání <laughs> mám jako rozsáhlé, jo. Z něčeho teru mi třeba živit, předpokládám, že si mě začal rumom. Uh, ten příběh je docela jednoduchý. V roce 2018, po přibližně 30, je mi 51 let, a přibližně po 30 letech podnikání, jo, z okolností bylo výročí vzniku Československa, si to pamatuju jak teď, tak jsem se rozhodl, že všechny svoje firmy prodám. Rozsáhlý holding. Uh -huh. A protože člověk byl zvyklý 30 let pracovat každý den uh -huh. i 12 hodin denně, z soboty neděle, uh -huh. no, protože jakože podnikatel není státní zaměstnanec, jo, ten musí makat. Ano, hej, co ta neberu, no, co neberu. Tak, Tak. A najednou vlastně e, firmy jsem úspěšně prodal. Měl jsem obrovské štěstí, protože to bylo před COVIDem, před válkou na Ukrajině uh -huh. tak dále, nějaké hotely, obchodní domy a tak dále. Ale člověk, jak je zvyklý a je v tom zápřahu a má spoustu energie, tak si našel nějakou zálibu a zhodou okolností, protože i s ženou hodně cestujeme a tak dále, tak a saděl jsem se s kamarádem, že se začnu prostě zajímat, sbírat rumy a tak dále. Co chci vysvětlit, totiž pivo, víno, to tady má každý, každý to zná, jo, ale ty rumy vlastně svým způsobem mají takový nádech toho cestování, toho těch pirátů, toho karibiku. To je exotika. Exotik, Já třeba osobně uznávám visku jako alkohol, ale když si člověk představí whisky, tak vidí nějakého suchého anglického gentlemana, který je rozhodně prostě nudný, jo, seriózní, i ti výskaři, oni mají pořád nějaká pravidla, jo, jednosladové výsky, věci tak dále. A, ale Rumi, roomy... I když ta legislativa se dva roky zpátky hodně v Evropě přitvrdila, jo, ale to je na jo, třeba maximálně 20 gramů cukru na litr a podobně. Jenomže já tvrdím, že každý, kdo má rád rumy, ať už je pije, sbírá, tak je takový částečně pirát. Oni si to lidi neradě přiznávají, ale kdo by nechtěl být pirátem? Já, kdybych dostal volbu, mám být seriózní anglický gentleman a ještě běhat ve skutské sukni, anebo pirát z Karibiku, tak já za sebe volím piráta. Vyčilovaný kludný pirát toho. Rád bych řekl zajímavou historku. Jo. K rumům a to následující: jak oni vůbec vlastně vznikli a proč piráti? Rumy vznikly vlastně tak, že začátkem všeho je cukr. Cukr byla komodita, která se vozila v podstatě ze světa, platila se samozřejmě zlatem, víme všichni, cukr, koření a tak dále, protože teprve až někdy, abych přesně to neřeknu, 1850, 1870 jsme v Evropě vymysleli cukrovou a cukrovou řepu. No? Do té doby se cukr vozil a víme, že prostě cukr to bylo jenom pro bohaté. Odpadní látka při výrobě cukru je melasa. Dneska je to ve všech biovýživách, zdravá a tak dále. A teď co se dělo? Jak byli v celém Karibiku a v těch různých ostrovech, kde ta cukrová třtina roste, tak byly cukrovary, zbývala ta melasa a melasa se používala na krmení dobytka. Jenomže. otroci... To normálně se dávalo jakože. Ano, to má to je vlastně jako jedlo. Představ si, že vlastně Řekl to jak Red Bull čistým davet. Ale me, to o, moment, to moment, moment, Red Bull. moment moment. moment. To je, v... museli ty kravy běhat jak mela se, v melase. V melase vlastně melase dneska se platí celkem draze ve všech zdravých výživách. Mm -hmm. Dokonce to lidi jí a dokonce tím sladí, protože v té melase zůstává ještě cukr, ale vlastně my když vylušujeme tu cukrovou třtinu a my ji vaříme, mm -hmm. tak vzniká cukr. Ten se sbírá, ale vlastně celá ta surovina jako melasa já teďka zhlav... tam už neostává vele cukru? E, je tam ještě? Je, tam je, protože jinak by ti to neskvasilo. Se to nedalo pálit, no? Jinak by se to nedalo pálit. To znamená, že vlastně ty vaříš melasu, sbíráš cukr, ale takto. historicky ta melasa se brala jako, že je odpad. Jo? Uh -huh. Ale tento odpad vlastně, my si musíme uvědomit jednu věc. Pokud například někdo e, u nás kvasí švestky, klasická slivovice, tak to u, při dnešních teplotách u nás kvasí několik měsíců nebo týdnů. Mhm. Veškeré, díky těm vysokým teplotám, tak veškerá fermentace, čili kvašení, tam probíhá, dejme tomu, řádově v hodinách, 24 A, až 72 okay. hodin. Takže pánové, my máme rům. A taky malý rozdíl v teplotách, spravit uh, tak to, jako, že no, uh, malý rozděl. rozdíl. My bereme, no. že tropy mají v noci 20-25 přes den 35. Čiže 15-20 versus uh, 25-30 uh, je takto šialený rozdíl. I ze vzduchu jsou tam často divoké kvasenky mm -hmm. a tak dále, ale opravdu to už je výjimka třeba de destillerie Hemden, který kvasí 10-14 dnů a to je na jejich poměry už překvašené. Takže opravdu vím, že tady se celé léto sbírá ovoce ano. a kvasí se, háže se to do bečky. Mm -hmm. Zatímco to je prostě fičák, to jsou obrovské obrovské kádě. A to doslova bublá, vypadá to, jak kdyby jako taková tmavá hmota a jak kdyby do toho někdo nalil šampon. Takže prosím vás, to je poměrně rychle vykvašené. Ale proč o tom říkám? Jak to vlastně celý ten rumový příběh vznikl? Protože je to velmi výživné, je v tom cukr a podobně, tak tím odpadem, tou odpadní melasou, se v těch cukrovarech v tom Karibiku krmili hospodářské zvířata. A kdo? I otroci. Protože otroci v té době samozřejmě byli, by, by, používali se jako le, pracovní síla. A... Prasiatko vykrmené, čisto iba na lese. Tak, a k čemu? Musí být sladkejšejšie. No, jak mus... to máš slaninu, nemusíš podsukrovat? No, nem... ale cháp, no víš, ako je ten, je, je na Aliaške, toto je známý príbeh. Na Aliaške, keď sa zobudia medvede, prvá vec, čo jedia, tak sú čučorietky. Dva mesiace žerie iba čučorietky. No, a keď potom ho polovník zastreli a rozrežú, tak majú fialový tuk a u po čučoriedkách tie medvede, že sa to tam ukladá. Videl som to normálne, že fialová vrstva v tuku. krás. ty že mať karamelizovaný bôčik? Jo, no, karamel, tak, keď ideme do šťastného bystra. Prasiatko vychované čisto na melase. Uh. To je to už máš dopředu vl vlastně naložený boček, krásný, karamelizovaný sladký. Já si myslím, že jsou hlavně v té melase i zbytky té cukrové třtiny. A zatímco řepa třeba má cukr na to s nevím 15%, tak to ta uh -huh. třtina 40-50% podle odrůd. Uh -huh. jo? No a tím jenom chci říct, vlastně, takže oni krmili ty zvířata, zvířata tu melasu snědly, jenomže ta melasa sama o sobě je takový asfalt, taková tmavá hmota. Ano. To znamená, že je to potřeba naředit vodou. A ty otroci, aby to bylo poživatelnější, tak si to částečně naředili vodou. Jenomže. Když to nesnědli a nechali to venku za dveřma, ona ta melasa nám zkvasila. Mm. Takže potom, když vlastně ten otrok na té plantáži jo, sešel vlastně, kdyby to napít, oni to mm. částečně, jak kdyby pili takovou mm. hmotu, už to bylo nakvašené a on vlastně pocítil účinky toho alkoholu. A najednou, každý, kdo prostě pije, když děláte stereotypní práci a dáte si nějakého panáka, tak jako vás to začne víc bavit. A najednou otrokáři zjistili, že oni podávají lepší výkony. A když to hodně zjednoduším, tak vlastně tuto skvašenou melasu, v podstatě to je jak u nás, když máme třeba burčák, že skvašené mm, víno. Tuto skvašenou melasu, po které té lidé, byli víc optimističtí, veselější, začali pít ty bukaníři a ty piráti. A teď to přichází. Došlo ke střetu červenokabátníků, to znamená anglických lodí, ano. které bojovali proti pirátům. Piráti v té době už pili tuto skvašenou melasu a první začátky rumu, těch názvů je několik, jakože Kill Devil, Vraždící ďábel, rumbilion takové začátky, to jsme někdy 300, 400 let zpátky, to dneska nikdo přesně neověří, jsou pouze teorie, ale Piráti byli první, kteří začali oficiálně používat alkohol před bojem. Jo? Důsledky potom máme takové, že třeba za druhé světové války, víme, všichni Rusy fasovali vodku, uh -huh. zatímco Němci fasovali rum. A protože uh, byly přerušené obchodní cesty, tak pili právě tady ten náš tuzemák, ten už dělaný vlastně uh -huh. z řepy Dřep. a, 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 a ne z toho. A Angličané nechápali, proč vlastně každý před bojem, každý voják fasuje vlastně alkohol. Vycházím z druhé světové války, mám rád historii, protože jak kdyby ztratí ten strach, částečně půjde sebe záchovy. No a ty piráti, kteří vlastně pili tady ty první prvopočátky rumu, se tak nebáli. To znamená, že prostě byli odvážnější, skákali z lodě na loď jo? A, a, a absolutně dokázali porazit vlastně to disciplinované anglické, anglické vojsko. Určitě znáte film třeba Patriots Bell Gibsonem, jak jsou ty červenokabátníci. Když to vysledovali v podstatě ti gener, generálové vedoucí a ty plukovníci angličtí, proč mají lepší bojové výkony ty piráti, jo, než vlastně jejich vojáci, tak dochází k tomu, že se vlastně postupně začíná, jo, a trvalo to 300 let, fasovat ten rum. Jo? Mm -hmm. A jsou to vlastně začátky, protože Rum je automaticky spojený s anglickým námořnictvem a vlastně až do roku 1971, kdy to oficiálně zakázali, to je takzvaný černý den Rumu, protože se vlastně na všech lodích a atomových ponorkách britského námořnictva objevili jaderné zbraně. Mm -hmm. Takže bylo logické, <laughs> že není možné, protože pozor, ono se třeba fasovali dvě deci Rumu na den. Tak, tak, tak Jenomže tak jak ty. Ty jsi abstinent, ty si svoji dávku odložíš, ty odložíš svoji a já mám na jednom 6 deci. Mm -hmm. A sedím u červeného tlačítka a odpaluju nějaký peršink. To znamená, že došlo k tomu, takže po nějakých 300 letech, eh, 300 letech byla to jako kdyby velká tragédie, no, no, no. Jo? ale přibližně 300 let, protože já tvrdím jednu věc. Pokud chlapi spolu, jsou spolu a nesportují, jo? a nejsou tam při, jejich přítomnosti ženy, tak většinou chlapy pijou. Mm. Jo? Aspoň tak to bývá. Jo? Protože pokud sedí parta chlapů a nepije, jo? nehraje šachy, nesportuje, tak je to takové zvláštní. Většinou teda chlapy opravdu, když jsou spolu, jo? tak se prostě pije. až, jo? No a logicky ty cesty přes ten Atlantik a podobně byly nudné, šedivé, mlhavé, takže vlastně ano, jo? byly speciálně v funkce na lodích. Ale chci říct, že jako tato teorie se mi líbí nejvíc, od skvašené melasy a otroků přes piráty až hmm. k anglickému námořnictvu. Ale pozor, viděl jsem nedávno e, seriál na Netflixu Koruna, hmm. kdy e, anglická královna Alžběta popíjí šery, mluví se svou sestrou a říká, ty piješ rum snad seš nějaký pirát, tak jakože oni ten rum je vždycky braný, mm. jo. I tady to anglickou společností, že to je takové pro piráty spodinu věci, mm. jo. A ano, ty gentlemani, takže lady v Anglii pijou, eh, pijou sherry a dejme tomu gentlemani Já mám whisky. rád Sherry. mám velmi rád, rád sherry, mám velmi rád. Když jsme u toho sherry, mm. zhodou okolností teď dělám velký experiment, protože některé rumy nejsou úplně vyladěné a je potřeba je dát do sudu po ničem, aby dostali takzvaný finish. Ano. A Objednali jsme Sherry Sudy, objednali jsme Sherry, protože přišli na to výskaři, hodně inspirací mám od výskařů, protože jsou daleko, dále jako rumaři na té profesionální úrovni, takže i když vyskaře nemám rád, jako ty seriózní džentlmeny, na druhou stranu 80% věcí, které aplikujeme u rumu. Stejně vlastně máme ano. od vyskařů. No a vyskaři nedávno udělali vysky stařenou po šery sudech a vznikla skvělá věc. A vysvětlím proč, protože ani ve vysce, ani v těch správných rumech, které dělám, není cukr, nepatří tam. Jo? A šery obsahuje vysoké procento cukru. Uh -huh. A to je takzvaný povolený cukr. To znamená, já tam ten cukr brutálně nesypu, abych to osladil, tak když si ráno sladíme kafe. Uh -huh. Jenomže šery sud nasákne 10. 5, 10 až 15 litrů toho šery, je v tom vysoká cukernatost a když do toho nalijeme ten rum nebo tu visku do toho sudu, to tak to v podstatě pře přejde, ale to my všichni toto tolerujeme. My když to potom změříme refraktometrem, procenta cukru, tak ten, ten cukr máme, ale je tolerovaný, protože tady je hrozně důležité říct jednu věc. Akože takto, stále se rozpráváme legislativně tolerované. Ne, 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 někde legislativní komise, která to Tak, to máme někdy od roku, teď bych kecal 21 nebo 22, byl to květen, Evropská unie se rozhodla, aby mohl být nápis v rámci Evropské unie RUM, tak tam může být maximálně 20 gramů na litr. Takže když to počítáme, že většinu našeho alkoholu lahvujeme u nás v sedničkách, jako 7 deci, Američané mají 750 ml, jo, to je malý rozdíl, to je vlastně půl decovky, tak my tam můžeme nasypat maximálně 15 gramů. V okamžiku, jak je to víc, Nesmí to mít na sobě nápis rům. proto se ale změnilo to. na Don Papa, který každý znám musel se přejmenovat. Likr, češ, nebo je to aha, liker? aha, a, nevím, jak se přejmenoval na Um. Tak se baví, nevím. ano, ano. Ale to je zase něco jiného, protože... A Bumbu... za země. tak, bumbu, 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 se vyrábí... Se teraz na celém světě. Bumbu, se, bumbu je velmi zajímavá věc, ale vím, kdo ho vyrábí, vyrábí ho... Repery. <laughs> ne, dělá répery, se, ano, ale dělá se na Barbadosu, vím, kdo ho dělá, mm. nepodpisuje se po to a mám zakázané o tom mluvit, kdo vyrábí bumbu ve skutečnosti, jo? protože bumbu je kšeft. Jo? Ano, a ano je a to já, to já vám to vysvětlím tak. Když se bavíme o komerční úspěšnosti, musíte prodávat třeba tisíce, deseti, sto tisíce sladkých rumů typu bumbu, likéru a podobně, aby si člověk Zakapa, zakapa je kapičku trošku jiný problém, protože zakapa je systém soléra. To znamená, ano. že na zakapě je uvedené, to je další velký problém, kvůli kterému se nám smějí, že má 23. přesně tak. Uh -huh. Klasický zákazník přijde do hospody a řekne: Dejte mi tu 23 letou krásku. Uh -huh. Jenomže ta zakapa je 23 krát dolitá. To znamená, každý rok, co se vypaří, tak uh -huh. se dolívá. To znamená, že vyskaři. Se nám rumařům vysmívají a dneska už se ta legislativa mění, protože e, velmi často, takže vlastně v zakapě mám třeba 2% 23-letého rumu a přesto je tam velká 23. -tka. Výskaři musí uvést ten nejmladší rum. Takže mm -hmm. i kdyby byla 20-letá Vy... výska a bylo tam kaple 5% osmileté musí tam být osmička. Uh -huh. A v tomto jako je uznávám, protože takzvaně to je klamavá reklama. Nedělají hlupáka za zákazníka. Protože ono samozřejmě, my potom prodáváme poctivý, tropický, stařený, desetiletý rum, co přivezeme z Karibiku. Vozíme ze všech zemí, vozíme z Dominikánské republiky. Teď jsme přivezli obrovské množství, to tady mám pro vás, z Venezuely. Přivezli jsme uh, Destillery Travelers z Belize, maličký stát vedle, uh, vedle v podstatě Mexika. Jo? A, my máme a, a teď si vemte, že. My za to neplatíme zrovna málo, ale je to desetiletý poctivý rum. Já ho naplním a mám tam jenom deset let. A vedle toho je zakapa, na které je obrovská 23. Já ten rum prodávám za 60 euro, zakapu někdo prodává za 50 euro a ty lidé mi řeknou ty lajci, jo? Ale to je 23 rum z Guatemaly. Jo. Takže ta osvěta svým způsobem je potřeba hodně vysvětlovat. Protože... No stačí tam napisat, že je to solera a každý už... Ale to lidi... ten věc, ano, oni mají nevíc. 23 solera. To je, to, jo? Ale, to ale kdo ví, co je solera? Já vedu sedm facebookových rumových skupin. Fakt? A pět let vysvětluju. Pět let vysvětlují, co je solera. Hm. Tak když si už jdem kupit rum, tak aspoň poznám základné já věci. Já si tak. myslím, že... Když si že... Koupit čkocku, tak se vyznám aspoň... Ne, ne, aspoň já... s tímto tím já nesouhlasím, protože můj partner na ty rumy je vlastně ta česká společnost, jeden z největších dvostů, to Ultra Premium Brands. Vydali před dvěma lety krásný časopis o rumech, dali si s tím práci, vyšlo to na čtyři stovky, prodávali jsme to po dvou stovkách, myslím českých, ne eurech, jakože jako osvětu jako světu propagaci. Ve skupině, kde bylo 5000 rumařů, tak se myslel, že časopis, který byl v nákladu třeba 2000 kusů nebo tři, že se to prostě za, za ty dvě stovky vyprodá. No vůbec. Tam byly popsané garga, nový klasifikace třídění rumů věci a tak dále. Já jsem, jakože jakýsi guru rumový český, byl velmi zklamaný, že se udělala tak fantastická věc, že to nemusí být anglicky, protože pozor, nebudeme se nic nalhávat. Studium venku. Ano, máme Google překladače, ale Češi a Slováci mají i nejhorší angličtinu z hlediska jako Evropy. Jo? To znamená, že já nejsem moc velký optimista, jak my studujeme zahraniční servery a tak dále. Jo? To už je úspěch, když někdo si něco vygoogluje venku. I já, když jsem se začínal ty rumy vlastně učit a abych to vůbec poznal, jo? Protože jsem začal jako sběratel, kupoval jsem lahve za stovky tisíce eur a chtěl jsem vlastně vědět, co kupuji. A u nás je jeden velký problém. U nás v podstatě každý prodejce všechno tvrdí, že je limitované, že je to že je investiční a tak dále. Mm -hmm. Já do, ještě k dnešnímu dní absolutně neberu jako jak kdyby každý si dělá reklamu tomu svému produktu, ale kolikrát kroutím hlavou, říkám, je to někdy bych řekl, že to až na hraně klamavé reklamy, ale nepodstatné. Zatímco Evropa v těchto ohledech je daleko dál, ty rumové kluby, jo, i, i, ajo, takže člověk čerpal tam, takže skutečně až po tom, co jsem rok... jo. Studoval, četl všechny Facebookové skupiny v zahraničí, v Německu. Ně Ně Němci třeba nejsou moc slavní jako rumová velmoc, ani jejich e, botleři a podobně ne hmm. jo, nějak se ne neumístují na čelních příčkách, ale jako jsou, jsou opravdu seriózní ty skupiny. Kdo? Takže tím pádem, jo, tím pádem, e, ale já si myslím, že kdo chce a ty informace seriózní prostě hledá, tak je, tak je, dejme tomu najde. Ale je na to nejlepší doba? E, já samozřejmě. Vím hodně věcí. Ale nerad to říkám, protože víte co, pánové, ono to udělá totiž zlou krev. Já když začnu o některé nejmenované značce říkat, že je to prostě podvod, že je to solerák, že ten rum nemá těch 30 let. Rum, který má poctivých 30 let, musí stát určitou finanční částku. Mm -hmm. Víte co, já to říkám mm -hmm. takto s oblibou. Kvalitní italská pizza s parmazánem nemůže stát dvě eura, protože jenom ten parmazán stojí ty dvě eura. Mm -hmm. To znamená, že to není parmazán, nebo je to nějakým způsobem ošízené. Takže pokud chceme koupit určitý kvalitní produkt a opravdu je přivezený, jo? protože buď máme takzvané ty poctivé rumy z těch transparentních destilérií, anebo máme průmyslový lích, Já takto jsem fanoušek Red Bullu, piju to 20 let, ale Red Bull se vyrábí v chemičce v Rakousku. Nebudeme, nebudeme tvrdit, o Red Bullu, nebudeme tvrdit o Red že to je bio nápoj, že je to z něčeho. No. Za komunistů bio... Ale pozor, ty limonády, které měli, ty Organics. Ale taky se nechyt... si to ano, tohle... ano, ale ano, nechytli ano. se... Pípili jsme toho, ty vole. Já jsem, Trašne já byla. jsem měl spolupráci s Red Bullem, jsem toho dostával kartony domů zadarmo. Na celou svatbu si pamatáš, že jsem měl... A pil jsem to, že Organics, Bio, Rau, všechno toto. A, a ale po dvou měsících jsem zjistil, že to má, že cukru je Coca-Cola. <laughs> že to má, jako, že všechny tyto věci, ale, to je všetky, ale ty limonády všetky. se jim nechytly, přestali, přestali se dělat. Aj, jasně, už no? Byl to jako ja jsem ráno experiment. vstal, dal jsem si dvě plechovky a potom jsem chodil, že co má svrbíš všechno? Co jsem flakatý celý? A dva měsíce, pak mi to došlo. <laughs> už u toho cukru, tak já jsem měl 10 let i v rámci toho podnikání pekárnou a my i do vlastně klasického našeho slaného pečiva se přidával cukr. Ano, ano. Mhm. Prostě ten cukr se přidává všude. A o tomto bych já rád vlastně promluvil, že mám dva takové rumové problémy. My máme spočítané, že rum v České republice pije odhadem nějakých 300 tisíc lidí. Mhm. Pozor, první věc, kterou považuji za důležitou, tak jsou módní vlny. Momentálně už tak dva roky jo, rumovou vlnu střídá džinová vlna. Jo, ano, jsou to, to, jsou vlny. Ano. Všetci robí jo. džin a všechny destilerky na Slovensku, co robí whisky, rum, hoty, co robí už aj džin. U džinu je jedna výhoda, že veznu obyčejný líh, povařím to s nějakým jalovcem, borovici, věci. Džin děl prostě kdykoliv uvařit. Uh -huh. Angličané vymysleli džin proto, že když vlastně nepálí výzku, tak vlastně v prostojích, když mají ty destilační zařízení, tak prostě džin můžete udělat kdykoliv. A je ale v tom, že na něm se velmi vy podpisat, každá sranda, kterou tam přidáš. Ja, ja, že by to růžové džiny, oranžové ne, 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 džiny. Nejako, nie, nie, ne, nie, farbičky, ale reálne som mal ale to snip, teraz... farbič... Parsnip džin? Čo je parsnip? Oni. Biela mrkva. Ponaš, mm. Čo je to? Z nie zeler. Zeler? Frank, zeler? Petržlen. Mal som Petržlenový džin, ktorý bol brutálne Petržlenový. Víš, že ten džin tým, ako je blend a taký nepopísaný, tak každá jedna z těch vecí, čo tam vyvaríš s ním, tak velmi zasvieti. Alebo vydestiluješ, tež... lebo to sa ešte tak, že tam Dáš no, hore, jak, jak se sa destiluje, tak vlastně jste si, tak je Aha. naukladané to, po čem on má že na ten gin je i preto jako keby vděčný mezi hipster mládežou, lebo si vieš urobiť small batch a je to viditelné a cítitelně ten tvoj pomarančový gin, alebo hoci jaký ty si si urobil, lebo každý to zacítí z metra. Tady je totiž jedna důležitá věc, proč Lidi to tahne, lidi všichni chtějí experimentovat. Ano. Málo kdy se vám podaří, že máte nějakou značku, která se prostě pořád pije dokola. Lidi mají hrozně rádi novinky, ano. jo, to znamená ano. U těch džinů, řeknu, si to známe ze zmrzlin. Nebaví nás pořád zmrzlinovou, ta takto, zmrzlinu vanilkovou, čokoládovou. Jsou festivaly, udělají tvaruškovou zmrzlinu, nebo udělají nějaký nesmysl úplně a ty lidé to jdou a rádi ochutnají. Ano, ale z hlediska, dejme tomu výrobce, je to prostě experiment a málo kdy se podaří, že se to, dejme tomu, prostě ustálí. Když vezmu klasické bramburky, tak se zkoušeli wasabi příchutě. Jo Bramburky jsou u vás bramburky, ne? ale co u nás zůstalo? Když vezmu bramburky Bohemia, zůstaly sírové a slaninové, ale vyzkoušeli snad už 180 mm. různých mm. příchutí. Ale jak když i udělám dobrý rum, naplníme ho, lidé ho rádi ochutnají, vypijí, a píšou mi hned, jako že tomu nezávisel Butler. A co bude nového? Oni nechtějí ten staking. jo? jo? Protože já mám tady. tu edici UFO, kdy mi vozíme různé rumy z toho Karibiku a vlastně jako vždycky je tam ta země, jak tam přistává ten talíř, protože jednak my nevíme, kolikrát zaplatíme do Karibiku dopředu, jak to bude chutnat a hlavně uh -huh. to je, proto, proč jsem vymyslel ten projekt UFO. Všichni známe ty filmy, kdy přistane nějaký talíř, vystupuje uh -huh. ten mimozemšťan, uh -huh. teď jsou tam ty všichni prezidenti no. a teď nikdo neví, jestli ten mimozemšťan je přátelský nebo přátelský, jo? Uh -huh. a já a vlastně e, s kolegou, vlastně, že tady s tím UPBčkem, my to koupíme, pošleme tam nějaké agenty, přivezeme to k nám. Samozřejmě jinak beru česko, ale my celá ty, všechny ty facebookové skupiny jo, jsou československé, my to bereme, ano, v fanoušci jo. to je vždycky CZSK, takže automaticky to bereme, že jo? A e, to chci říct. A teďka samozřejmě e, mám svůj tým degustátorů, ale to je třeba pět lidí, jo? co tomu rozumí, ale. Tak to. Já jsem schopný říct, že třeba tento rum skočí, protože bude investiční. Vykazuje to určité prvky. Ale aby něco chutnalo 500, tisíc lidem, jo, je to hrozně zodpovědné. Mě vlastně ten rum, to bych ani neměl říkat, ale jakmile jsem se stal tím butlerem, tak se z té zábavy, opravdu ze zábavy, kdy já sám jsem se za sebe, mě Pepovi Janíčkovi chutnáte na ten, ten rum, třeba Hemen, Square, nějaká značka, jo. Najednou máte tu odpovědnost a musíte představit trhu něco, tak, aby to mělo komerční úspěch, logicky, asi to nikdo neplní na sklad, ale jako vy musíte najednou myslet za stovky tisíce lidí. Mm -hmm. A poprvé životě jsem si uvědomil, jako, jak to je vlastně složité, protože ne, pak je to napětí, kdy to uvedete na trh, vypustíte, máte ty facebookové sítě, sociální skupiny a teď čekáte na reakce těch fanoušků mm -hmm. a těch rumařů, ale já myslím, že to asi každý výrobce má u té své novinky a teď, co bude, jo, sepsujou to, jo, Pochválí to. Jo? Mm -hmm. jo? A když jsme je potřeba vysvětlit, že je to ten nezávislý podstatě botler. Buď má člověk svoji vlastní destilerii, ano. A to znamená, že sám si ten rum vyrábí. Mm -hmm. A to máme Až v současné je. době se to dá docela jednoduše naučit, protože po celém světě je odhadem asi 100 transparentních historických destilérií, které mají tradici 200, 300, 400 let, jo, po generace se to dědí a tak dále. A tím pádem samozřejmě, ale oni neuměli ty svoje produkty vůbec prodávat. Protože paradoxně v celém Karibiku, co ostrov, jiné destilační zařízení a na takovém třeba ostrově eh, Martinik uh -huh. je několik destilérek po staletí, jo? ale každý si to destiluje úplně jinak. Jo? To znamená, že to znamená, že úplný prostě absurdita je Haiti, kde se tvrdí, že na Moravě je všude, každý má černou pálenici, nevím, jak vy, na Slovensku, všichni Nie, pálí ano, na černo. Ano, toho kostola Ano, je. tak, přesně ten známý for. A na Haiti to samé, takže tam úplně, tam jako ještě, nejenom ne, ne ty, ale. Eh, takže to znamená, že tyto lidé si to vypálí, mají třtinu, kterou my tady v Evropě nemáme, třtina jim zkvasí, Buď šťáva nebo melasa a mají vlastní rum. Mají fantastickou výhodu. Každý rok, jim to doroste, mají svůj produkt. Taky, když my tady máme vinaře nebo chmel a, a pivo. Nezávisli je někdo, kdo vlastně rum nevyrábí, ale snaží se někde ve světě sehnat sud rumu, který mu chutná, mm. a vlastně ve své grafice nebo ve svém stylu značce ho naplní. Mm -hmm. Otázka je, že vlastně například taková Dominikánská republika vůbec neprodává hotové rumy, protože Dominikána poměrně známá, každý byl, byl na Kubě v Dominikáně. Jo, hodně lidí ty rumy má rádo, protože byli na té dovolené a, a hned si spojí, spojí jo, a Mochito a Kuba Libre, jo, jo. A vlastně mají to tak trochu spojené i s tou dovolenou s tím Karibikem a tak dále. No, ale to chci říct. Dominikánci prodávají polotovary v podstatě do Evropy a nechají tady na těch nezávislých botlerech, aby si to naředili, dosladili, ochutili, okay. dostařili. Zatímco poslední dobou, a to je právě ta společnost Velier a Luca Gargano, a to dělá i ta naše společnost Rumšárk. by vlastně ten rum, tak jak leží několik let v tom Karibiku, v tom sudu, e, i kvůli místu a převozu. E, prosím vás, ono se pálí na 60 až 70 procent. A v této voltáži se to uchovává i v těch sudech. OK. Teprve, kvůli Jsou celkom doma, co? Moment, kvůli... <laughs> no, <laughs> jestli... To je Melas, ne, to je Trstinovice. To je normálna Trstinovice. Ano, říkáte, říkáš to správně, prosím tě, já tomu říkám Trstinovice, jinak. Každou <laughs> degustaci, kterou začínám, škoda, že jsem to dneska nevzal, tak veznu čerstvě vypálenou prostě Melasu mm -hmm. a chutná to jak naše menuka. Jo? Zhruba mm -hmm. asi jak jo? Já Kdybych... jsem ja to používal při Jo. Mál jsem maličku, dozičku melasy, když jsem robil pulled pork a jerk chicken a je to taky mm to -hmm. americké Texas barbecue, tak bylo tam v receptě, že za ližičku melasy, tak jsem jim podarilo za takovou malou dozu jsem víme, koupil. Jo, ale no. jakože samozřejmě melasa je, melasa je sacharóza, jo? Ano. No. Jinak, prosím vás, eh, eh, lidi pořád, eh, lidi si naivně myslí, protože nemají ty chemické znalosti. Když mám řepný cukr nebo třtinový cukr? tak je tam stejná molekula sacharozy. To je úplně cukor, identický. Úplně My když jsme byli s ženou na Fidži, tak tam byla jako jednu dobu se k nám vozila voda z Fidži. To je největší nesmysl. Jaká voda z Fidži? To je H2O, ok, jo? A projede se víc nafty než té vody, jo? Jako to není žádná jako jiná, jo? Jako kdo trošičku má, jo? Takže opravdu často se dělají takové podfuky, že se normálně náš řepný cukr obarví do hněda a vydává se za řepný cukr. Ano, je za je řepný, to, že, pardon, je, za cukr. Ano, normálně, jo? ten hnědý, to je hnědý ano, to, mám, to, že, to cukor, hněd je hnědý, Chleba, tak hned chleba. Ano, ano, melasa se používá. když jsme u té melasy i v pekárně. Prosím jo. vás, když se peče chleba pro Pražáky, my máme vždycky fóru, že když něco chceme pro Pražáku mimo Raváci, mm. tak jako je víno pro nás a pro Pražáky, mm. takže konkrétně, když se dělá biopečivo pro Pražáky, tak se tam dá melasa, je to tmavé, ano, ano a Pražáci za to zaplatí třikrát víc, hned protože peču. je to biopečivo bio a je to hnědé. Ale to samé, prosím vás, když chci dostat hnědou barvu do rumu, je to povolené barvivo, oficiálně i legislativou, karamel. Jak no, chcete mít cokoliv hnědé, uděláte karamel. No. My máme někdy problém, že některé sudy, které vybíráme s týmem, odmítneme, protože e, rum, e, který e, není dlouho v sudech nebo není ve vypálených sudech, má takovou světle žlutou barvu. Vypadá uh -huh. pomalu jako lidská moč. A já si myslím, že li, lidi, protože lidi jí i barva Majo, je i určitá psychologie barev v gastronomii. Když jsem četl studii, že ve stejkové restauraci pouštěli na ty stejky fialovou barvu, a lidé to nedojedli. Ano, ano. A pak pustili červeno ano. a lidi to dojedli do konce. Ano. Opravdu psychologie barev i u jídla. Takže já, když se podívám na ten destilát v tom čirém skle a vidím takovou karamelovou, medovou barvu, ano. jo? Člověk se oblízne, protože mu to ten jako připomínáme. Jakmile je to ale taková ta světle žlutá, jo, eh, tak je to takové, bych řekl, to není sexy barva na pití. jo. Na dofarbovaně. Proto to hodně vás. lidí jako dobarvuje. Oficiálně legislativně se může dobarvovat tady touto eh, jako melasu nebo i eh, ten karamel, ale. A přidávat tu cukor no totiž, když tam dám karamel, tak je v tom ještě i cukr. No. Co, je, co je vlastně? Co je karamel? Karamel je no, vlastně upražený, čeklo, napražený že tam, cukr. To mi přidá cukr do toho konečného počtu Pozor, cukru, cukru který můžeme dvo flašky. Co se stane? Umět dělat správný karamel je umění. I jako dítě, hmm. když jsem si chtěl dělat bombony, tak hmm. jsem si nevím, určitě každý z nás si někdy upražil cukr a dělal ano. si nějaké lízátka. Jo? Ale stačí to trošičku přepálit, a je to, hořké. je to hořké. A to se právě stane, že někdo ve snaze vyrobit jako karamel, dobarvit ten rum, ten karamel připálí, dá to do rumu, on je sice krásně tmavý, ale... Eh, je tam cítit hořkost. On, on vlastně tím barvivem ten rum pokazí. A on je to velký problém, jako víte, co jak já říkám s oblibou, určitě znáte, když někdo sbírá pravé hřiby, praváky, tak je ten hořčák, takový ten hořký. Ano, ano, a zkazíte tím celé jídlo. Takže on si jako někdo udělá jako celý sud, udělá celou várku, pak to chce přibarvit a dá tam nevhodný, nevhodný karamel, jo. A bohužel hm, je to hořké. E, a lidé, kteří ty jazyky mají, e, totiž e, jsou lidé, kteří dělí. Rumina, chutná, nechutná, jo. Mm -hmm. Klasický uživatel, v pohodě, jo. Jasné, píro, Ale pak píro. jsou lidé, kteří se prostě opravdu, oni to studují, oni to čichají, oni dělají ty rozbory. Jo, víte, já vždycky jsem navštěvoval u nás na Moravě v jiné sklepy, tak už jsem se těšil, jak začneme pít. Mě vždycky nebavilo, jak se půl hodiny <laughs> <odiné> poslouchal. <laughs> Kopřivy na rozkvetlé louce, vzdálené kožené křeslo, lakované. Jo? Jako já jsem to chtěl ochutnat a ne, ne tady ty. Takže ono jako my sami třeba uvádíme náš tým degustátorů chuťové profily, všechno, co lidé by tam měli najít. Lidé jsou hrozně rádi, když profi degustátoři napíšou na krabici, ano. co tam je a on to pozná. Je to taková naj... malá hra. Ano, je to ale velmi dobram. Já jsem se osobně domníval, protože jsem vedoucí týmu, že to lidi až zas tak nudují, mm. ale studují mm. a baví je to, že ano. opravdu, když tam, když je to třeba rum stařený po koněku a ty lidé tam ten koněk ucítí, mají takovou radost, e? že taky vlastně jsou částečně degustátoři. No, ale já se vrátím k tomu teda nezávislému botlerovi. Nezávislý botler, jak říká správně Luka Gargano, jo, to je takový guru, takový bůh, rumový ve světě. On vlastně neexistuje. Všichni jsme závislí, protože nemáme vlastní palilny, nemáme vlastní destillerie. My nejsme nic jiného než překupníci. My v podstatě někde seženeme v nějakém anglickém, karibském skladu sutrumu, ochutnáme vzorek, když nám to chutná, koupíme celý sud. A vlastně v nějaké naší grafice ho naplníme. Ano. To znamená, že životnost e, takovýchto nezávislých botlerů, jak jsme my a ten náš český nebo československý rumšárk, je závislý pouze na tom, pokud nám někdo bude ochoten ještě nějaké e, sudy prodávat. A, a koupit na druhé. A co se stalo? Dívejte se. Rumová revoluce a rumový boom celosvětový je posledních pět let od roku tak 2017-2018. To je na vlně. Jo? Samozřejmě u nás jako se prodávají klasické dvě značky, Hefron a Republika Boškov, a v každém českém seriálu pořád někdo chodí na rum. To je taková ta podprahová reklama. Mně se hrozně líbí, že prostě právníci mají jednání a jdeme na rum. Neřeknou, jdeme na whisky, jdeme na gin. Jo? Já si myslím, že tyto velké společnosti, které samozřejmě prodají do objemově přes ty makra, hyper, super, největší ty, tak se to tam snaží v podstatě jak kdyby protlačit. Jo? Protože jako já, já za poslední tři roky se furt chodí jenom na rum, jak kdyby nebyl jiný alkohol. Ne? Ano, se Rumař, ale proč by nemohli jít na džin? Ještě jsem nezažil, jdeme na džina, jo? Ale tím pádem, jako lidi, ale to chci říct. Každý rum chutná jinak. A to je, myslím, že ty lidi baví a proto si nemyslím, že ta vlna tak rychle opadne. To znamená, že vlastně oni, můžou, oni si můžou vybrat, jo? A já si myslím, že čím je větší určitého alkoholu, jo, nabídka, chutí, pestrost a tak dále. Ale já řeším dva základní problémy. Já jsem osobně trochu bojovník s cukrem, protože všichni ti prestižní výrobci, jo, tady váš kolega Franky, ten má rád ten Foursquare, tam prostě ten rum, my mh, vždycky píšeme. Nefiltrováno, přírodní, nedoslazováno. Mm -hmm. Já tomu říkáme, to, to je, to jsou ty alchymisté Rudolfa II., to je ten film císařů, pekař, takové to matláme, nah, nah, patláme. Já jim prostě všem říkám alchymisté. Tam se dávají prostě takto. Když někdo cítí v rumu například vanilku, jak se vanilka dostane do toho rumu? Normálně bychom si mysleli, když vyrábím ořechovku, tak tam dávám celé vanilkové lusky. Mm -hmm. Žádná vanilka ani vanilkové lusky se do toho rumu nedávají. Vanilka v rumu poctivě vznikne tak, že když opaluju dřevo… Je to, že z, z osudu. Ano, z zosudu. ale moment, to je největší, tam je třeba například, podle toho, jak opálím sud. Když sud je středně opálený, jo, jenom lehce, pustí mi to ovocné tóny, a to žena miluje to, že když je sud hodně opálený do černa a hluboko, mm. tak vám to pouští kakao, čokoládu a vanilku. Spálením toho ligninu jo, vznikne ta vanilková. Mm. Hla. A toto je vanilka, která poctivě do toho rumu patří, protože je z toho sudu. Jinak máme samozřejmě chemický vanilin. Jeho výroba je 500krát levnější než samozřejmě poctivá vanilka. A to tady ty všechny společnosti prostě do toho dávají. Jo? A my co to děláme poctivě, ale logicky máme tu vyšší cenu. Jo? Nemáme moc rádi tady tyto alchymisty, protože oni nás samozřejmě bijou cenovou cenou. Oni jsou na 20%, ale abych to pochopil, ten RUM je třtinový ale nedělá se na těch menších destilačních zařízení typu podstyl a tak dále. To se prostě valí ve velkých fabrikách, na průmyslových kolonách. Já tomu prostě jednoduše říkám průmyslový líh uh -huh. a řemeslný líh. Jo? Uh -huh. Tak, je když mám sklo ručně broušené, opravdu skláři a všechno, anebo to brousí nějaký laser a, a mašina. Jo? Na druhou stránku, v životě bych tyto i levnější, průmyslové a nekvalitnější destiláty nekritizoval, protože je to cesta k tomu, aby ty lidi postoupili dál. Kdybych to řekl u vinařů. Vinař začne nějakým sladkým vínem a pokud to víno chytne, jde na polosuché a končí třeba rzlinkem rýnským a hledá ty kyseliny. Mm -hmm. Takže dneska můžu napočítat, že po těch pěti letech, když jsme se postupně takzvaně, my používáme takový termín, propili jsme se k těm neslazeným rumům, mm -hmm. jo, tak ta komunita opravdu těch skálních fanoušků je 600-800 lidí československých. A e, já vám povím, kde je problém cukru stačí 12 gramů cukru na liter, už od 5 gramů, a on vám ten cukr a glycerin, který se tam přidává, on vám prostě potlačí všechny negativa toho Jo? Takže oklame ten jazyk. Mm -hmm. jo? On vám tu můžete, prosím vás, nově máme teď legislativu, že můžeme sladit i slivovice. Rakušáci, mm -hmm. ovocné pálenky už po desetiletí. v Rakousku není zákaz sladit ovocné pálenky. Okay. U nás je nepředstavitelné, že byste sladili borovičku nebo my slivovici naši moravskou. Ano, legislativa to povolila, můžeme sypat cukr do slivovice. Jo? To znamená, že. Jakmile tam nasypu, tak to. To bylo uh, možná lepší slivovice. Uh, Pre tak to, ale dal jsem se, to vidím, vtal vtal, vtal jsem se to na ty drahé vidět. ovocné pálenky Rakušáku a Švýcarů, kteří jsou excelentní, to jsou i ovocné pálenky za 100 euro. Do těch prestižních, drahých ovocných pálenek ten cukr nedávají. Dává se to vždycky do těch levnějších verzí. Protože je důležité, aby to bylo pro ty lidi uživatelsky příjemné. Jo? No. A uh, víte... Ono není problém naplnit a udělat nějaký destilát, který jako je rarita, jo, je starý, je vzácný, jo. Některý třeba díky starému sudu smrdí jak za tuhle porožky. Ve své podstatě to jako všichni řeknou, je, to stojí 2000 euro. Každý třeba tu v má, když je otevře, tak on vlastně nikdo to neřekne, ale ono mu to nechutná. Mm. Já mám jako už dítě hrozně rád tu pohádku císařovi nové šaty, když to čtyřleté dítě řekne, ale on je nahý. Jo? A lidem, když dáte nějaký rum, co stojí 2000 euro, tak málo kdo je natolik upřímný, aby řekl pravdu. A proto, pánové, já mám nejraději jo? jednu věc, a ta se jmenuje slepá degustace. To znamená, že když někomu řeknu, toto je rum za 10 euro a toto je rum za 1000 euro, On prostě neřekne z principu, že ten za těch tisíc euro je špatný. Mně je to úplně jedno. Pozvu lajka, pozvu profirumaře, nalijím pět, šest skleníček, oni neví, často to testují na ženě, ona vůbec neví, kolik to stálo co to je za značku. A jenom tak já se do, vlastně zjistím tu pravdu. To znamená, že ona mi řekne chutná, nechutná, chutná, nechutná. A já teprve k těm číslům těch skleníček, Mm -hmm. Takže třeba dneska, když já vám tady přivezl 8 typů rumů, jo, tak je ideální toho člověka na 20-30 minut nechat. jo, A je jedno, že by to byla slivovice, víno, ale rozumíte, slepá. Jo? Mm -hmm. Protože Ani. řeknu vám, že největší problém všech těch rádoby profesionálních degustátorů je slepá degustace. Mm -hmm. Oni si hrají všichni na hrozné odborníky. Jsou to moji kolegové, já je nebudu kritizovat. Ale v okamžiku, kdy jim připravím tuto slepou degustaci, mají problém od sebe rozlišit základní typy rumů. Mm -hmm. Ono není problém mít mistra Google vedle sebe a opisovat z angličtiny a psat českou nebo slovenskou recenzi. Ale ten skutečný profík, proto třeba, uh, já používám ženu těch degustací a výběru, protože když rum je Měsíc, dva, tři v koněku, v koněkovém sudu. Ona tam ten koněk cítí. Já jsem silný kuřák, já jak prostě nemám tak. jo, Víte, co člověk se s tím musí narodit, s tím nosem nebo s tím jazykem? jo, Ale já si pořád myslím, že někdy i, a hlavně ty vyskaři, dělá se s tou zbytečně moc velká věda. Měli bychom se vrátit k té základní podstatě, a to je, že vytvoříme nějaký produkt, jo, který patří do nějakého gastra, jo? a on by těm lidem měl vlastně chutnat. Na druhou stránku by měla být celá škála těch produktů, protože. Konkrétně. Každý má nějakou nenáviděnou potravinu. Já jako dítě jsem pořád musel jíst cukr ze skořicí, jo, siamon. Já prostě mám averzi vůči skořici. Mm -hmm. Takže může být špičkový destilát. A zase nemusí to být rum, ale jakmile já tam mám ty skořicové tóny, mm, tak... jo, on má u mě sorry palec dolů, jo. Ale On za to nemůže. já si myslím, že každý z vás má něco, co nesnáší, třeba koriander. Já nemám na taniny. Tak je víno, když je trpké, když jak bych rozřízal kvostku, to no, například vadí strašně. To je právě problém, proč? Čím je rum dil v sudu, vytáhne z toho dřeva víc mm -hmm. těch taninů a samozřejmě lidi si myslí, čím starší rum, tím dražší. Ano, to sedí, protože máme tu andělskou dál, dál no, no, no. ten Angelshire, to se odpařuje všechno. Jenomže my jsme zjistili, člověče, že ty rumy 8 až 12 let jsou ještě takové svěží, chutné a jak už nám to jde 15, 20 let, my tomu říkáme žvíkání rakve. Normální mm -hmm. žvíkání rakve nebo kostelové lavice. Jo? To je prostě samé dřevo, takže i lidi si koupili 30 leté Appletony, určité tyto věci. Ono je to spíš jako pro ty sběratele, to je spíš taková rita, že to nikdo za těch 30 let nevypil, tak. ale je to samé dřevo. My s tím umíme pracovat. Já když teda se bych i koupil, jako já když kupím eh, sud, který je i starší a je hodně dřevitý a zatuchlý, protože nikdy i to dřevo v tom sudu kdyby byl lehce splesnivý a jsou tam takové ty negativní věci. Ten rum je starý, ten rum je drahý, třeba sud stojí i milion korun, jo, on je 40 tisíc euro, jo. A okay. teď je potřeba, jak ho zachránit? A velký sud? Jo, e, sudy jsou 200 až 300 litrů. Dobre. A bavme okay. se, že to dělí žádná okay. celá sedm, co je... A, rád, jo? a nosíš ho, ješ v Čechách? E, ve Skocku a ve Okay. A vezíš celý ten sud, normálně jako celý ten barel, či to stiahneš do Bodyguard mi zase tkým. Tak to, když si kdokoliv chce dovést rumy z Karibiku, jo? ano, pozor, máme teď tajské věci, ale bavme se, že základ těch rumů a Pirátů je v Karibiku. Takže, my zaplatíme za ten menší kontejner, protože vozíš alkohol, takže je to daňový, musí to být daňový kontejner, jo? jako nevezeš to, jako, jo? takže je to daňový. A je úplně jednostivně máš jeden sud, nebo 20 barelů, ale platíš 5000 dolarů. Takže člověk, když vozíš ty rumy, jo, to tam jsou ty praktické zkušenosti, je potřeba to naplnit. Jo. Počkáš si, si. No, to je ono, jako víc, co v Karibiku musí zaplatit dopředu a mezi náma, jako to je, to chodí do kasína, je určitě lepší biznis. My zaplatíme třeba 200 až 300 s kolegou. 200-300 tisíc euro nebo dolarů zaplatíme třeba do Venezuely, a 8 měsíců čekáme, jestli nám vůbec něco pošlou. <laughs> Výborně. Jako opravdu to vám chci říct, co jsou takové ty vtipné butleské historky, kdybych já a kolega nebyli svým způsobem blázni, jo? Protože prosím vás, pánové, všichni známe země, tady ty karibské, jo? A všichni víme, že tam se žádného práva nedovoláte. Jo? Mm -hmm. Takže e, jako jít se soudit někde třeba do, e, já nevím, Dominikánská republika, tam to ovládá 50 rodin, jo? pokud s nima nejste dohodnutí. Museli bych vrtkali. E, na Jamajce je 85% nezaměstnanost. Mm. Na Jamajce je každý buď zhulený, anebo ožralý. Prosím vás, tak s kým se tam chcete jako bavit? Jo? Jo? To znamená, že si nedovedu prakticky představit, že mm -mm. zaplatíme, jo? to znamená, musíte tam mít člověka, musíte tam mít osobní vazby, ale pozor, většina těch destilérií v těch karibských Jo, patří nadnárodním společnostem. Korporat. nepatří, Nepatří místním. Mm -hmm. I teď naposledy už je třeba venezuelské diplomáty, RUM, který tady je stejně známý jak Zakapa, bylo prodáno nadnárodní, nadnárodní té. Ne, neplnit diktátor. Diktátor je polský. Diktátor. Jo. diktátor je polský od roku 2009. A dikta... A polský diktátor, diktátor, o, o di... o diktátor. O diktátoru uh, nerad mluvím, protože diktátor není o RUMu. Diktátor je o tom designu, ten polský majitel, který to koupil v roce 2009, teď mi vypadlo to polské jméno, je sběratel současného moderního polského umění a on se snaží vymýšlet jak na parfémy, flakony, různé gorily a podobně mm -hmm. a on prodává lahve, jo? Ne ten rum. No. To znamená, že on se snaží, protože to je majitel, on vlastně používá kolumbijský rum, jo? Který je z větší části asi solera, ale používá, ale dává to do těch designových flakonů, jo? Mm -hmm. Někdo mě někdy říkal, že třeba u parfému často stojí parfém stejně jak ten flakon, jo? Ano. Jo, mm -hmm. takže tím pádem toto je, já bych řekl, že jako ať si jdou do parfému. U mě... A reklama stojí 90% viacej jako parfém. Ke, no. Keď uvádzaš parfém, tak celá ta flaštička a ta vodička stojí 10% oproti tím 90% které dáš na bannery, reklamy, všechno toto To, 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 to se to tak Tak ono jako Američané, to je Henry Ford, který řekl, kdybych měl pět posledních dolarů, tři dám na reklamu. Jo. Ale to, je já to je brutal. Já jsem no. právě toto všechno já jsem právě toto všechno eliminoval. Díky tomu, že máme Facebook opravdu zadarmo, vznikly ty různé skupiny 2.18, takže mm. já ve všech těch svých skupinách, podle toho, jakou dělám edici, tak jo, tak vlastně od začátku do, grafika, konzultuj to s nima, jo? Mm. Grafiku konzultuju, protože když jsou drahé edice, ty lidi za to dají třeba teď budu dělat karony opravdu tři rumy, je to problém se to, že zanikli lihovár, bude to stát 2000 euro, ty lidé to budou mít doma v police, budou se na to dívat, jo, a já samozřejmě udělám několik grafických návrhů a já to s těma lidma, jo, protože ze sudu udělám asi 200 lahví, jo, protože sud stojí, jo, opravdu skoro 60-70 tisíc euro a proč to neprobrat? Samozřejmě je to jak politice, jsou různé návrhy, ale, ale ty lidi většinou se shodneme, takže ano, uh -huh. jakože já to tak pustím ze 70% demokraticky a pak už jako za, za Zasáhnu autoritářsky, to nejde, to bychom se zase nikam nedostali. Jo? Víme všichni, jak jsou parlamenty. Vůdce mluví a nic se nevyřeší. Ano. Takže ale ano, ale opravdu já ty Davy poslouchám. Jo, vůle lidu, jo. a Takže do grafiky můžou mluvit. Chuť samozřejmě, to je, to je složitější, ale tam se dělají právě ty UFO edice. A toto, co jsem vám přivezl, tak je rum, který je v Sudovce 61 a současně třeba 47%. A lidi si otevřou obě dvě a porovnají, co jim víc vyhovuje a pak mají na sociálních sítích napsat, co jim vyhovuje. Ano. Tento experiment, který jsem zahájil v decembri minulého roku, skončil tak, že řekli, pro návštěvy jsou lepší ty slabší, jo? Mm -hmm. ale my už odsedíme tu sudovku, jo? ty, co jsou pro pití. Ale... E tam jako důležité důležité říct, že všechny dobré věci vznik alkoholu, prosím vás, jsou arabští lékaři a použili to jako na maceraci rostlin, jo, macerování, vyluhování. No. Takže alkohol nebyl, aby se něco slavilo. Paradoxně dneska arabáši, kteří alkohol mají zakázaný, tak jejich lékaři s tím přišli, jo, nějaké, možná už 6. století před naším letopočtem. A oni vlastně zjistili, protože všechny tinktury a všechno, se přece používá švédské kapky bylinky, no. no. Jägermeister klasika, tak každý tak. zná 30 56 drůbílý ovoce. Takže pokud dělá maceraci a chci to dobré věci dostat z toho dřeva, z té bylinky, jo, z té třtiny, ono se mi to, prosím vás, rozpouští v etanolu, ne ve vodě. Uh -huh. Takže já rozlišuju všechny lidi na dvě kategorie. Kdo pije přes 50% lihu a víc, uh -huh. tak pije líh s vodou. Naopak, vy všichni, co pijete do 50%, jo, tak vám říkám žáby, to je i po vašem žaba uh -huh. žaba, uh -huh. jo, a vy pijete vodu s trochou lihu. Jo. Takže samozřejmě... Uh, uh, asi když někdo pije přesně 50, tak, tak nepatří nikam, ale eh, od 55% mám velký problém ve Vizovicích, což je jeden z největších výrobce, největší výrobce ovocných destilátů na světě. A oni mi tvrdí, že od 55% to vypaluje chuťové pohárky. A chuťový pohárek vám doroste v jazyku mm -hmm. do 7 až do 15 dnů. Jenomže Jakmile tam mám větší procento lihu, a jsem opatrný, protože já tvrdím, to se nepije, to by si měl degustovat, je tam rozpuštěných, víte co, hrozně důležitý, nevím, jestli to používáte, taky ten termín ocas, ta koncovka. Ano, ano. Takže, jakmile mám větší procento lihu, tím pádem ty dobré účinné látky, na jaké bázi jsou parfémy? Na bázi lihu, ano. jo? Nejsou na parfém, já vždycky říkám lidem, u parfému to chápete a u alkoholu to nechápete, všechno dobré se rozpustí v lihu, jo? Ano. A voda to nedokáže udržet. No. Takže, tak, rostoucím procentem lihu, jo. potom, co si dám ten, jakože opravdu si ten degustaci toho malého panáka dvě deci, ten lih se vám vypaří a teďka vám ty rozpuštěné látky zůstanou v podstatě, zůstanou na tom jazyku. Ano. A proto máte ten krásný dlouhý ocas. Často jsou různé budové systémy hodnocení jako destilátu. U rumů se mi líbí tento systém. 30% dáváme vůni. Hrozně důležité už je, uh -huh. každá žena vám jakékoliv jídlo nebo destilát nejdřív ovoní, uh -huh. jo? Jedno jestli je to tam blendmasterka Blend Joyce Pence z že ženě pokud ten dotyčný destilát víno, nevoní nebo jídlo, ona ho ani nechutná. My chlapi jsme větší hrdinové, i když nám to nevoní, my tomu dáme šanci, protože často dochází k těmto rozporům. Je věc, která fantasticky voní a chuťově je slabá, nebo naopak jako vůně nevýrazná, ale velmi zajímavá to. Já to mám velmi často s vínem toto. Konkrétně bílé ovocné, lehké víno. Zvoní mi perfektně, mm. ale kyselina hrozná. Hej, napíš. Voní mi fakt, že super. Že jsem schopný chodit a voní to víno, ale nenapijem se ani raz, lebo vím, už dopredu vím že má bude pálit záha jak hovado a bude kyselinu prostě jak drak. No, a právě proto preferuju ty volty. Eh, volty, jakože myslím, toho líhu, Protože vlastně všechno, když i a teď jsme přivezli z Francie koněkové sudy, různé víny a tak dále. A, ono, když to nechám tu sudovku, opravdu ten cask strange, jak kdyby síla sudu, tak eh, po tom malém panáčku, ale přesně, ale to já říkám, toto je na degustaci. Jo, to je na to, že večer si člověk dali je opravdu menšího panáka a jak kdyby udělá eh, té své vlastní puse radost. Jo? Toto nejsou tyto silnější rumy, nejsou určeny k tomu, aby se sedělo s přáteli a zapilo za pílo pivo. Vypilo se dva litry toho. Proto jsem tento nekonečný problém nakonec vyřešil tak a budu to dělat i do budoucna, že ano, koupíme to v tom Karibiku v té síle sudů, protože nevozíte vodu, že vezete co nejmenší množství, mm -hmm. jo, ale ano. Pro širokou veřejnost a přátelské posezení, ať se to naředí 42, 40, 45%, jo? nehledě na to, že je to logicky levnější, protože máme spotřební daň z ale pro ty lidi uživatelsky, ne, že bych člověk chtěl šetřit. Já to neředím, protože bych jo, chtěl šetřit, ale protože ty lidé jako nechtějí rovnout jak kdyby rychlou smrt. Ale kdo si chce ty skutečné chuťové věmy jako opravdu vychutnat, jo? tak vlastně s tímto nápadem přišel ten Luka Gargano už před 12 lety, Pojďme to zkusit pit jak kdyby v síle sudu. Jo? Pojďme, to, pojďme to ochutnat, ale tomu já říkám, by měla být degustace. Protože kdo to samozřejmě kapičku nezvládne, tak už po pátém padáku sudovky, jo, prostě tak už jako často si nepamatuje. A to je první věc, když máme ten destilát, jako vlastně vy, Představte si, že ho přivezete, oni ho vypálí, konkrétně třeba to belize. jo, Oni ho vypálí na 69 A vy si ho přivezete sem k nám. A můžete ho naředit, jo? aby to mělo statu trumu do 37 mm. A to jsou nekonečné porady v týmu a my nevíme, mm. Vlastně Gargano tomu říká, že když ten rum začnete ředit, jak kdybyste člověku začal odřezávat ruky a nohy. Jo? Každým ředěním směrem dolů jo, přicházíte o jeden út. A já s tím plně souhlasím. Jo? Ale, jako říkám, je to nebezpečné. Jenomže, jako samozřejmě daleko lepší, si o rumu povídat, kdybyste vám to teď nalila, vy, vy, vy ochutnali 47, 61. Jo? A teďka zjistíte, že ta 47. Jo? Vlastně ve srovnání s tou 60 nemá žádný ocas. Jo? Mm -hmm. A opravdu si ty lidé připadají prostě ošizení. Protože najednou, jak ten líh se rozplyne, tak tam zůstane ty látky prostě, co, co zůstalo v tom. Jinak... Tak můžeme, můžeme si dát. Já jsem přesně že pojďme na to. Já bych vám tady vlastně chtěl představit, akorát teď jak s tím mikrofonem, První od základní otázka, která se řeší, tak jak má být ten alkohol silný. Proto jsme v naší jedné z posledních edicí, udělali alkohol v procentech 61% mm -hmm. jo, a 47%. A vlastně lidi mají to posoudit, ochutnat. Vždycky je základní věc je jedna. Vždycky se začíná pít tím slabším a přechází se k tomu silnějšímu. Ne nikdy naopak. Jakmile začnete silnějším alkoholem, tak vám ten slabý připadá jak čaj. Jo? Mm -hmm. To když si potom zkusíte. A současně taky platí, že pokud se pijou sladké a neslazené rumy dokupy, tak by se mělo začít neslazeným a končit sladkým, jo? Naopak je to zase, zase to. Takže úplně nejlepší asi jako je je, je to ochutnat, jo? Jo? takže si to jako nalíte. To tvoje a... značka, hej, to dám škárek, ano, tak to ano, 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 je naše značka a vzniklo to vlastně tak, že češi neměli jak kdyby takto. Ano, české firmy plní samozřejmě rumy, jo, jako že jsou ty botleři, ale takové ty značky, to je přesně ta, ty fabriky Boškov a no to je Rozděl, Nefron, to je, jo, ale to, jsou, to je značka. To... Zanesem Frankovi. Zaněs Frankovi, přesně. Toto je vlastně takto. Zajímavá je jedna... To nahráváte teď nebo ne? Zajímavá je, zajímavá je jedna věc, protože vy koupíte rum a ten lihovar vám povolí uvádět název destilerky. Mm -hmm. Ale je to o 30% dražší. Proč? Protože oni mají strach, že když ti prodají svůj produkt, toto konkrétně, co držíte v ruce, je... Nejstarší uh, lihovar uh, z Venezuely, jmenuje se Santa Teresa to a se byla, založen... vůbec. byla založena 1793. Teraz mám Ale oni nám zakázali uvést název na lahev, protože mají obavy, že když to přivezeš do Evropy a začal bys s tím zexperimentovat, experimentovat, uh -huh. tak bys vlastně poškodil jejich značku. Rozumím. Takže z toho důvodu, když ty to koupíš jako no-name room, můžeš uvést pouze jenom destilerie, sofa, obecný název nebo Venezuela, tak tím pádem, protože ve Venezuele jsou další čtyři destilerie, dostaneš 30% slevu, ale nikdo neví, která konkrétní destilerie tam je. Jak bych to řekl, Moravská, Slivovice, nebo vlastně slovenské, Tokajské, jo? Ale jako které konkrétní to je, to už není. Takže tím pádem, ale je to e, jinak, samozřejmě pokud my můžeme uvést, a to ten náš Rumšark dělá, konkrétní destilérii, tak máme velmi složité smlouvy, kde se zavazujeme, že ne, nebudeme s tím nějak pracovat. Rozumíte mi? Protože ano. to by poškodilo ty, jo, ty historické destilerie, když někdo koupí jejich produkt udělá to chemické patláme matláme. Ano. A teď najednou, jo, a teď najednou vlastně lidé se budou v Evropě divit, proč, jo, určitá třeba prestižní karibská značka, jo, chutná nějak prapodivně, jo. Zatímco, když koupíte, jak kdyby rum bez jména, jo, tak ano, dostanete výraznou, jak kdyby finanční slevu, ale můžete s tím experimentovat, jo. To znamená, můžete to různě blendovat, ředit věci a tak ale. dále. Jo? No ale, ale já jsem viděl i aj... Minimálně Karony jsem viděl vo všetkých možných káskoch a všetky, všetkom možnom v Evropě. E, tak to je, protože u Karony Karony prodal, rozprodal zásoby anglickému Bristolu a Lukovi Garganovi v roce 2008 a to je zaniklý podnik. Karony neexistuje. Takže není žalobce, není souce. Nikdo nechrání práva Karony. Akorát Luka Gargano si nechal zaregistrovat značku Karony. Ale rozumíš, Karony skončilo oficiálně zkrachovalo v roce 2001. Přišel státní likvidátor, sedm let to držel ve skladu a pak uh -huh. to rozprodal dvěma subjektům. Takže vlastně půlku skladu koupil společnost Velier Luca Gargano a nechal to dostařit v Guajáně, s tým, to převezl do Guajány. A druhou polovinu státního skladu koupila anglická společnost Bristol a o té mám i já ty sudy. A tak ty budou ale asi trošku za vodou, když mají všetky rům z neexistující destilérky, e, to musí být dobré e, Když jsem Já, protože samozřejmě asi jsem taky ten největší, jako udávám ty trendy v tom investičním rumu, e, lidé si totiž mysleli, jo, i můj kolega, že když zanikne destilérie, mm -hmm tak ten rum vlastně nebude mít hodnotu. Ale opak je pravda, no, pr protože, pánové, rarita, rarita je to, co už nikdy nebude. No, a ne destilérka, která každý rok jo, chrlí další 10 000 hektolitrů. Takže řeknu to tak. Karony, zanikla destilérie z Trinidadu, jinak Karony je, prosím vás, řeka, která protéká Trinidadem. Podle toho se jmenuje ta destilérie. Uh -huh. A současně jsou to italské sekačky, jo? takže lidi si to pletou. Jo? Máme to vlastně nejdražší rum, protože já ten rum naplním, prodávám ho za 15 000 českých a na černém trhu obratem se prodává za 50 jo. Uh -huh. jo? Ale e, sám z toho nemám radost, protože jakmile některá láhev se stane investiční, lidi už to nikdy neotevřou, protože v tom vidí ne Bitcoin, ale rumcoin. To je mm -hmm. termín, který jsem vymyslel já a já nechci rumcoiny. Já vždycky s oblibou říkám, jak kdyby e, arabský šejk sbíral pany. Jo? Udělá si harem, bude tam mít 500 panen a jako ve 40 je propustí. A zamru, chodince. Jo? To znamená, že aspoň se teda u dražších lahví dělá to, že se část produkce, i já to tak mám v klubech, musí otevřít a musí ochutnat. Protože vlastně... E, a kdo tě lidi, aby se to stalo? E, vyhodím ho z klubu. Já se s tím prostě neseru. Oh, nepiješ rum, choď pryč. A musí ti poslat fotku, jak to no, je. Jak je, je, <laughs> celá... jak... Dívej. Jako funguje dokazovaný... dívej se. <laughs> Já ti to řeknu jinak. Tak, jako v tom klubu jsou ředitelé, jsou tam lidi z ministerstva Noho, financí, jsou tam, jsou tam soudci a není jim příjemné, že někdo, jako já konkrétně, terorizuje, hmm. Ale hol to jinak nejde. To je prostě privátní <laughs> klub, jo, a chceš, nechceš, jo. Okay. Tvoj klub, tvoje pravidla. Jo? Ano, taky nejsem u 30% české rumové i slovenské populace oblíbený, protože mě mají za teroristu. Ale jestli budeme ty rumy dávat jenom do poliček, jo? Jak mm. tedyž arabský šejk ty pany, no mm -hmm. tak jako... Jo, Škoda panin. <laughs> jo, já říkám, to je, to je prostě špatně, ale ano, čím je lhev dražší, tak se udělají prostě to v, i v klubu můžeš, udělají se vzorky, lahvičky, vznikly e, takzvané gengy po celé republice. U vás jsem založil slovenský geng, nazval jsem ho Jánošík. Janošík, jo? Mm -hmm. jsou tam bohatí podnikatele, dokonce je tam jeden slovenský exekutor, jo? a ty mají váš slovenský geng, takže tu drahou lahev oni si veznou. Jo? To je i podle zákona o lihu pořádku, prostě kamarádi si můžou otevřít lahev, jo? to není mm. jako jako že prodej alkoholu líhu na černo a, a porovnávají a, baví ano. se. Jo, protože často třeba tato lahev, dobrý, ta je pro široké vrstvy, já jsem to nazval tekutý svetr, byli lidi, když zdražili plyn, tak já jsem slevnil rumy, jo? Hm. Takže normálně toto je prostě tekutý a díky tomu pr prostě Čehůni přežili Vánoce, jo? Co to stojí? Jo, 50 euro. To není vla. A to dobrý To máš. A to je ta UFO edice, hej, lebo toto to je pekné, nevím, či, te, či te krabice, to je, ocean, je krabice vidno. To je oceán. A, a, to jsou vlastně tenistý rum, Tady dívej se, když to máš mm -hmm. bílém skle, jo, toto jinak každá lahev se nějak jmenuje, jo. Tato lahev se jmenuje Oslo, jo, tato, mm -hmm. ta se jmenuje Douglas, jo, protože když Já člověk mě. začne být bottlerem, tak se musí stát grafikem, jo, výrobcem krabic, sklářem. Výrobcem u závěru úplně vším. Jo? To znamená, že já jsem se musel v průběhu tří let, co je Rumšark e, na světě, vlastně naučit tolik oborů, se kterým no. jsem vůbec nepřišel do styku. Já například tyto modré krabice jsou tištěné na metalickém papíře, takzvaným UV tiskem, jak když ti dělají bílé plomby. Ano. Já jsem do této doby nevěděl, že je nějaký UV tisk na metalický je, papír. Je tam velmi pěkné jo? holo. Jo? A tak dále. To znamená, že ano, ale uh, já vlastně poslední dobou, uh, a víte co, jak byl COVID věci, tak je problém. Je problém dneska sehnat sklo, jo? je dneska problém sehnat kvalitní papír. Papír, no jo? jak jsem tlačil knížku, to byl největší problém, že? Není papír. Divěte se, já dělám edice třeba tyto modré, dva sudy, tak je to třeba 600 lahví. Tak si udělat tyto hezké modré krabice. Jo? Mm -hmm. Zavolám do tiskáren v loděnicích a oni řeknou: My tu máme dneska zakázku Johnny Volkra za 100 milionů korun. Uhum. Tak mám počkat, jo? Uhum. A myslíte si, že někdo zajímá mých 600 krabic? To je, jo? Jo? To je jako mi Ale už za košek počkám. <laughs> počkám <laughs> <jo>? <laughs> ale <laughs> na, na, druhou stranu, na druhou stranu, takže vždycky, proto třeba často ti to nezávislí botleři mají kapku vyšší ceny, protože vlastně se to nedělá masově. Jo? Já to řeknu jinak. Když mě, e, vy ten rum musíte přivést do daňového skladu, Jo. Buď si ho nechám přivést do Skocka, a plní mi to ve Skocku, budu upřímný. Marketingově líp vypadá na láhvi, když je napsáno Botlet Scotland, Scotland. Jo, uh -huh. jak Vizovice jelínek. Jo. Bohužel, jo, ale jako když jdu do důsledku. Tak konkrétně Jelínek, což je můj partner na tyto rozsáhlejší edice, má ty nejmodernější plnící linky. A pritom legendárna. Jako jo. Je to legendárna ale... palenka. Legenda. Ano, ale, je... ale, ale, ale lidi prostě si pořád myslí, rozumíte, ten rum je z Karibiku. Mm -hmm. Takže úplně jedno, je úplně jedno, jestli ho naplní nějaký skotský int, nebo to tam stejně dělá nějaký prostě právě pravděpodobně poliak, ale ty lidi, prostě tak, ale rozumíte, diktátor. ale prostě Skocko vypadá samozřejmě daleko lépe na té lahvi, jo? jakože no. protože je skotská whisky a podobně, jo? To jsou spíš takové drobné niance, které mě sem tam trápí, že vlastně jo, ale lidé si, lidé si vlastně zvykli a jak říkám, já jsem, já když dělám jako větší edice, tak nakupím rum v Karibiku, když se to bere jakože ve velké množství, třeba 10 000 litrů. Mm -hmm. A to ještě odpovím na tu tvoji otázku předtím. Eh, můžeš vést celý sud, ale když ti praskne, tak je obrovská škoda. Takže my, botleři a všichni dovozci do Evropy, o tom neradě mluvíme, ale funguje to takto. Koupíš tam ten rum v sudech, na cestu to přeliješ do plastových IBC barelů, těch tisícilitrových. litrových, Nepotkáte? Mm -hmm. Ano, tak A se to i na dešťovou vodu. Ano. Ano, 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 na no. Ale on je potravinářský, on je trošku. On je, on je bezpečný. Potravinář. Tak, mm -hmm. přivezeš to do Evropy, když ti mlátí kontejnerem vším, a tak dále. Uh. V Evropě to zase zpátky přelíš do těch sudů. Do těch jistých samozřejmě. Ano, do těch jistých. Jo. A, potom, k a potom to botluješ. Jenomže máš problém. A potom si potřebaš botlit celou e, To, co je nejcennější věc na tom sudě, jo, tak je název, který tam my uvádíme, a to je single cask, no. jeden sud. Mm -hmm. Jenomže ty vlastně vezneš pět sudů, 200 litrových, naliješ je do tisíclitrového IBCčka mm -hmm. a pak to vrátíš zpátky. Aby jsi tam zase mohl napsat ten single cask, tak podle legislativy to rok znovu musí ležet v tom sudu. To je rozumné. Ale my, to je, to když je, to se podíváte to je na naše rumy, a chceme plnit hned, protože fanoušci to očekávají, Manu. tak tam, prosím vás, uvádíme single blended. To znamená, že jsou to smíchané sudy. Proto je mhm. terminologie. Takže ty víš, že ano, že ty sudy byly slité. Jo? Mhm. A právě, že to, proč my i máme jako vyšší cenu, myslím si, že máme velký úspěch a fanoušky, je ta naše transparentnost. My v ničem prostě nelžeme. No jo? Je. Tak, jak to je, jak vám to i dneska říkám, že ano. Jo? Prosím vás, pár lidí opravdu ty sudy vozí v tom dřevě. Obdivuje, Protože riskují. Dovedete si představit. Ten sud se vozí raději na stojáka než na ležáka. Protože ano. když to bouchne, ano. tak tam jde o to, že nejde o to, že pojišťovna vám zaplatí tu škodu, ale ten, ten rum. nebo ten když to bude karuny, nám. Jako už není žádné no. karuny, O to, to jde. Jo? To znamená, že vlastně z toho důvodu nejde o to, že, jo, že aby, se to, aby se to vlastně nezničilo. Takže tím chci říct, že navíc jsou i společnosti a je to zase marketing, oni veznou plachetnici nalí rum do těch sudů, umístí to v podpalubí a ta plachetnice jede vlastně z Karibiku do Evropy, mm -hmm. protože m, přišlo se na to, jo, to je důležitá věc historie. E, proč se vlastně začaly rumy, ta třtinovice, dávat do sudů? Jednak samozřejmě se to v něčem muselo přepravovat, nebyly v té době plastové barely a podobně, mm -hmm. ale Angličané si jeli pro zásoby rumu e, do Karibiku. Samozřejmě ty e, námořníci to e, popíjeli. Tam nakoupili čerstvý rum, a často ta plavba trvala jos, ano. až tři měsíce. A oni přišli, že čím více blížili Anglii a déle byli na moři, ten rum líp a líp chutnal. No, protože začal to je biochobická reakce, ano. pracovat s tím dřevem. Ano. Takže vlastně najednou, a současně se to i houpalo. Ono to bylo. To jsem pomorství, vždycká... so, so, so je to něco s vlhkostí, s salinitou té vlhkosti? Je to takto. Zase, společnosti, které už neví, kudy kam, nebudu je jmenovat, tak třeba toto dělají a tvrdí, a pak si jako na ten rum příhodí 300%. Je to marketing, uh -huh. jo? jo? Je to hrozný marketing, myslím si, že protože skutečně je to všechno prostě jak kdyby, jakože fyzikální chemie, jo? částečně biofyzika, všechno to staření, vlhkost. Podle vlhkosti se různě odpařuje lích a jinak voda a tak dále. Na no to a. jsou grafy, studie, jo. Uh -huh. jako, Obyčejný výzkař vám ukáže šest encyklopedií tlustých a prostě to je všechno, je to prostě víceméně věda. Já se snažím tady tě, těma to věcma ani lidi netrápit, nezatěžovat, protože e, důležité je říkat o tom rumu pravdu, jo? když je vyšší cena, tak jako zdůvodnit, proč je ta vyšší cena, ne že to má hezkou krabici, jak Don Papá, jo? jo? aby vlastně tuba stála více jak ten rum, jo? protože v Don, Don, Papa, Papá, který se prodává třeba za 100 euro, tak rum průmyslový z Filipín stojí 10 euro, a ta tuba, kterou vytvořila jedna z nejlepších marketingových společností, která udělala Babiše i Trumpa, jo, tak ta tuba stojí 80. Uhum. A když se nad tím zamyslíte, tak co prodáváme? Prodáváme rum nebo uhum. prodáváme tubu, jo, ale jsou sbíratele těch tub. To je to. Prosím vás, já jim říkám sekta, jo, od on papa mluvit můžu, protože dlouho jako jsem známý kritik, ty lidé sbírají to umění na těch tubách a je ten obsah, jo. Jak kdyby někdo sbíral krásné ženy, bylo jim úplně jedno, co mají v hlavě. I to, ale dá se to, dá se to pochopit. Jo? Jo? Ano, Jo? Ne A rů, růža, to teraz chodí akorát <laughs> u nás. Je to máme být. takého předsedu parlamentu. Nevím, či ano, <laughs> nevím, výrazený, no. nevím, či ženy, no. Už jich má, jedenáct. Jako velmi známý u vás Boris Kolar, ale <laughs> má jedenáct žen. Děti. A Děti. Dvanáct možná už teraz. No. A Každé, s jinou. každé z inou. Každé s jednou. Ani jedna není taká. Je to taky sběratel, z... přesně. Že... Členka v menzi. Já bych řekl, že <laughs> trošku, i co teďka mám ty slovenské dělníky, řekl bych, že Slováci kapku víc sledují tu českou politiku, mm. protože my jsme měli primátorku Prahy Slovenku, Babiš byl premiér. Já si nedovedu představit, že by kdokoliv od nás jo, byl třeba jakože premiér. Aj celko český celko český byl premiér? Slovaci jsou víc na politiku. V víc jsou taky kludnější, taky co se politiky, u nás se to... Mám radost z toho, když teďka společně Čaputová a Pavel jeli tím vlakem na, na tu Ukrajinu. Krásný pár. Tak krásný, pár. Ano, to krásný pár. jsem... já, jsem se, já jsem se smál, říkám, i kdyby ta přeskočila jiskra čertové, Náš prezident, je krásný dozor, krásný jo? Náš Oni by měli krásné a moudré děti. Jo? Jo. To by byl super prezident, Ale prezident. O, opravdu, že ona, já nevím, ona myslím tak nějak, jak já, kolem padesátky, nebo kolik ona má ta Zuzana Čaputová, teď Pa, Pavel samozřejmě 60, tak jako... Ale kanec. Jo, cále, cále vyzera, to... že... Pavel <laughs> a kreš Stále vyzerá, že ještě plemenný. Že jo, vyzera, takže, no. takže to... to... Dobre, to... vyzkoušet Takže, to ten já už no, jsem to vypil. a, teď, a teď samozřejmě důležité je, ale vždycky začít tím slabším, trošku šit, jak kdyby takto. Jakýkoliv líh, i 30% když dáte třeba takto. Nejlepší je degustovat po ránu. Je dokázané, že po ránu máme nejlepší chuťové buňky, odpočaté a tak dále. Jen, aj, že... Představte si, pánové, kdo, ale a zač... nejmenší schopnost metabolizace alkoholu. Ne, ve dvě v noci. Přesně, ve dvě v noci. Vypín... Ve dvě v noci ti vypíná pečeň. To je dokázané. No, někdo nám hovoril, že když chceš ušetřit, ne. takže ráno začni pít, nebo ku, ku večeru si máš takzvané biologický... si silnější a silnější. Mm -hmm. Biologické hodiny přesně mezi druhou a třetí hodinou raní ti vypne pečeň. Jo? Tak to by vysvětlovalo včera jinak. To znamená... Já vysvětlovalo, jak jsem se zobudil před Bratislavou v dodávku. Ale jako stejně, když člověk klopí už celý večer, tak to, ten alkohol je až 72 hodin v těle, jo, protože to... Jo. No, ale říkám... Toto je rum, který je takový, prosím vás, neutrální, pohodový a protože když se popíš přáteli, tak by se nemělo, tak tato, tato, Santa Teresa není ničím extrémní. Nejsou tam žádné, nejsou tam kogenery, jsou látky, které jsou i v těch rumech, jo? ale není tam moc esteru, není to moc převodněné. Buď člověk má někdy chuť si vzít složitější destilát a přemýšlet <coughs> na ním, když se sám a hledat tam nějakou hloubku, jo, anebo je rum, který by měl být prostě jako takový jako já mu říkám, odpočinkový. A k tomu si může člověk zapálit ten doutník. Hodně lidí třeba k rumu si zapaluje ty doutníky, když jsou nekuřáci. Jo? A e, důležité je, co má moji prioritu. Ten doutník, anebo ten rum. Já s oblibou říkám, když mám houbovou polévku, nedám do ní česnek, jo? Tak co mm -hmm. mám? Co, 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 teda? Mám česnečku nebo houbovku? Takže buď jsem vášně vykuřák doutníků a pak si dám nějaký takový neutrálnější rum. On ten rum není externí, a tento rum konkrétně je z roku 2009. My jsme ho přivezli minulý rok, takže on skutečně ležel v Venezuele v tropech 12 let, jo? Takže větší odpaření, 8% minimálně andělská daň, jo? A jinak samozřejmě u nás se to prodává, ale prodává, dělají i soledu. To znamená, že ta Santa Teresa Solera tak jak zakapá, ale toto není Solera, To je mm -hmm. vlastně jedna z mála Santa Teres přivezených, jo, přivezených a není to Solera. Tak toto to bylo vlastně v tom sudu. Ale jak vám říkám, bylo to slité v tom barelu. Jo? Ano, ale jsou to rovnaké rumy. Ale jeden je narěděn. ale on v tom sudě zrál, e, protože takto, oni to třeba vypálili na 65, odpařoval mm -hmm. se i lích, takže po těch deseti letech to kleslo na těch 61%. Mm -hmm. A těch 61%, tak to leželo v tom karibiku. Ale 90% lidí to právě ředí a vidím tady na Kolegovi, že když pije 47, tak je to na něho silné. Jo? A to, mhm. to, Jo. To znamená, že... Velmi jako voněl krásně, no, ale... ale už jsem přesně zvoně vedel, že... Bude mocný, Alkoholový, hej, že jo, ale... moc silný. No, ale... a, a teď si věm, že to má 47. A, a... Nemá smysl ani vůbec, aby ty se spouštěl do 60, protože ti to zabije za to no? A to maj slabý? Kapko může, já toto My jsem slabý. My u všech rumů uvádíme, děláme ty pavučiny, ty grafy. To je velmi a děláme to česky, aby lidi věděli, co tam mají najít. Mm -hmm. a, jo, a já jsem právě vysvětloval, že je tam v tom silnějším je cítí čokoláda, a jakmile tam do toho pouštím vodu, tak se z čokolády stane kaka, sta kakao slabé. Jo, to je to, to, je to ředění. A že si pravil, že tyto silnější mají výraznější konec, že když to tam ředíme, ano, to, je to ano, Protože, to protože ta voda vlastně. Lidi se často ptají, proč se jim, dejme tomu, nějaký destilát, zakalí. Tak to je zase, v fyzikální chemie, je to docela jednoduché. Víte sami, že když chcete doma něco vyčistit, tak to čistíte benzínem nebo lihem. No protože ten líh to umí rozpustit. Takže ty látky se odborně jmenují kogenery jo, a e, jsou rozpuštěné v lihu. Vy když necháte flašu chvilku otevřenou, tak líh logicky se rychleji odpařuje, klesne procento toho lihu, tím pádem ty látky se nemají v čem rozpustit a vysráží se v té vodě. Mm -hmm. A to je to, proč někdo má ráno zakalenou skleničku mm -hmm. nebo má zakalenou tu lahev. Konkrétně, když tam nasypu cukr. Když nasypete určité množství cukru do lihu a do vody, tak v tom lihu se rozpustí větší množství toho cukru, logicky. Ano, no. proto je, Proto je lihové čistidlo, není vodní čistidlo, jo? Takže tím pádem chci vysvětlit, že to často se stane, že někdo nechá otevřenou lahev, ráno přijde zakalená a toto. To se děje u slivovice. Já proto plním rumy. <laughs> Otázka. A proč je tady 47%? Jo? Po staletí zkušeností se přišlo na to, že když ten rum zmrzne, vemte si, že máme zimu, venku máme minus 20. Mm. Jo? Mm. Jak se ta kapalina ochladí, zase je to fyzika, tak u 46% a dole se začnou v těch destilátech objevovat určité zakaleniny. Mm -hmm. Ale 47 je dostatečná voltáž, aby se to nikdy nezakalilo. Ale okay. fyzikálně. Fyzikálně. Mm -hmm. Takže teď, když tu flašku vezmeme a dáme do ledničky, kde bude minus 20, tak vám ten destilát zůstane čirý. Mm -hmm. To znamená, že lidi to často měli třeba u klasických ovocných pálenek, jo, kde jsou taky jako tyku to jsou látky z těch pecek a podobně. A vy, když to hodně ochladíte tak vlastně díky tomu se to vlastně srazí, mm. jo? A najednou, že lidi prostě mají pak z toho strach, co, jo, víte, často se uvádí zákal, není na škodu. U sladkých rumů to ano, ano. bývá velmi často, dělává to zakapa, že dole je vysrážený cukr. Takže lidi se pak dívají, že tam něco plavek, jo, jakože tak se leknou, ale mm. ve své podstatě většinou je to cukr, jo? Správně by si ty rumy, tyto dva, ty dvě voltáže, měl nalít vedle sebe, měl bys mít třeba klid a teďka si k tomu jak kdyby čichat věci jo? a soustředit se. Jo? protože já mám třeba v těch klubech a podobně hodně takových, bych řekl, i jak kdyby anonimních alkoholiků. To jsou chlapi, kteří nemají rodinu, nemají nikoho, mají jenom sebe a ty rumy. Jo? Takže oni jsou úplně nadšení, jo? takže on si sedne a on, on si opravdu sedne k těm pohárikům, jo? Má čas, celý večer, má má Nikdo neotravuje. Nik, ano, přesně tak, žádné, žádné děti, žádné svokry a všechno. Jo? A úplně na pohodu, jo. A takové mám nejradši, protože oni jsou sice kapku tiší blázni, ale zase jo, oni tomu opravdu věnují celý večer, jo. jo? A jsou schopní mi privátně napsat jo, svoje postřehy, jo. Na druhou stranu, skutečně bylo vyzkoušeno v praxi, že jakmile někdo vzal ty sudovky, to se bavíme o těch silných rumech, na rodinnou oslavu, mm tak pak byly velké reklamace, protože první odpadly jako tchíně manželky věci. To je jak prostě, oslava není o tom, že do dvou hodin je půlka oslavenců mrtvých nebo někde s prominutím jako blinká na záchodě, jo? jo. Takže, a jak jsem vám ještě říkal, navíc opravdu hospody potřebují, jo aby se prodalo co nejvíc panáků. Takže potřebují, aby byli ano, co nejslabší, ano. Jo? Mhm. Jo? A proto jako Evropa i o tom mluví, možná už to v Německu je uzákonněné, že se nemají pít ty energy drinky a třeba vodka dohromady, protože ono jako daleko víc vydrží, jo? Ale pro lidský organismus to není dobré, jako kopat vodky, kopat vodku jako ze se Sentexem do nekonečna, jo? Jo? Takže jako to je, ale jako já říkám, jako každý by samozřejmě je plnoletý, alkohol by měl znát, a měl vědět, co to s ním dělá. Jo? Jo. Já to řeknu ještě tak, co je investiční rům. Investiční rům je takový, který nejde koupit v obchodě, a nejlepe, který nejde sehnat, jo? Mm -hmm. A nebo sbírka. Nevím, kde vy tady koup, my chodíme nakupovat, třeba u nás máme makro, já nevím, vy máte makro nebo kde vy chod, takové chodíte nakupovat. No. Metro máte nebo to, jaké to, máte, to, proto, máte makro Máme makro jo, máme. Já chodím, jo. Ale to jsou takto. určitě máte nějaké hyper, super, kde nakupují ty restaurace, jo? Takové ty mm, tady a no. okay. tak, ano. Prosím vás, pokud přijdu do toho našeho makra, kde se prodávají běžné lahve, třeba do, té tisícovky, jo? utratím tam klidně 2-3 tisíce euro, dovezu to domů, to není sbírka rumu. To je, mm. prosím vás, převezený e-shop. Jestli chci něco sbírat, je jedno, jestli auta, mince, jo? měli by to být něco, co je podstatě jako, co je radita, co nemá ten mm. druhý. Jo? smyslem, a teď se nebavím vůbec o investorech, ale smyslem sběratele, jo, ano. obecně něčeho je, že já si tě pozvu domů a chci ti něco ukázat, ale ukázat něco, co není tak běžné. Ano. A přece, když si lidé budou ukazovat, obyčejně, jak si ukazovat bílé Oktávie nebo Škodovky, no, těch je 300 tisíc na Slovensku, příklad, jo, jako ukážeme si nějakého veterána věci a tak dále. Takže sběratel. Pak je samozřejmě ještě jedna věc, zase to je moje žena. Lidé prostě vůbec se nezajímá, jak ten rum chutná, nezajímá je, jestli je nebo není investiční, ale jim se prostě líbí ta lahev. Jo. Jo? Mm -hmm. V tom případě odpadá moje práce s boxema, protože ty lidé si vystavují ty lahve. Jo? Mm -hmm. Některá lahev má tvar, jak žena. Důležité je, že když máme destilát v bílé lahvi, tak my vidíme, na první dobrou, jakou má barvu. Pánové, toto je přírodní barva, toto není dobarvované. Uh -huh. jo? Není dobarvované, jako není to úplně taková ta žlutá močová, ale kapku tmavší by třeba mohla být. Jo? Ale jakmile mám bílou lahev, tak to poškozuje UV světlo. Ano. Uh -huh. Všichni se mě ptají, jestli se víno, totiž prosím vás, víno žije a pak se zlomí a umře. Jo? Ano. Takže mám několik přátel, co na nafinancovali miliony do vína, a přes noc se jim zkazil archiv. Jo? Mm -hmm. A není to ani na, nějaké, ani na nějaký svařák. Zatímco u rumu, výzky, obecně destiláty, jo, trpí pouze na jednu, mají jednu z achilovou patu, slabou stránku, mm. UV světlo. To znamená, že jakmile máte ten destilát v čirém skle, patří do krabice. Mm -hmm. 90% lidí vezme ty lahve i s drahým destilátem, dá si je do poličky a napere na to ty bodovky. Jo? Mm. To znamená, že jestli... Letky v dnešní e, době už já, já, Ano, ale obecně platí. Každý, kdo má doma drahé parfémy, tak ví, že parfém je buď v tmavém flakonu, nebo musí zpátky do krabičky. Všechny ty látky, protože pozor, v rumu mám dvě věci. Látky, které cítím tím nosem, to je podobné k parfémech, protože konkrétně destilerie Hemden se používá na výrobu parfému. Hemden, který se neprodá jako napití, tak se používá, je to důležitá složka parfému. Jo? A, a, takže já ty těkavé látky, jo, ty estery a silice, tak to prostě zabíjí to denní světlo věci. Takže opravdu rumu škodí pouze jedna jediná věc. Ale jestli ho budete skladovat při plus 40 nebo minus 20, tak tomu neublížíte. Mm -hmm. Všimněte si, že já konkrétně jsem začal používat pro tuto skláně edici skleněné. Jmenuje se to Vinulok, dělá to společnost Preciosa v Liberci. Původně jsem si myslel hrdě, že je to český patent, protože jsem chtěl používat české sklo, české uzávěry, mm -hmm. jenom Karibský rum a co jde, jo? Dokonce moje první grafika byla tištěna v Banské bystrici na Slovensku, takže jako Československo, by se, dejme tomu, kromě rumu, aby se utratili peníze u nás, jo? ale e, vinolok je původně německý patent pro německé vinaře. Jo, který odkoupili právě do Liberce. Uh -huh. Ale ve své podstatě ten skleněný uzávěr je vlastně nezničitelný. Lidé samozřejmě to neumí otvírat, ten grif je v tom, že tím palcem musí takto zatlačit, Aj. jo, uh -huh. ale uh, tento plast je kvalitní a toto to, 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 to je samozřejmě nezničitelné uh, do tady té edice, protože pozor, zase, to musí být speciální sklo a speciální uzávěr, aby to pasovalo, jo. Uh, Jinak se používají od roku 2000, ukáž, mi to, flašku. flašku. Od roku 2019 používali se vždycky korky. Jenomže uh -huh. korky vyschnou, zvlášť u těch destylátů má 60 ano. zůstane vám to roce rozpadne, takže se používá guma. Jo? Je to vyloženě pokud je lahev, pokud se lahev zakapa do teď korky. Když má lahev korek, tak není určena k tomu, aby se sbírala nebo se do ní investovalo. Prostě se má vzít, otevřít a vypít. vypít. Jo? Když se vrátím k těm džinům, já jsem teďka dostal třeba ještě malinovici a jahodovici. Jo? Malinovice konkrétně se dělá tak, že slovenští brigádníci to sbírají v Tatrách a tu na malin stojí u nás v Česku 170 tisíc, mm -hmm. takže na eura kolik? 60-70 tisíc, takže když mm -hmm. je poctivá malinovice, jo? tak stojí 200 eur. Ano, no, no, no protože jahody nazbíráte, jo? Meruňky všechno, ale dovedete si představit nazbí, maliny, nazbírat jo? dvě bečky malin, jo? jako těch malých lesních. No ale... To jste čučorětky. Takže... Co, já Výborná jsem... jinak. Jo, ale... Co, ale pozor. ne, ne, ne. Poláci a jedeš česa, ah, česačka. Ale jde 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 to Je, já vím, ale... Ale jako... v tom národnom parku. no ale poslouchejte. Tak jsem se teďka ptal zhodu okolností jako Vělínkovi, že co mají tu tradici, jestli si můžu tu malinovici, jsem dostal, opravdu poctivou, archivovat. A to platí mm. i pro džiny. Mm. Malinovice, Jahodovice, obecně destiláty, tady ty ovocné, které nemají pecku, protože ta Slivovice žije z té pecky. Mm. Proto si můžeme Slivovici archivovat 10, 20, 30 let. Aha. U nás je tradice, že já, když jsem měl svatbu, pokaždé, tak, tak je, ano, tak otec vždycky mm. na svatbě vytáhl. A teď já jsem prostě máme novou vnučku a já jsem ji zaarchivoval Malinovici a Jahodovici. Mm. Životnost Malinovice, Jahodovice a džinu rok, dva. Ty látky okay. se rozpadnou a vy budete mít jenom jemný lích bez ničeho. Hmm. A to je hrozně důležité. Okay. Takže když se začaly dělat investiční džiny, okay. já se myslel, že omdlím na třetí. Protože já můžu archivovat něco, co mi vydrží. Ano. Ten džin se uvaří a džin je nejlepší tak, jak je navařený. Ano. Dobře, guláš je lepší sedmý den než první den. Ale největší problém je archivovat nebo sbírat džiny, protože to otevřete a není tam nic. Běžně se stane, že vylovíme rumy, které jsou jakože že zůstaly na lodích. Jo? To má historickou hodnotu. Otvírají se, otvírají se i rumy z roku 1740. Ten destilát prostě není skažený. Jo? Jo? To znamená, že by právě díky těm eh, rumům z těch eh, vylovených vraků, když se to podařilo nějak zakonzervovat, jo? tak eh, se to ochutná a díky tomu, že byla stála teplota, asi si myslím, že eh, obecně možná velké změny teplot, že by tam měl ráno plus 20, v noci minus 40, mm -hmm. by to by vypadalo. Like. To tomu jo? Ale, víne. Ale, eh, ale si myslím, že vlastně ta barva věci, kromě, kromě toho světla, ale nejsou tam tak, těka, tak těkavé látky, takže. Proto i ty rumy já osobně mám rád, jo. A myslím, že je to podobné s tou výzkou, že prostě věkem se to nějak jako neznehodnutí neskazí, jo. Ty vlastně si povedal, že si začal jako privátní botler na základě toho, že si mal několik facebookových skupin, že ako se člověk který, co si robil v těch facebookových skupinách? Robil si recenzie, alebo si nějak pomáhal lidem se zorientovat v tom rumovom světě A co tě dovedlo k tomu, že se rozhodneš koupit sud? Tak já jsem vlastně v tom roce 2017-2018 začal ty rumy vlastně kdyby sbírat. Začalo mě to prostě bavit. Rumy jsem měl rád, líbilo se mi to a začal jsem to sbírat. Jenomže když s tím začínáš a nemáš, v té době nebyl žádný guru, nebyly zkušenosti, protože vlastně whisky jsou staré odvětví, ale ty rumy, to, to, to začínalo, to bylo v plenkách uhum. i jako takto. Ve světě začaly rumy 2.12, v České republice trochu na úrovni 2.18, 2.19. To je hrozně mladé odvětví. Jo? Takže tím pádem vlastně metoda omilu pokusu. A důležité bylo, že já jsem vlastně zjistil, že mám nakoupených třeba 800, tisíc, 800 až 1000 lahví uhum. drahých rumů, co není v kapacitách člověka to vypít. Tak první věc, která byla, tak jsem díky prostě našel lidi, eh, udělal jsem jak kdyby degustační VIP. A a lidé, kteří měli zájem, což jako umožňuje ta komunikace na těch sociálních sítích, tak jsem přišel s myšlenkou, pojďme společně otvírat ty lahve. Protože uh -huh. člověk přece, když si z deseti lahví koupí panáka, uh -huh. tak ochutná deset lahví. Ano ale nemůžu otevřít deset lahvě a sami vypít, jo, to prostě to, jako to, to jo. Jakože můžeš, ale navíc, <laughs> navíc hodně lidí, co třeba je dobře finančně situovaných, a já jsem začal domy sbírat, v době, kdy jsem prodal firmy, takže já jsem kupoval jak a najednou jsem zjistil, že jako že to nevypije ani tři generace, jo. Mm. Takže první věc vlastně bylo to, že první věc byla ta, že se to začalo chutnat. Takže jsem zjistil, že vlastně sbírat něco, co člověk neví, jak chutná, je ta největší chyba. Jo? A proto i já dneska v těch svých klubech, těch prestižních, chci lidi, kteří tomu i rozumí. Pak ty lidi jako to mají vyloženě jenom jako zdroj e, peněz, jo? že koupí uhum. lahev, ona může vysvět, jak nějaký bitcoin skočit. Jo? No, no, no. Jo? E, potom je to takové jako studené, protože záliba by neměla být primárně jakákoliv o penězích, měla by být o nějaké vášní srdci, jo? mělo by v tom být jo? i. Jo? A e, správný hromaž by měl být takový, že. I když třeba ví, že ta lahev skočila, že ji může prodat na nějaké aukci, tak by ji radši měl otevřít. Jo? Mm -hmm. A já tomu říkám investice se do sebe. To znamená, že když ji vypije, jo, tak, ji má, tak ji má nevěky v sobě. A e, e, takto, e, Odpověď na tu otázku. E, byl poslední dobou, třeba už v roce 2020, e, byl problém sehnat za křesťanské peníze, sehnat prostě lahev aniž by nám nějací holanděnové, francouzi a ty nezávislí botleři z těchto zemí jo, uhum. neprodávali za 150, 200, 300 euro. Uhum. Tak jsem se opravdu rozčulil, jestli to po vašem rozčulil, a říkám, do no prdele přece nemůže být takový problém, jo, spojit se s někým, kdo má licenci, když jsou prachy, peníze člověk uhum. má, jo, koupit ten sud a prostě může to naplnit kdokoliv. Jo? A skutečně jsou společnosti, tak jak se někdo zabýra, zabývá prodejem lahví, tak jsou společnosti, jo? třeba Šír v Holandsku, ten má 200 letou tradici, oni kupují celé sudy. To jsou normálně firmy, které vykupují sudy whisky a když právě jezdí z toho, třeba jezdili z toho Karibiku a tak dále, tak oni tam přihodili ty rumy. panové, důležité pochopit, že ještě před pěti lety rum byl braný jako podřadný nápoj pro piráty a proto. Jo? Jako to, to, že dneska se Karony prodává za některé karuny i za 12 000 liber, jo, to je otázka posledních dvou let. My jsme v hrozně mladém odvětví. Jo? To znamená, že to všechno je teprve chvilička. A my jsme toho byli součástí. Tak jak v roce 89 jsem dělal studentskou revoluci, mm. takže vlastně ano, vy jste měli VPNku, ale já jsem to prožil, jsem v ročník 72, tak vlastně ty rumy od začátku, jo? že vlastně fakt jo, to není, jako, že ve výzkách to nejde. A povím vám, proč jsem začal dělat rumy a ne výsky. Tak jsem si řekl, že kapitál, na vaše 400 tisíc euro bych mm -hmm. dal do své sbírky. Teď jsem zjistil, kolik stojí ty whisky. Teď já bych si koupil dvě lahve. Tak, no, okay. <laughs> a možná by byly falešné, <laughs> protože se zjistilo, eh, bohatí takto hodně jezdíme do Dubaje, eh, určitě špičkoví somelieři tam těm šejkům, protože šejkové tvrdí, že když je tma a láh spí, tak odpíjí. No, takže koupili si na těch anglických aukcích lahve, ty nejdražší whisky, není problém, 50-100 tisíc liber, co je to pro šejka? Mm -hmm. jo? Oni zjistili, prosím vás, že každá třetí whisky z aukce je, prosím vás, je jako je, je fake. Okay. Hmm. To je tak drahé, že to nikdo nikdy neotevře. Jo? To znamená, jo, a já říkám, takže já vezmu svý 400 tisíc euro, uh -huh. koupím si dobře čtyři lahve whisky uh -huh. a pak budou ještě tři fejky. Jo? <laughs> jo, já se předtím sbíral ruské medaily, ale zjistil jsem, že půlka jsou fejky. <laughs> takže mám už nějaké zkušenosti s fejkama <laughs> a z toho důvodu říkám, když veznu 10-20 tisíc euro, částku daleko menší. Ano, ano. Můžu kupovat nové rumy, jo, mm -hmm. které ještě pořád jsou za cenu 100, 200, 300 euro. Jo, a teprve ta revoluce, ten, jako růst a všechno, a to mm -hmm. se mi podařilo. Takže já jsem vlastně ve své podstatě rumy, které jsem koupil před pěti lety, dejme tomu za 100 tisíc euro, dneska bych je mohl obratem prodat za 300 tisíc euro. Mm -hmm. A jaké byly prvé rumy, které si vlastně vydal v té svoje skupině? No, ale to ti chci říct, že důležité proto, aby vznikl botler, jo, tak jako byla chuť, byli rumaři, byl fanklub, jo, ideální je, když ten butler to má komu prodat. V současné době no to... vzniká, vznikají u nás celá řada nezávislých butlerů, ale oni nemají kupce, jo. Mm -hmm. Teď jako, když něco vyprodukuju, dobře, vy máte podcast, ale musí ho někdo poslouchat. Já, ani, já ani, nevím, kolik to, to poslouchá lidí. Sedm. Jo? <laughs> no a jestli si rozumíme. Takže důležité je, že mít ten okruh, protože ty fanoušci mají, obecně bych jim chtěl poděkovat, protože i když koupíte něco, co třeba nevíde, nechutná, jo, to je večeře ženě. Když ženě nepochvalím večeři, ono už mi druhou neuvaří, jo? Mm. Ale zase jiná věc vyjde, klapne a je, a je fajn, jo? Takže důležité je, že vlastně, já jsem počítal tak, zesuduje v průměru 200 až 250 lahví, jo? Podle toho, jak je starý. A... Takže stačí mít tak 150 lidí. Takže jsem navybíral zajímavé rumaře a pak už jsem potřeboval jenom někoho z licencí. A to je to pražské UPB, což je velký dovozce jako alkoholu všech jo, mm -hmm. do toho. No a v roce 2020 jo, já jsem měl připravenou myšlenku, degustátory, odběratele, tady ty kluky, mm -hmm. ale potřebovali jsme někoho z licencí, jo, kdo samozřejmě toto no takto. UPBčko má samozřejmě obrovské miliardové obraty. Takže když takováto společnost zavolá do destilérie eh, na Jamajku, mm -hmm. Úplně jinak to vypadá, jak když tam volá nějaký Franta Vopršálek horní dolník, jo? Takže ono skutečně. Takže došlo k nádherné symbioze 50 a 50 a domluvili jsme se. Fanoušci dají půlku peněz, mm -hmm. UPBčko dá půlku peněz, oni zajistí to jméno, Jo, tu licenci a samozřejmě kolkování všechny tyto nezbytné legislativní mm -hmm. procesy, jo? protože opravdu po té metylové aféře u nás v roce 2012 jo? Jo? máme nejhorší zákon o lihu, snad horší už má jenom Saudská Arábie. Mm -hmm. jo? Jo, to jako to si nedovedete představit. Jo? A vy, Slováci, kolkujete i ty malé lahvičky. Mm -hmm. Byl jsem na Kempínském v, v Tatrách, ano. otevřel jsem si minibar Malá lahvička v minibaru a přesto kolek větší jak ta lahvička? Ano, ano. Takže, Před, pánové, to, jako my máme povolené, že do pěti nebo 6 centilitrů nemusíme na ty malé dávat kolky, uh -huh. i kdyby tam byl metyl, alkohol. Uh -huh. Ale stoprocentně u vás nějaký legislativec byl papeštější než papež, uh -huh. protože fakt ta miniaturka nejde pro ten kolek vidět. Ano. Tak aspoň prosím vás příště, u, až budete mít někdo politika, udělejte menší kolky. Ano. Protože já jsem neviděl, jestli je to vodka, Johnny Walker nebo co no, to a, je. A, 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 já a, vzorky, jsem a vzorky, v, v minibaru, viděl jsem jenom kolky. Vzorky ve keď si tiež zberateľ alebo tak, tak to je úplne, že v páži musíš všetko variť v okne, všetko žmalkovat dole. S Gabkom jsme si koupili ty adventné kalendáře rumové, Ježiš. aby jsme ochutnali čo nejvíc rumové z celého světa. A vš to byly také maličké. 0, no, dvojčky, fláštičky, no. 24, lebo adventní kalendár. A Všetky Všetky musí no, to okolo. No. musia no. A keď si to chceš sbírat, tak to hovori, musíš to variť. A, vo a, a, a. Jsou ty sběratele, vím, jsou sběratele miniatur. No a já se vrátím k tomu rumčarku. Takže e, e, v okamžiku, když jsme si plácli vlastně se spolumajitelem Zirku Rabelem, J, e, Jo, rukou dali se finance, tak už hned to potom už to mělo rychlý spát, jo. Úplný začátek byl tak, že to máš někdy jeseň e, 2020, jo, kdy jsme si z Anglie nechali poslat 50 vzorků různých sudů, jo, od těchto obchodníků, jo. Oni ti pošlo vzorky třeba deci, já jsem do Prahy zvolal jako kluky, co jsem znal, za ty roky předtím, jakože že rozumí těm rumům, víš, mají napité. O, jako, jo, myslel jsem si, že, že, už jako co si odpili, jo, a měl jsem vyzkoušené z toho deguvipu, kde jsme v opravdu toto. No a teďka jsme z těch 50 vzorků vybrali čtyři rumy, jo. No a to je ta série RS1, jo, a tam je, prosím tě, Hemden. Hemden jsme vzali proto, protože Hemden je legenda, z toho se dělají parfémy, to je dneska investiční, všechno, Hamden, to je, to je, jako, jo. Pak jsme tam prosím tě hodili Uitquilt, to je Demerara, taky klasická ta, byl tam New Yarmont, to je Jamaika a co byl ten poslední Clarendon, jo? Ale hlavně, nejenom, že to byly značky, plus jsme za to platili víc, protože jsme to koupili s tím, co možností uvádět ráze. Ano. Jo? To je to, o tomto se třeba málo mluví, protože lidi si musí uvědomit, že když je na tom napsaná jenom ta země, tak vlastně... Eh, proč tam není uvedený ten destilár? Jo, je tady, ano, ano. jo? Proč jako? A vemte si, že na všech, až tady toto výjimka, ale díky tomu jsem zrazil tu cenu, abych měl tekutý svetr. jo? Uh -huh. Já totiž, divej se, jak byle už do pod 50 euro, já se začínám dostávat do problému, že musím začat něco šídit, jo? Uh -huh. Uzávěr, kvalitu, skla, věci a tak dále, jo? Na druhou stránku ekonomická krize, ta je u vás, u nás, jo. Takže já jsem teďka například dělal určitou produkci třeba 18 lahví a budu dělat třeba jenom 600. Dokud se to nepřežene, jo. Protože pro všechny obchodníky, jo, i s alkoholem, byl covid geniální období. Všichni byli doma. Všichni pili? objednávali z e-shopu a opravdu a pilo se doma prostě. Ano, je mi líto všech hospod, logicky, protože krvá celý, spoustu z nich pokrachovalo, ale prostě najednou se pilo doma. A teď řekněme si to na rovinu. Jo? co je problém jo, našich českých hospod. Pokud mám hospodu s jídlem, on vydělá na jídle a má třeba na panáku 30-40%. Jenomže když mám čistokrevný bar, on má na tom panáku, chce mít 100-200% a ty lidi prostě umí počítat. Mhm. A když si spočítá, že za cenu pěti panáků si může koupit celou lahev, jo? Tak prostě, jo, a jenom, že chápu, a co v dnešní době, jo? Takže já třeba osobně daleko víc Preferují propagaci tady tyto skupiny na Facebooku, někdo to má na Instagramu, jo. A takové to domácí pití. Protože další paradox, jo. Téměř polovina mojich rumařů v klubech jsou třeba kluci ve vašich letech, 35 let, uh -huh. má doma manželku dvě děti, on musí doma hlídat, no ale chce se bavit. No tak se udělá online degustace, jo? jo? On děti, děti jsou tam někde jedním okem, druhým degustaci, ne chlastačku, že? Ano, jo? No, jo? my jsme takto cez covid, Takže, cez COVID jsme ano, robili, super. Po, poštou došli barmana, am, ampulky, ano, ano, jo, A vždy ano. chlap hovoril, zapísal si si, dal, ovoňal celý ten no, díl. Byla to dvojhodinová super zábava a skončil si a mohl si umět rady a být doma. A je, je, ještě vám povím jednu věc za těch pět let, co jsem, že samozřejmě manželce vadí, každé ženě vadí, Žádný chlap neřekne, kolik stojí lahev rumu, jo? Protože ona by to hned počítala na kabelky podobně a tak dále. Takže všichni sběratele u nás mm -hmm. řekli manželkám zhruba tak 10% toho, co to ve skutečnosti stálo. <laughs> na druhou stranu si myslím, že jako ženy máme chytré, máme Google, takže když si to dá tu značku, bůh, bůh, tak zjistí, jo? Ale v čem mají výhodu ty miniatury, o kterých se tady bavíme? Když chlapík přijde domů s celou lahví, Žena už se děsí, že zase bude prostě nějaké pití, pitka kamarádi a tak dále. Zatímco, když chlap přijde domů s těma malýma lahvičkama, tak každá žena si říká to, to, je v pohodě, to je, jako, to je pár, pár, pár panáků, jo? ale jako už málo kdo si uvědomí, že máme i kluky, co vypijou za večer 15 těch malých, jo? což je vlastně seriózně velká lahev. Mm. E, toto je toto vlastně, to je z toho oceánu, to je ta prestižnější edice. No já bych chcel povedať, to... chcel povědět, že vlastně ty, si, ty robíš teda, hlavně pro svou skupinu šárkou velkých. A, a ano, když robíš děláš když ty limitky, lebo prostě sud je taky ne, velký, Tak, tam je, sud. prosím tě, problém je, že já jsem opravdu kapacito, limitovaný kapacitou, Děkujeme. jo? Úplně normální rumář, jo, uh, i když má nějaké finance, protože některé ty dražší věci fakt, jako je to finančně náročný koníček, tak každý chce dvě lahve. Vysvětlím proč. On jednu chce ochutnat a druhou si třeba chce vystavit z té poličce. V případě, když je možnost, tak chce tři lahve, protože jednu má třeba ještě na nějakou investici nebo výměnu, jo? Já prostě bohužel mám obrovský zájem. Mě před brnama stojí 150 lidí, že by chtěli do toho klubu. Jo, mají třeba i finance, i tomu rozumí. Jenomže já prostě s oblibou říkám, i jako klientům v právní čině, já z jednoho pomeranče nevymačkám 5 litrů džusu. Mm -hmm. Takže já z jednoho sudu neudělám 400 lahví. <coughs> Takže tím pádem je to prostě limitované. A víš co, v tom roce 2020 mm -hmm. to bylo otevřené a do klubu se kdokoliv mohl dostat. Dneska hold prostě zavřeno a stala Vista Baby, nemůžeme, jo. Ale. E takže... Už len vyhazuješ. <laughs> už ano, a proto jsem vždycky co půl roku nenáviděný. Protože když zjistím nějakou neaktivitu, jo, zakázané je s těma našima rumama šmelit, jo. Protože ta cena je podstatně nižší. Já jim to okay. prodávám asi za třetinu toho, co se to dá prodat na aukci. Možno bychom skoro povedal, že ty to prodáváš za tu normální cenu, ale prostě ten dopyt je třikrát větší. Já jsem známý tím, že pět let bojuju s překupníkama. No, vy... A vlastně já jsem mi vytvořil a řeknu ti jak. Tím, že jsem vytvořil, udělal uzavřený klub, kam se nikdo nedostane a ty rumy nejdou veřejně koupit, tak vlastně to je jak s drogama. Ano. Čím větší jsou represe na drogy, tím vyšší roste jejich cena. Jestli si chápeme. Tam, kde je trest smrti za drogy, tak drogy prodáváš za pětinásobnou cenu. Jo? Ale Takže... prodává, si, tak či tak. Ale ano, přesně. Pořád je to nabídka poptávka. Ano. Takže došlo k absurdní situaci, že vlastně já jsem původně chtěl. Naplnit něco, že týmu zůstane 50 lahví a 150 kámošů bude mít lahve na ten sud, nebo, nebo dva sudy, každý dvě lahve. Ale ve skutečnosti prostě se to chytlo. Rumy jsme podle mě vybrali dobře. Marže na první edici byla ani, nebyla ani 10%, protože celá řada konkurentů mi zavolá, protože se mezi sebou známe. Jo? A člověka to hrozně potěší, když mu řeknou, víš, já to dělám pro peníze, ale ty to děláš jako zálibu. Já mám pak ze sebe takovou jako radost, protože vlastně konečně je něco správného, že to není jako furt mm -hmm. jenom furt penězky, penězky, jo, a pořád, jo, jaký, jak to byl ten Bloom s tím prstýnkem, ne, jo, prostě šílenství, jo. Mm. jo. A e, to je, si myslím, proč máme šanci ještě nějakou dobu přežít, protože samozřejmě, víte, chvála je hezká. To, že se to prodává, máme prodane dopředu. Člověk ale musí jako vedoucí projektu umět přežít i tu druhou stránku, a to je ta kritika, když se vám něco nepodaří. Uh, já myslím, že hodně lidí jako neslyší rádo kritiku. Jo? Určitě třeba máte negativní ohlasy i na váš pořád, no, jo? Nebo co tady máte za ty, jo? ono se líp to poslouchá. Na druhou stranu, když je ta kritika konstruktivní jo? a člověka někam nějakým způsobem posune, jo? tak sice se, špatně poslouchá, není příjemná, ale na všem zlem je něco dobré. Takže já jsem rád, že vlastně jsou takové ty facebookové skupiny, co jsou otevřené, tam píše prostě kde jaký kdokoliv se chce, prostě má nějaké vnitřní problémy, tak tam všechny uráží. Toto je parta lidí, co se mezi sebou za ty roky znají, jo. A i ta kritika je prostě, je v pořádku, je adresná, je k věci, jo. Já vám povím přesně, co se stalo u tady této edice. Tato edice se udělala větší, to je UFO 2, mm -hmm. jo. A e, má pěknou krabici, dělá to obrázek, jsou tam, smysl jsou ty dvě voltáže. A teď se podívejte na tu etiketu, jo. Mm. Tam obrovské UFO, jako dění závislosti. Oni to postavili na bary. A teď mm -hmm. si představ, že to máš na baru a ty už ze dvou metrů nevíš, co to je. Co to je, no? Protože toto je sběratelská grafika. Nikomu nedošlo, že barmaní vyhazují krabice a potřebují výrazné logo. Mm. Takže mm -hmm. když jsme to prezentovali na nějakých akcích, tak lidi přišli a řekli: Já bych chtěl z toho modrého fleku. No co to je? Mm -hmm. Ze tří metrů to máš modrý flek. Mm. To znamená, že až se bude dělat takovýto rum pro bar, tak si představte, jak máte nápisy Campari, prostě coca mm -hmm. Jo, To nikomu normálně nedošlo. Protože já jsem bral, že to lidi budou pít doma. Jo? Teď už děláme ten tajský UFO 3. A všimněte si ten výrazný posud, jak tady je velké logo. Jo? Jak je velké logo, protože jo, Jasně. to jsou věci, které prostě jsme vůbec nedomysleli. A to mm -hmm. je ta kritika. Protože mě tak zdžubali barmani, oni mi řekli, co s nám to dal, my vlastně to, jo, z té dálky to totiž nejde vidět. Ano. A já jsem totiž bral to, že každý sběratel, když to otočíš ty krabice, tak on to vlastně bude mít rozumíš jako obrázek a, a, má, a má to ano. vevnitř. Ale etiketa se z krabice dala na to, ale nikomu to nedošlo, ono to opravdu vypadá jako žluto-modrý flek a to úplně zanikne. Ano. Prvá edice je to, co jsme právě teraz, uh, si odpili, hej? to e, je rs dívej se, v podstatě na těch stránkách www Rumšárky, to no, všechno, no. všechno napsané není. Toto, co ty máš, to už je RS2. Jo? Ale pokračuje to, protože pokračuje to vlastně, to je taková pá, páteřní komunikace toho, té naší značky. Jo. My vezmeme dva stejné sudy, i když spolu zrajou někde ve skladu v tropech třeba 10 let, tak to jsou jak dvojčata. Máte jednovačné dvojčata, ale stejně, pozor, já jsem chodil s dvůma ségrama, nejsou stejné. Jo? Mm -hmm. Tak ani ty dva sudy, když leží vedle sebe v tom karibiku, jo? tak nechutlají stejně. A já do té modré edice dám, jak kdyby vždycky ty dvojčata spolu, jo, a tam se převáží celé sudy a lidi to můžou porovnat. Ale vlastně cenová hladina je zhruba kolem tak těch 120-130 euro. Většinou jsou to starší rumy, ale pozor, tady jsou vybrané týmem zkušených degustátorů, jo? protože třeba eh, ten rum musí být něčím zajímavý. My jsme, prosím tě, plnili už třeba dvakrát Foursquare. square, který ty znáš z klasické edice. Jenomže v době, kdy Richard Cíl ještě neměl tolik peněz a prodával sudy, což už dneska nedělá, když začínal, tak Evropané ty suly koupili a nalili to do různých, jako co bylo po ruce. A často vlastně metoda omyl pokus vznikne zajímavá záležitost. Jo? Jako to máte jak vznik purckého, a podobně a tak dále. To znamená, že, jo, že přesně tak, jo, hmm. nějaký, nějaký, omyl. Jo? A já mám právě rád, že a to je zase to, že buď koupíme sud, který nám nabídnou, Jde do modré edice, bílé nebo černé, jo, a e, to je ta, ten prestižní oceán, ten je vyprodaný, protože je to prostě málo. To je 200-300 lahví, zájmy prostě větší, než my jsme schopni nabídnout, jo. Normální kapitalista by začal zvedat cenu, jo. Já samozřejmě toto nechci, já chci, jako aby se to pilo, A to je to, co jsem říkal, já chci, aby se část lahví otevřelo, protože pozor, e, lidi se neuvědomili, že pokud ty sběratele nebudou ty rumy i pít, tak jejich hodnota nikdy nenaroste. Víte, co ano. jsou vlastně největší sběratelské rarity obecně ve světě, třeba destilátů? Někdo něco vyrobil, stálo to 50, 60 euro, bylo to dobré, vypilo se to a najednou to není. Ano. A tím pádem ten sběratel, který to někde zapomněl, nebo ta lahev někde zůstala, jo, tak on je vlastně raritní. Ale já bych řekl, že toto je hérový způsob vzniku investiční lahve, jo? že svojí mm -hmm. kvalitou a tím, že ji všichni vypili, si zasloužila, jak kdyby, jo? ono je to pozor, v síní slávy světové je zakapa, myslím, z roku 2003, jo? Mm -hmm. protože v té době ona se třeba jako pila, jednu dobu se v České republice co dvě hodiny vypila lahev za kapy. Jako, Maxim strašně zpropagoval, já jsem tam tedy časopis, jo? Maxim ještě vycházel a tam jako, že o za byl velký článok. Ale já jako, zjistám, že vtedy, no? mě říkám, já nemám navíc za kapa má malou andělskou daň, protože staří v horách, tam je nízká teplota. Jo? Ano. Jo, plus kombinuju tu soleru. Ne, ale ne, jako často, často. nebýt za kapy, dipla, i don papa, ve své podstatě i Hefronu a tady republiky Boškov. jo? Já nevím, vy vlastně, ne, vy neděláte, dělá nikdo tady na Slovensku jako vlastní slovenský rum? Jako, myslím, uh, růb rum Robí... <laughs> – Ne, nemyslím jako dovoz. – Má jo, že... pálenicu? – Ne, nemá pálenicu. – Ne, ne, pálenicu. ne, ne má, chodí na uh, Robí, ale ne, starolubovně je jogaliu. – Myslím, že jogalia. – Já jsem přišel na to, že platíme zbytečně velké procenta někomu, kdo tu práci udělá za nás a že nemůže být tak složité si ten sud koupit sám, panu dámušu a tak dále. To je úplně jednoduchá, všichni vždycky za vším hledají nějaké složitosti. Žádná ta. Tak Žádná Pojďme no. si společně koupit sud. Pojďme vzít partnera, kterému dáme půlku zisku za to, že to pro nás udělá papírově, to má kolek a ano. hotovo. V podstatě tak to, jako když si, ho, keď si robil, že pojďme si s kamarátmi koupit flašu, aby jsme si ho Ano, Nalizali. takže ano. když to řeknu úplně jinak, rok potom, co jsem začal dělat lahvičky, pojďme si koupit flašku za tisíc euro, každý prostě si vezne dva panáky, tak pojďme si koupit sud. Jo? Samozřejmě úspěch to mělo, lidi jsou spokojení, jo? tak to nemůže těch 150 lidí vybírat ty sudy. To bychom se nikdy nedomluvili. No, Takže ráši. já jsem vybral kluky, o kterých si myslím, ale pozor, oni nemají stejné chutě. Vždycky dělám v každé edici třeba čtyři rumy, ty, co jsou tam i potom lahvičky, když si to ochutnáte, protože pozor, jsou rumy ovocné, jsou rumy čokoládové, ty mluví třeba žena, jsou rumy technické, cítíte tam naftu, petrolín a tak dále. A prostě tak vám to říkám přesně kužen. u žen. Ten chce zrsku, ten chce blondýnu, ten chce uh -huh. brunetu, a proto jsem navybíral, a to jako si myslím, že jsem udělal dobře dobře. Mám tam i jednoho kluka z výskařů, protože i Vyskaři si sem tam dají rum, ale oni chtějí takové spíš kouřové tóny. Výskaři jsou zase jinak dětí, Jo? Pak jsou kluci, kteří chtějí technické, jako některé ty rumy nepiju ani já, protože to je, kdybyste pili ředidla. A oni si u toho úplně libujou. Jo? Ale prosím vás, proti gustu žádný putát. A asi takto. Když jsou na sociálních sítích nepokoje, tak jsou hádky kvůli investičním rumům, protože jakmile někdo prodělá, začne nadávat. A jsou hádky mezi sběrateli, kdo co sbírá tak dále. Jo? Nikdy nebyla jediná hádka za posledních pět let, a to jsou osm hodin denně na těch sociálních sítích, ohledně chuti. Nikdy v životě nikdo nikomu nenapadl. Jo? Víš, co myslím, anu. že tobě chutná červené víno a mě bílé. Jo? Proto já mám poctivé pijáky, jo? proto já mám poctivé pijáky daleko radši. Ale uh, jo? tady to, to, co jste chutnali, to belize, to je právě rum, který tady z, zrovna, pojď, podívej se na ty procenta. Ten má, ten, jo? A velmi dobré voně. Já jsem, já jsem strašně čekal, protože jsem si odpustil toho Ruma, že. Uh, jsem pozor, že. Podívej, jsem čekal, když se napije, jsem, viděl jsem Kolik má, kolik má? 67. No, Tento Rum, když naliju komukoliv do slepé degustace, jo, tak nikdo ty procenta nepozná. Řeknu, že je tam přes 50. Protože Rum umí jednu věc. Rum umí po těch třeba 10-15 letech to tak integrovat, ale pozor, musí ti to ležet v tom sudu. Tam je hrozně důležitá věc. Nikdy ti. Takovou práci neudělá slivovice v inertním skle v demižonu, jo? Jo? Já vám řeknu jednu věc. E, lidi mi to vyčítají, ale já neuznávám bílé nestařené rumy. Protože mm -hmm. rum, který neviděl sud, u mě není rum. Já jo? to těžně mám rád. Jo? ani ani, ani domě šakou do vůbec, jo? Že mě bílé rumy nic, Dívejte se, prostě ta, podle mě, jo. Jo, tam je x těch faktorů, Třtina, způsob destilace, způsob fermentace mm -hmm. věci, ale pak nastává nalití do toho sudu. Jo, a skutečně, já si myslím, že to potřebuje, to je můj v těch tropech, minimálně ty dva, tři roky. Jsou prosím tě, jak kdyby hajcké rumy, ty klajiriny, sojuzy a podobně, to je naprosto nepitelný smraďoch. Oni do toho hážou při fermentaci řepu, rajčata, co najdou, jo? Normálně všechno tam nahážou, co kvasí okay. tam nahážou. Já tomu říkám, to je můj specifický v Česku zavedený název, smraďoši z hajty, jo? Mm -hmm. jo? Oni sice tvrdí, že to pijou, ale pije to tak 5% rumařů a z těch 5% to možná taky 5% procentům chutná. Ale to je jako, jo. Gargano tyto rumi vzal, dal je v těch tropických podmínkách na Haiti na 3, 4, 5 let do sudu. To jsou teď ty stařené mm -hmm. a to je bomba. Jo? Okay. To je tisíca jedna, Jo? Víš, co mi když si řekl, ať řeknu mě, něco vtipného. Mám kamaráda, má plastickou chirurgii. Řekl mi, dej mi 400 tisíc, kolik je to na vaše. 150 tisíc euro, jo? a já tvoji ženu spravím o deset let mladší. – Jo? Mm – -hmm. <laughs> takže, <Yeah. laughs> takže já tvrdím, dej mi dobrý sud a ten sud to výrazně prostě vylepší. A i když to jsem nedopověděl, je třeba rum v zatuchlém sudě a věci a dáš ho do mladého dobrého sudu, vypáleného on to vyvětrá on je sněží, jo mm -hmm. důležité je kolikrát že můžeš jakdyby to zachránit jak když je to trošku i restaurátorství víš jak když máš starou věc a ty restaurátoři to dokážou ano. krásně spravit jo je. ale jako ještě jinak já bych spíš jako se zeptejte se vy mě na co chcete protože já jako vlastně nevím co koho zajímá jo jo protože lidi se mě lidi se mě ptají investice věci chuti nebo vtipné historky z natáčení Frank. jo mě mě zajímá toto ty hovoríš, že máš že sběrku, že máš tisíc, no? věc jako tisíc fliaš. Drahý, drahý, drahý Ano, rum. samozřejmě, protože nejsem makro, no. A ako to skladuješ, když máš děti a všechny tyto věci v normálném rodinnom dome a tak, že e, prosím tě, una... máš nějaký trezor preboha? Franky, tak to? takže za prvé. Žádné rumy nikdy nepojistíš. Všechny naše rumy, ty investiční, mají 60%. Jakmile má jich jak, jak více 60%, je to takzvané ADR a to je hořlavina. Chápeš mě? No, OK. Jestli jste někdy, jestli, jste někdy, dělali drogerii, jo? jo? já jsem, jsem developer, takže když dělám drogerii, musím mít speciální protipožární sádrokarton. Mm -hmm. Prosím tě, když přijde pojišťovna a podívá se na ty voltáže, jo, tak máš regulovaný sklad hořlavin a ten ti nikdo nepojistí. Jo? A nikde tam máš prostě pítel, prostě tak, cementu, vapna, Prosím tě, museli by být speciální nehořlavé trezory, věci a tak dále. A povím ti jednu věc. Tuto otázku mě kladou lidi a těm odpovídám, že nejhorší smrt je z vyplašení. Když jsi vyplašený z toho, že ti to vyhoří, někdo vypije věci, tak to nezbírej a kupuj rumy jenom z přebytečných peněz. Jo? Protože ty lidi, oni si koupí drahou lahev, jo? Jo? E, třikrát denně se mě zeptají, jestli mají být ve sklepě o, obalí do tolika igelitů, že chudina už ani nejde vidět jo? prostě lidi by se měli rumem bavit a ne se s tím stresovat jo? a to je ta největší chyba, jo? takže skutečně e, lidé by měli kupovat nové rumy za nákupku když budu mít štěstí nevypijou to a skočí to třeba do pěti let jo? tak vlastně, víte co je výhoda, když sbíráte něco Lidi prodělili 70 na bitcoinech. Blázník, jo? Já jsem jim říkal, že je no, to... No tak, Jak do... Frank. <laughs> a... já, já, jakože já jsem bolé v krypto a stále jsem, ale teda ne, já jsem neprodobil. Ale poslouchej, <laughs> eh, koupíte si tady našich flašku za 50 euro. Někdo si myslel, že UFO jednička, toto je dvojka, bude investiční. Hmm. Tak, dáš 50 euro a vždycky jako... Dobře, když ti ta lahev neroste investičně, jo? tak ji stresáš tím, že ji vypiješ. Hmm? A vypiješ dobrý rum. Ale jak stresáš Bitcoin? Jak ho stresáš? Dáš si ho s kavihárem, nebo co s ním uděláš? Ale to se napríklad páči na tom aj toto, že v podstatě... Bitcoin ak ostatných, <laughs> lebo ho predáš ostatným. <laughs> to je, to je dobrá presun, věc. A presunieš toho fúla na niekoho iného. A presunieš to na niekoho iného. Na víc, pánové. Napríklad pri, pri zbieraní týchto fliaž je, super, že ak to kúpiš za nákupku dobrú fľašu, ktorá ti chutí, tak v podstatě nikdy neprerobíš, lebo ano, 30 rokov... Minimálně inflace ti to vykryje. Ale je ale, ale o 30 rokov, ti křeší ta chodit. cena, Poslouchejte, tak ale prostě Ale 50 eur a není ani Vela. veď to dobrá cena za dobrý rum. A teď poslouchejte, zhodu okolností ta 60 takže dceru, kterou jsme nechali u nás doma, jo, tak my jsme s ženou věli a dcera mi teď volá tady do Rakouska, Dělám vajíčný koněk. Vajíčný koněk, co se dělává na Vánoce, ano. my si ho děláme, my ho máme rádi i do káličku, My, Já, takže moje my, si legendárny. ho děláme, my, si ho děláme, my si ho děláme celý rok. Takže mladá a říká, který do toho. A protože dcera je jenom ty slabší, jo? Uh -huh. Uh -huh. a mám tam otevřenou tuto 61, říkám, dej tam, dá tam jo? a opravdu dá to do vajíčného koněku. A teď celá řada lidí mi říká, jo? jako 50 euro není moc, ona, ty dáváš do vajíčného koněku tak drahý rum, já říkám, ale ten koněk si dělám pro sebe. Ano, já tam dám kvalitní suroviny. Víte, co je problém prostě poloviny lidí, ano. že on, oni šetří sami na sobě. Tak. Jo? Jako když lakomec šetří na druhých, tak to chápu. Ale pokud někdo šidí sám sebe, jo, mm -hmm. a nedá si do vlastního vajíčňáku prostě, jo, někdo dává i zvisky věci, tak je to spíš smutný příběh těch lidí. Originál no. Borbo Američaně dávají. No, jo, to je jako samozřejmě, takže. A já, keď varím, Nebo flambuješ cokoliv. No. A, dávám, dávám, dobrý chlas. dávám vždy dobrý hlas, tak mi těž lidé píšu, že, že to si mohl radši nechat že na, na deci, že to je škoda takto. Já ja si dám to poldeci k tomu stejku. Však, ale, Ado, vláč, ale dáš si na ten steak? Jo? si na ten aupojivrech, a chcem prostě fakt zadimenu škocku na začátek. A to jisté víno však pre boha. Z víno máš variť s tým, které budeš Byť mať k tomu jedlu. Mať k tomu chodu. Tak to je ideální pairing je tak, Víte, já teďka už radši působím v těch profesionálních skupinách, protože v těch obyčejných rumových skupinách, takových těch úplně veřejných, jo, nejčastější otázka je, proč pijete drahý rum třeba za 100 euro, kdy se dá opit za 20 euro? No co na to chcete odpovědět? No, hej, no. Jo? Jako opit se dá, já nevím, kolik tu máte já nejlevnější destilát, nejlevnější borovičku. Opit dá, za, za 4,50. Jako, Chceš vidět dvojmo, tam je tak kvím zadarmo najebať mezi jako. jo. A to vám, to vám právě chci říct, že jako samozřejmě, já jim vždycky na to říkám, jako a proč bys měl jako živit a mít pěknou babu, ty večeře a dovolené, mm -hmm. můžeš mít nějakou škaredou jak si představovat, škaredu, že je jo. jo, Takže proto chci říct, že poslední jako třeba ten rok, já už jsem se kapku jako stahl, protože uh, jednak jsou pro mě hodně obdobující dotazy, ale i typu jako jo, jakou lahev mám koupit, abych na ní viděl do roka 100%, jo, a jestli mu to garantuju. Poslouchej, tak on chce zadarmo radu a mm -hmm. ještě chce po mně garance, jo, že ta lahev skočí. Pro boha pánové, v dnešní době, jako co může kdo, jo, K, no, nikdo, tam nikde. se zblázni putí, tam ty covidy věci. A že to nemá no. hobby, jakože, jo? takýchto lidí. Ale ono je to cesto to. Ono je to přesné, že je třeba 100... Takýchto lidí na začátku, aby ti zůstalo dvacet těch, co Ano, jsou Ano, jako dívej, ale ty tak... máš to si to velké, ty si vrál, že máš osem facebookových skupin. Ano, skupiny. ale protože byli v svého času jsou i specializované skupiny třeba na Karony, jo, a tak dále, jo, mm -hmm. protože ono to začalo takto. Vlastně v tom roce 2020, já jsem, já říkám příběh jak Gandhi, jestli si pamatujete, Gandhi vyřešil to, že oddělil muslimy a hinduisty. A vznikl hmm. Pakistán, kdo trochu zná historii, jo? Protože se to tam pořád mydlilo. A odtedy je to jedna z nejpríjemnějších hranic. India, Pakistán, <laughs> jo? jedna z nejpríjemnějších. letají. Tam to je normálně. A já jsem zjistil, že ještě v roce 2020, jo? Po třech letech obecné největší materské skupiny ZSK, tak ty lidé, co už se proplitě neslazeným, tak útočili a nadávali těm, co pijou ty ahari, no, no, no. ty likéry a tak dále. Ry, ry, rybička v okruhlém akváriu. A, a já jsem si Tento říkal, fenomen. ale to by mělo být tak, že chláp se večer podívá, rumí zábava, a ne, že si tam furt všichni budou prostě posunutí, neposunutí. Mm -hmm. Tak jsem řekl ne, jo? vytvořil jsem tady ten svůj, tam je dneska asi 14 lidí, Forskler, Veliere, Rumšar klub, a řekl jsem, kdo už je posunutý a pije ty bez cukru, pojďte sem a prosím vás, Všichni tady zůstaneme, ale mm -hmm. přestaneme urážet ty začátečníky, co ano. teprve, oh mu někdo koupil k narození nám aha, rýze, tam je 80 gramů cukru, ano. to je lepidlo, zažívá, ale dobrý, on třeba za rok, za dva, on bude, on se posune, nebo tam zůstane, to je jeho věc. Ano. Ale proč by se lidi měli kvůli tomuto, jo? jo, Já vždycky říkám, každý mistr začínal abecedou a kdo chce běhat, musí nejdřív chodit, jo? Mm -hmm. A oni se tady, takže odceproval ty lidi, takže aspoň tím ubyli ty starosti, jo, že vlastně. Spíše trošku problém, že okamžiku, kdy člověk začne být v nějakém oboru celebrita, to, co doporučil, se stalo investičním lidi, neskutečně zbohatli stovky procent na těch typech, co jsem dával už v roce 2018, jo, tak já to, co chci sdělit, napíšu veřejně na sociální síť. Lidi si neustále myslí, že když mě napíšou privátně, to jsou stovky dotazů denně, že já jim řeknu něco víc. Aha, jasné. Hm, takže není. Já nevím, jestli vy máte třeba takovou zkušenost, jo, ale jako každý člověk si myslí, on napíše, ale oni nechápou, že to je třeba i 150 dotazů denně, jo. Ano. A mhm. oni mají pocit, že jako když mě privátně napíše, většinou se ten člověk vám nějak pseudo zalichotí, že já mu dám nějaký vyloženě Lepší tip, jo já jako jednou udělám asi to, že to opravdu všechno jakože pšš, s fotím a zveřejním to, jo, ty dotazy pořád dokola, jo. Jako a to ale je... je Urobit tak, že frequently asked question, jo? že to zprostosti To je, pánové, třeba to. Alebo je Gabo. Gabo má takto na novinářů. lebo nám no. píšu novináři vždy a dáváme rozhovory. A raz, a... Za, čas, raz za čas, se podaří, že někdo je rozumný. Ale 99% z toho je prostě len povinný rozhovor i aj pre toho novinára. Ano. Bolo by jedno, či sme komik, alebo hudobník, alebo maliar. Je to, ako si začal, kde berieš inšpiráciu. Aj, aj, proste, vtipná z natáčania, ako si sa k tomu dostal. To, je to, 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 všetko tie otázky. Gabo má už dopredu napísané odpovede, ale dá len copy-paste. len to pošle nemusí sa s tým srať. Ale mně se líbil ten váš slovenský film, to byl ten kandidát, jak vlastně znou není člověka, se udělal prezident. Jo, vím, že vy jste to natočili, jo. nevím, či je námět, ale to byla bomba. Že byl mu vymysle... Vymysleli mu kompletu historii Štúrovce a všechno, jo. to bylo to krásné. Tam robil oprav... dramaturgiu kamarád že jeden Češ seděl no. tuto v tomto kresle vlastně. Já se chcem k tým no. tvojím trendom, co hovoríš, že udáváš. <laughs> Já jsem si všiml takovou věc, že vlastně Udavačku. vo všetkých těchto modrých oušnoch, co máš, no. tak Strašně veľa private bottlerů a i takých aj takých vyšších firemných, by som povedal začali robiť rovnaké veci. že keď si pozrieš že Calderon, Foursquare, Santa Teresa, tak všichni robia rovnaké. No, veci, ale takový. to máš víš, proč? Protože. že je tam nějaký trend, který začnou sledovat? Ale, ale ne, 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 já ja ti odpovím tak proč všichni Slováci jezdí BMW, Mercedes, Audi, jo? Prostě to jsou jako, to jsou, jsou značky, které jsou jako, jo, ty, jako ta, asi takto. Když jezdíš Mercedesem, měl bys mít pupek a plešaté vlasy. V Audině můžeš být víc sportovnější, jo, BMW taky, jo. Takže sportovní ladění lidi. Ale jsou to prostě všechno tři dobré značky a nebudu nikoho kritizovat a hádat se mezi těma to třema značkama, jo. A když bude po podařený pasat Volkswagen OK, protože bude levnější. A asi taky to v rumech. Máš prostě prestižní značky, jo, které jsou samozřejmě, takže každý se je snaží naplnit, protože ta značka sama o sobě je kvalita prostě a záruka prodeje. Když zítra začne Mercedes dělat ledničky, tak se budou prodávat, protože Mercedes by se nezhodil, aby dělal nějaké jako ty. A přitom dobře víme, jak je to všechno komedie, protože my, v bílé technice je jednička na trhu míle, ale všechny ledničky míle jsou Liebherr, jo? Za 50%, jenom dveře jsou tam, jo? Mhm. Jako toto. Ale dívej se, problém ale je, že tyto destilérie, které už, dejme tomu, hemdn, jo? tak práva na všechnu produkci má na deset let dopředu koupený Luca Gargano a Velier. Takže nikdo se z privátních malých strandovních botlerů nedostane už k žádnému sudu. To znamená, že já to řeknu jinak. E, ve své podstatě životnost opravdu těchto botlerů jo, je vlastně o ničem. Protože před deseti lety měli narvané karibské destilerie. Romy, které e, nikdo nepredával. A nikdo to neuměl prodat. Mm -hmm. A nikdo to nechtěl. Jo? najednou díky společnostem, jo, opravdu jako jak Velier a podobně, nebo Lamaisn, jo, Frantici, ty rumy se spopularizovaly, Evropa to začala pít, jo, začalo se to sbírat, pít a tak dále, a oni mají prázdné sklady. Pánové, tady co pijete to, to Belize, jo, my jsme vykoupili, protože to nebyla tak zase žádaná značka, tak se nám podařilo vykoupit její sklad. My jsme tam koupili všechno, co tam bylo. Tam, když dneska přijdeš, Kolika? tak ten, jo, kolik jsme tam vzali? 7, 3, asi 12 000 litrů, jo? OK, jo. Tak to viděl to 12 000 litrů, viděl to 200 a máš počet sudů. Toto je. Toto je problém voltů. Jo? Nevyřešilo se to, protože i zkušení rumaři řekli, když chce pít pivo a tak dále, na pohodu dá si ten slabší, ano. když si chce pochutnat ten jazyk, dá si silnější. Dopadlo to patem, jak šachy. Prostě nevyřešil jsem to. Mm. Jo? Já jsem měl, udělat 2000 sat a já jsem chtěl znát veřejnou odpověď na otázku, kolik chcete, jak to mám dělat silné. Mám jít ještě mm. dole, nebo jako mám být silný? Nevyřešilo se to. Všichni řekli, že chcou obě verze. Když opravdu, když přijde návštěva, vidí, že tady kolegu ten 47 a pro něho je 47 zabiják, jo? A, a my u toho jako... My... Je, já, osobně musím říct, že ta 60 jednotka mi přijde oveľa jednější. Jo, to je lepší. No, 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 tak <laughs> jako... Jo? Fakt tu 45 cítím víc z nějakého důvodu. Hej. Ano. Jako tu, Víte, co se z časem stane? Normálně, jak, takže, já tam mám třeba čokoládu a jak tam začnu prat tu vodu a jdu k 50%, kakao. kakao. tak ne, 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 kakao, začnou vystupovat ovocné tóny. Jo? Mm -hmm. Normálně, úplně se ti můžu ty pavučiny na konci změnit, protože ta voda ti normálně otevře ten ovocný tón, jo? Okay. Teplota dělá hrozné změny. Proč se má o, jakýkoliv testy zahřát, jo? To, to, je, to, je, to, je, jedna velká fyzikální chemie, to prostě to je, jo? Jo? Ale důležité, a, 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 věc, kterou jsem tady neřekl, jo? Normálně neuvěřitelné. lidé mě píšou, Pepo, proč prosím tě mě jeden rum je, je v pondělí chutná ve středu ne? Vaše psychické rozpoložení, jo? Prostě nálada, jo? Normálně bych řekl, tak jak máme chuť na různé jídla, jednou na sladké, nebo si chceme dát opravdu, mm -hmm. jako já bych řekl, že nějaká psychická stres nebo pohoda věci, jo? Že tak jak máš někdy chuť na komedii, horor ve filmu, ano. tak bych řekl, že i jako máš různé typy, jakože alkoholu, a jako ty, když v nesprávný okamžik si dáš jako nesprávný typ, jo? Proto je lepší mít vždycky otevřených třeba 6-10 lahví, jo? A když už teda jako desi pro toho panáka, abys měl tak možnost tak kdyby na výběr. Mm -hmm. Velká chyba všech začínajících sběratelů, oni si nakoupí 50-80 lahví, oni to otevřou, ale pozor, jakmile se mění, ubývá alkoholu a přibývá vzduchu, ten destilát je zvětrává. Pracuje, hej. My jim. jsme nakoupili refraktometry všechno a měřili jsme v těch barech. Bary to hrozně nerady slyší. Mm -hmm. Ale jakmile uvidíš v baru, Lahev, kde je trochu, jo? Správně, proč máte ty dekantéry a tak dále? Eh, Jakmile ti jak jak klesne obsah eh, lahve pod polovinu, ty bys to měl přelít do menšího objemu. Víš, mm -hmm. proč to nemůžou udělat české nebo slovenské bary? Koleg? Ano. koleg, zajímavé. Pardon, jo, za kolek. Protože oni, to je ten vzduch, to oxiduje a to je špatné. Oni ani raději prelievajú, lebo však, aj keď musíš robit hárky a prelievaš hore-dole, je tam nějaký ubytok a většinou to tým barmanům naučtují, no. lebo jim potom chybá alkohol. Ale to je opravdu, opravdu to, to poškozuje, takže já tvrdím jednu věc. Ať jsou v barech, skutečně, jo otevřené prostě lahve do těch 50 euro a ty všechny dražší lahve by se měly udělat. Akce, degustace, prostě Prý, přijdeme, vypijeme. Potokil. V té hospodě, pojďme, uh -huh. pánové, pojďme. Jako, tak jak když je prostě, jo, já jo, nevím, zelenina má být čerstvá, tak pojďme tady otevřeme uh -huh. lahvi lahvy, nechme to vyvětrat a pojďme to dneska večer vypít. Pojď, uh -huh. pět, deset kámošů, každý si dá dva, tři panáky. Já když to tam vidím, ty drahé flašky, často jsou to i ty ludvíci, ty koněky, prostě mega drahé lahve. Uh -huh. A to, ale začas. oni jsou tam, a to tam, tam, tam 7 jsou... roko a to Měsíc, nikdo z toho nenali. Jako víte no? co, já jsem ty destiláty, my jsme tyto lahvej koupili, i to karony věci a zkoušeli, někde bylo, víte co, místo, na etiketě bylo 55%, jo? my mm. jsme to změřili, jo, fyzikálně, tam bylo už jenom 32% lihu. Pánové, to byla pachu, to bylo jako no? jak dě, to bylo jak nějaké torzo, torzo alkoholu. A proto já říkám, jako že ne, pojďme, dělejme kluby, dělejme prostě gengy, dělejme akce v hospodách, v restauracích, jo, bez ohledu na to, ale jak víno, že to nemůžete, víno se má vzít a vypít, že? Ano. Oni tvrdí, jakože, jo, to je právě u nás je to pravidlo, že chlap pět deci, jo, a ženská dvě, jo, jako, jo, ale klidně ta ženská vypije pět deci, chlap dvě, ale ať se to víno vypije víno, dobře, on to zavákuje, nemůže skladovat víno, jo, týden, ano, dvě, no, neprac, jo, jo. Ale je celkově, jakože ohledem vína je taky strašně super ten, ten mýtus vlastně, že že, že čím starší víno, tím lepší je. Víš, že i když jdeš na naštěvu... No, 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 že když jdeš na naštěvu alebo tebe naštěva donese, tak jedna z prvých věcí čo, tak se pozrujeme, že jaký je rok toho vína a, celková, že to toto je dobré, to, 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 si odložíme a tak. A, a vlastně těž nie, 90% no. vůbec ne, <laughs> vůbec. Jsme dobrou... mají 30 rokov odloženou prostě nějakou bělou odrodu. nemá potenciál zřejmě. No? Dobrou věc mi řekl, protože lidi se ptají, že když třeba, jo, rum stojí 100 euro a pak má 10 let. Pak ta stejná značka, mm -hmm. Apple Tone, má 30 let, jo, mm -hmm. samozřejmě je dražší, třeba 10 krát to 1000 euro, tak Apple Tone 84, to je jo? nedávno. Apple Tone je Ano, ano, vidíš. Aha! No, no. A má master blenderku. E, nemusíš, poslouchej, můžeš se klidně opít ze 47 voltů, Jo? Já už ale jsem. když budeš teoreticky připravený, tak tě beru více jak ta, kolegu. Jo? Jo? <laughs> a, já už a, jsem teraz že dost opitý. Ale tak. počkej, uh, uh, chci vám říct jednou, co vysvětluju. Oni si totiž myslí, hodně bohužel jo, u i dražších destilátů jo, je to o snobárně. Jo? Lidi si myslí, že jako on se prezentuje a přijde do hospody, jo? je to u vás, u nás. Já chci toho nejdražšího. A, roka, to. Ano. Prosím já vás. to přesně. Dělají to hokejky, kopačky, jo, prostě slaví Sina, mm -hmm. syna, jak si to ne... Vůbec ano. neví, neocení to za prvé to, a, a ale... to hovorí. Jo? Jedna z nejlepších věcí je, když chlap dojde do pít do baru, pozri se hore na ty tabulky napísané, doslova vidíš, že jde prostě ten graf, že doprava, najdrahší dole, mm -hmm. najde tu najdrahšiu a pově, no, jeden ten lafroag. A ty máš, si kokot, normálně, Aaaa, to chci říct, když se mě takto ptají, já říkám na rovinu. U nás, já si myslím, že kvalitní víno, protože víno asi opravdu pil úplně každý, tak prostě je víno, třeba uvedu příklad, za 20 euro, jo. a o 20 euro je určitý standard dobrých, dobrých vín. A jestli už potom stojí 1000 euro nebo 2, mm -hmm. pánové, tam není jako není tam rozděl, tam až není ten rozdíl, jenom. tam už začíná být často i jako opravdu jako snobárna. Ano, jo. ano. Pozor, protože je ta hranice... Už to není o kvalitě vína, je to přesně o zohnatelnosti, no říkám, o těch dalších 90 aspektoch dalších. Teď jsme uváděli na trh nějakou novou lahev, ona stojí kolem 2000 euro, Appleton Rubik. Kluci moji, jako z klubu, my to zkusíme. Říkám, hoši, Podobně chutná rum, který si koupíte, to je lehk, dřevíčko Je to škoda, jako ať si to nechá nějaký sběratel. Jako, je to, není tam žádné překvapení. A ty lidi totiž potom, oni jsou často neštvaní, protože čekají, že čím víc zaplatí peněz, tak dostanou jak kdyby něco navíc. Jo? Mm -hmm. jo? E, já jsem vzhledem okolností, když jsem to vysvětloval, tak jsem googloval, kolik stojí nejdražší evropská prostitutka. Mm. Tak chce... 60 tisíc euro za noc, jo? Já ja nevím, či jsem ještě A co raz... som... No a já jsem právě... Vzpomínal no, jsem, že máme takého předsedu parlamentu. Hej, no, a já ja, <laughs> ja chodím po slovnáskách, no. tam stojí a sločny za tricku. No, ale še, jo? o čem je to jiné? <laughs> tak já. Ja Jak sem? víš? Dívejte se. Nevím, eh, nevím, nevím. Samozřejmě eh, je třeba možnost lidí, co mají peníze za 4-5 milionů českých, letět do vesmíru, že? nebo ten Elon Musk a tak dál. Ale tady jsem říkal, že bych přemluvil nějakého poslouchy bohatého kamaráda, aby mi, aby mi řekl, co tady za těch 60 tisíc euro, a to je tak přesně s tím drahým rumem, tam už ne, jako ona má, jako já nevím, víš, jakože to, no. Nemáme tady žádný erotický pořad, ale k tomu toto přirovnávám. Tam nemůže být nic navíc. a nevím, co by tam mělo být, jo? To. Dane, spravit ty dane. <laughs> za celou Nevím, povedz. Ho, hoci kedy pritom... Ten istý rum, že či... No. No. Já ja už jsem dopil rum. Dones to, ja už som dopil. to, dones to, karony. Jo, jedno si nech, protože to je to je zrovna... Jenom lahvičku, to si rozlítá. Jo, jedno si nech, jo. Toto je vlastně náš zatím nejdražší... Nalej no, najprv sebe, nech nelezeš na obraz. Dívejte se. Toto Aha. je, zrovna, toto je zatím náš jako nejdražší rum, protože sud byl extrémně drahý. Udělal se... jsem se narodil, prepad, že jsem... Týdl. No a to je právě e, náš revoluční 89, který okay. svobodu. A toto je opravdu jako, že, A ten zaniklý lihovar. No a toto je... To bys... je to, co ten pan našlúpil celou tu produkci a celý tento... Tak, Stále to, je... to vzpomínáte s Frankom. je to evidentné, je to velmi důležité. tady jedno otázku, ano. lebo ty hovoríš. no. Koupili to dvě lidi. Zaprvé s Velierom, ty jsi ambasador Velieru. Ne, pozor. Velier je Luca Gargano, to je italská společnost, která v podstatě plní a obchoduje. A pražské UPBčko, jo, a on má po celém světě jako svoje partnery, jo? Mm -hmm a v podstatě já propaguju velierovské věci v České republice. A ano, jako přes, přes uh, ano, ano, ano. Jo? Ale zároveň si všetky sudy kupoval od Bristolu, čo je přesně ten druhý No, protože veš. Luka Gargano to neprodá. <laughs> okay. Karony ti nikdo neprodá. Víš, jak jsem získal ty poslední tři karony, co teď připravuji a co budou stát 2000 euro, jo? Musel jsem podplatit jednoho židovského šmejdíře. To jako sehnat karony, to je, to je jak modrý Maurici uznámku. Jak... no, no to tak to, to potom, ale... proč to máme my pít konkrétně? Poslouchej. proč jsem ta, že poslouchej, je to, moj, je, to, jako je, to, je, je to jak kdyby moje, moje produkce, jo, a tím pádem já jsem udělal, poslouchej, je v rámci marketingu, jo, pro všechny ty jako, jak kdyby zájemce nebo kdo má zájem, tak jsem to udělal jako ochutnat jako raritu, rozumíš mi? Když veze, že dneska... Tak velmi, se, dneska je cena na černém trhu, to má, toto jsou 3 centilitry, jo, takže cena na černém trhu lahve je... 50 tisíc viděl to 70 tak já nevím kolik stojí ta lahvička jo, jo? Já nevím či 50 tisíc lebo posledná aukce byla za 55 to byla Počkej, 000. na alkoholu to jsme blokovali protože to byl ten vyhozený člen jinak jako Belgičané to kupují kolem 60 tak to máš třeba lok tady za třeba Prosím tě, kolik je 50 tisíc děleno 70 tisíc? já zhodím, to nemůžu. 714. No, takže to je tři, 30, 30, euro. 30, euro. Tak, tak zase to není až tak. To je luk za 30 euro. A pozor, to není až tak ale ne? vydrž. Ale proč? Je to, mě i ženě nám to velmi chutná, má to krásný závěr, je to radita, jo? Ale na pití to neodpovídá těm penězům, jo? To, že to hmm. sběratele takto vyšponovali, já jsem to prodával za 600 euro, Jo, sběratele to chtějí, protože je to rarita a protože to už nikdy nebude. Já Gabo si dal o oveľa viac jako mě Ale počkej. Těby tě se ty sudy tak vyšponovaly cenou za ty dva roky, <sík> že zrazu to nemůžeš spravit za 6 za 2000? tisíc? Alebo... Je, to budou tři karony, to, to, bylo jedno. Aha, no to, okay, okay. to není jelahev. Já dávám tři. Ale to je všechno tajné v klubu. Za únik informací z klubu se taky vyhazuje. Jo? Tak, prepář. Dívej, já hledám jakýkoliv důvod, bych koukoliv vyhodil, protože já mám prostě... Máma tam vela lodi. Jo, ano, ano. Není, já už tam dvakrát byl dneska. Dívej, jako asi znáte všichni film Sofína volba, prostě nedá se nic dělat. Jo? Sofína volba každý den. Ale je to tak, že prosím tě, nakoupím si vždycky vodku, jo? A jak si koupím vodku, já rubař, už se ví, že bude zlé. Já jsem bez nýpavotky, těž. No. Většinou se bodím s Já nějakými ženami. Já na tyto jako razantní rozhodnutí radši to řeším s vodkou. Okay. A víš, co je na vodce? Vodka je nejjednodušší chlás. Tam vůbec nic není. No. Oni akorát pičou, že 16x filtrovaná, nebo 150, to je, no. to, je, to je šaškárna. Ale, jo? Takže to je čisté a hotovo. Pak jsou represivní ty tak vy jste stand-up komice, já tady vykládám takové Lebo jako nějaké... Ale jak bude miš že jakože hey no. my nezavadzáme ti v rozhodu. Jo? <laughs> no. Jako ne, mně jde o to, že jo, protože lidi udrží pozornost 15 minut a potom je, je musíš něčím jako uživit, musíš je... nějaký joke nebo něco takového. Nefunguje to nějak, tak. Lidé jsou schopni pozerať 3,5 hodinové podcasty a jsou no. s tím úplně v pořádku. Na jedné straně ano, lidem se zkracuje pozornost a celý tento cyklus, na druhé straně len to vyplavuje viac a viac lidí, kteří si uvedomujú tento fakt a mají radi dlhé formy. Dlhé, po, dlhé podcasty, momentálne Joe Rogan podcast je, že najsledovanejšia relácia na svete. z prevyšuje no. hociaké správy, hociaké čo. A je to len jeden chlap, ktorý sa rozpráva so svojím hosťom na takéto kamery, doslova se tam nič nedeje, žiadne lececky, žiadne alegorické vozy, nič. Jo. Nudný rozhovor. A tri a pol hodiny. Keď to chceš pozerať a zaujímať tě to, tak si to pozrieš. Keď nie, tak to vypneš. Môžeš to pustit, hoci kdy, kdy chceš. Na etapy. Je to na, na etapy. Reálně, a já ja například, uh, aj tak to vznikl, tento náš projekt, že vlastně my jsme to chceli, len čisto jako taký marketingový tool na začátek, lebo aby se lepše predávali lístky naživo v klube, lebo to je mm -hmm. náš normální zaměstnání. Jo, takže vy máte klub a tam jako... jako... Nemáme my klub, no, chodíme vystupovat. Jo, no, vystupujte, jo. Tak vás i nějací miliardáři jako objednávají, jako třeba na narozeniny ale. A je to A to zadějeno. To třeba u nás na stojáka, tak, to, jako to, to, to A no, to, no, no? No, Akorát no, no. Ovele jeho. Ale že... No, hej, ne, hej. Nepo, a teraz bez hociakého tohto všetci viete, český stand-up nie je na tom až tak super. Čiže, ale sú ch, mladí chalani, čo sú že naši kamaráti a robia to dobře, Ale tá, toto nastojaka, co vlastne je najznámejšia česká záležitosť, tak je veľmi taký slabý čajový odvar. My sme sa je vypracovali... to presne ako rum doliaty veľa vodou. My jsme to vypracovali ako komici. Hej? Uh -huh. my, my sme... Od začátku šlápeme jako stand-up komici, píšeme si věci, chodíme, chodíme. těch českých, těch nejslavnějších, jsou herci. No. To ktorý... je hercká záležitost. Vy jste od začátku byli komici, už to rozumím. A zeptám se jinak, jakože třeba, když máte nějakou politickou satiru a věci, čemu se hmm. lidé nejvíc smějou, když si děláte srandu z jejich neřestí, sami ze sebe nebo z politiky, nebo co co lidi nejvíc rozesměje, Zo seba nejvíc a rozprávat o věciach, které jsou těm lidem blízké, také co poznají, jakože šeci aby si rozprával, že když je například téma šport, tak já ja rozprávám o tělesné výchově, lebo začal každý. Ja, každý ano, tam byl v těch červených trenírkách, Když bych o fotbale, už si nechytil 70% publika. Jasně, se mě bavil, že si s kýmkoliv začnou bavit školní jídelny, jak jsme museli jít něco, co nám dalo. No, a to každý to se. Každý, to to školní jídelná a každý ví přesně jako hmm. prostě. Já jsem ja no, včera včera měl show v léči, uh -huh. velmi katolické, velmi kresťanské. <coughs> mesto. jsem si toho mikrofonu A cítil jsem velmi dobrý byli. fakt, že byli velmi dobrý a chceli s těmné věci tak som vyskúšal to, že, že vždy poviem niečo velmi temné, mám taký, že mm -hmm. čierny humor, vždy poviem niečo temné a vždy se z publika ozve, že Ježiš, vždy, vždy niekto pomedzi to, toto, je nejaká pani, ktorá Ježiš, Ježíš. a že z toho vynechajte a potom plynule prejdem do toho, že Ježíš, ako on mal tu prevrtanú ruku no. tým klincom a mal tam tu dieru. Že myslíte, že niekedy ho napadlo, že Jo. <laughs> v nejkatolickějším meste na Slovensku, které máme. Kde je majstra Pavla vlevočí? His, historická. Kostolný oltar. Každý, každý měsíc jsou tam dobré, že nepůjde. Traja svety jsou stále. Ano, je tam, je tam hora, vlastne, kde se zjavila A. pana Mária, co tam půjde. Každý hore. rok se tam zjavuje pana Mária, že desiatka mluví. Načené lidé, načené absolutně. Ono je to i presné o tom, že vlastně vieš čítať ten rum, tu miestnosť. Presne to. Aj, ten rum, je, o tom je to aj, aj, o tej sociálnej inteligenci, presne to. Si tam, pozeráš sa každému jednému z tých ľudí do očí, ako taký malý počítači, kdež, dobre, okej, tu môžem, môžem pritlačiť, okej, keď toto, tak tamta pani vzadu to nerozdýcha, alebo rozdýcha to a nebude robiť problém, alebo nerozdýcha to a postaví sa, budeme mi to nechcem, či tak, tak rozmyslečky. Mně se totiž líbí, dívej se, protože hodně jsem, jak cestuju, viděl ty náboženství a řekl bych, čím je náboženství starší, tak prošlo pubertou. Jo? Islám je ještě v takové agresivní pubertě, proto nesnesou ty fóry a ty komiksy na to, ale. Zatímco my, když uděláme i komiksy, Ježíš věci, sám jsem jako katolik, ano. ale já se tomu umím zasmát. Umím to jo? a to je přesně, že oni se dokážou na to povznést. Jako Dobře, ano, ano je to fór. Ale e, e, ti arabové na to reagují, oni, oni potřebují podle mě, protože hodně jsem Země, tak 300 let, jo, mm -hmm. a oni budou, jak my, budou prostě víc v klidu, jo. Protože říkal že nejstarší hinduismus, jsou, pak vznikl buddhismus, ale jsou fakt víc v pohodě, protože, ano. jako, a to je podle mě hodně, eh, hodně, hodně důležité, jo, a skončili by třeba i tady tyto, ty, ty, tyto problémy, takže jsem rád, a člověk to rád slyší, protože, víš co, kdyby kdokoliv z farářů mohl vyprávět, jo i ty zpovědi a věci. Já si myslím, že to by byly zajímavé knihy. To je to lepší, jak Biblia. To bych, to bych, no ty máš třeba si nepřehnal jsem to s tímto fórem, jo, ale on opravdu, kdyby to dal někdo jako, že, na webovou kameru a pustil to, tak bychom kolikrát krutili hlavou, že? Co se v té zpovědnici dozví za zjavně budeme si potom představit moju církev. Dobře, <laughs> chlapi, pojďme teda ještě nějaký pár dotazů. no, pojďme, Frank, pojďme. Jo? Otázky od Franka. Hejla, jsme je, já, mám teda otázku, že jako odborník na rumy v Evropě hlavně, které destilerie, ale teda Butler, by si ty odporučil, teda okrem Rumšarka. Vím, že jsi vyjazaný nějako... – Ne, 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 dohodu. úplně nedívej, naprosto v pořádku, protože základ je jakási objektivita. Většinou, když se vrátíme i do historie, to, co jsem tvrdil, tak tvrdím pořád, jo. Například nikdy nebudou populární, jo, v Česku, a ve Slovensku, takzvané zemědělské agrikolerumy, to jsou ty francouzské, protože ty se pálí vlastně a dělají se s fermentované šťávy, nezmelasy, jo. Řekl bych to asi tak. Eh, – Hodně, protože sleduju prodávanost rumů eh, na německém rakouském trhu a domnívám se, že Češi, Slováci, Rakušáci a Němci mají stejný jazyk. Šnitř, tak to to je řízek, eh, cukrové rumy a tak dále. Takže frantici naši žabožrouti, mají ty svoje agrikole, jsou navoněné, prostě více jak 5% lidí to nebude pít. Jo? Takže máš rumy takzvané španělského typu, anglického typu a francouzského typu. Melasové rumy jsou rumy anglického typu, a ty tady budou populární a prostě chuťově sedí. Takže víceméně, když se vezneš všechny rumové destinace, tak tam, kde byli angličané, tak se dělají jako kolonizátoři rumy anglického typu a tyto rumy tady chutí Čechům, Slovákům, Rakušákům, Němcům. Jo? Samozřejmě dneska většina těch lidí, 8 z 10 má ráda ten přidaný cukr. Takže tím pádem, samozřejmě zcela na rovinu řeknu, že Dominikánská republika, byť sám jsem ty rumy dovezl, jo? velký úspěch nezaznamenala, a to jsou rumy španělského typu. Ty se zase dělají tak, že je, je, je vylisuješ cukrovou třtinu, vznikne ti ta šťáva. Pokud se vaří, tak se z toho dělá cukré melasa. Pokud se nechá skvasit, tak jsou to francouzské rumy, to je skvašená ta šťáva, ale pokud se ta šťáva nechá zahustit, odpařit, tak vznikne takzvaný cukrový med a ten potom se fermentuje. A, okay. a to jsou rumy španělského typu. No, jo? Okay. A to jsou tři základní rumy. Španělský, francouzský, anglický. Takže našim jazykům chutnají jako rumy vyrobené z melasy a z toho ještě, jak je diplomatiko, diplomatiko je konkrétně rum španělského typu, jo? že se pálí ten, ta zahuštěná šťáva. Jo? Jako pálí, pardon, fermentuje a pak následně pálí. Jo? Takže uvedu příklad v žádném případě Dominikánská republika špatenka, jo? Kubánské rumy taky špatné. Ano, lidi byli na Kubě, každý byl, prosím vás, v tom baru v Havaně, ta Hemingwaye a tak dále, jo? Ano, každý pil nějakou bílou Havanu, jako z coca cola Kuba Libre, všechno, ale destinace, které jsou momentálně jako opravdu populární, teď jako z toho, co vycházím ze sociálních skupin, jo? Určitě na prvním místě je Jamajka, jo. Všechny tady ty prostě ty jejich destilery Hamden, jo. Uh, hem, uh, hem Appleton jo uh, Barbados a Foursquare Square a další Moongate jo takže Barbados, Jamaika a samozřejmě Mount Gaysom, Mount. a samozřejmě ten, no, Guayana, Rumi, DDL a tak dále, jo? To, jsme si to jsou ty srandu, Angostury prepač. a podobně. No. To jsme si robili srandu, to jsme koupili. Mount Gay, tepl teplý, hey, vrch. Teplý vrch, to jsem donesl. sobotě, tak jazero teplý, vrch. teplý vrch. na Slovensku <laughs> velmi populární názov, strašně veľa dedin má vedle ale, sebe vrch, e... který se volá teplý vrch. Oni se považují za nejstarší destilerku na světě, Dobře, ale poslouchej, má to zase jeden problém. Buď je tam, tak jak máš, tam jsou čtyři destillerie na Barbadosu, jo, a buď tam máš soukromého vlastníka, jak je Richard Seal a Foursquare, jo, a dohlíží si na to a má v tom svoje jméno, a Moon Game patří e, e, korporátu a jakmile to řídí korporát, tak korporát zajímá jenom zisky. Ne, a to je to na každém letisku A proto to máte všude zase sebe Já nikdy. To není ani že drahý rum vůbec. Pravda. Já ty rumy radši vyliju tady do Dunaje, než bych je někde prodával pod cenu a vyprodával hmm. někde v tom. Jo? Hmm. Protože, jak říkám, i z rumu, který třeba nesedne lidem, vždycky z toho jde udělat dobrý vajčný koněk. Ale já si myslím, že jako, že jako my, základ prostě mě a mého partnera, tu Jirky Rábela, je, že když cokoliv děláme obchodně, marketingově a podobně, tak hlavně nesmíme působit jako zoufalci. Mm. Takže i když se bavíme, že třeba něco nemáme úspěšné nebo třeba se nám něco nepodaří, jo? Tak radši to rozdáme zadarmo, ale nebudeme se chovat jako zoufalci, protože lidi prostě jestli chceš mít úspěšný projekt, jo, nesmíš působit zoufalým dojmem, jo. To je základ, jo. A tady mm, víte, co je velký problém? Ty řetězce, totiž mají odměnu konkrétně makro, ten management, jo, že oni na konci roku dostanou odměnu z takzvaných vyprodaných skladových zásob. Takže oni veznou produkt, často ho dávají i pod výrobní cenu, jenom aby dostali prémie. Jo? A to ten produkt, ale obecně teď jakýkoliv prostě poškozuje. Jo? Takže já si myslím, že mm, nejlepší doporučení a nejlepší prodej, jo? protože když jsme se bavíme o rumšarku, který před třemi lety neexistoval, dneska ho zná hodně lidí, tak je o tom, že e, někdo si to koupí, ochutná to, a nabídne na to příteli, ten si to dál. Takové bych řekl taková pozitivní reklama. Ale pozor, pozitivní reklama se šíří aritmetickou řadou, negativní geometrickou, jo? Mm -hmm. Takže ale není potřeba jako nic hodit a tak dále, jo? Pořád by to mělo zůstat jako, měli by zatím zůstat ti lidé, kteří to vybírají. Neměl by to být ten korporát, protože korporát to je jenom jako strýček skrblík, dolary v očích, jo? A to, takže jakmile, jakákoliv destillerie patří korporátu, jo? Kde není trošku taková ta lidskost, je to jak kdyby špatně, protože já si myslím, že nebo dřív, nebo později se to projeví takto. My například teď jsme byli chutnat v pátek 45 našich sudů ve výzovících, co dostažujeme. Uh -huh. Z hlediska ekonomiky říkám, toto už bych mohl vypustit, to už by lidé mohlo chutnat. Tým se proti mě postavil a říká, ne, nechme to ještě rok v sudech, Ať je to lepší. Jo? To znamená, že kvalita byla před jako ano. penězma, kvantitou a tak dále. Mm. A asi každý, kdo je nějaký jako umělec nebo něco tvoří, tak prostě víte to sami, tak chcete vytvořit třeba dobře, máte nějaké stand vystoupení, tak jako to pilujete a chcete, aby to bylo lepší. Nejdete s nějakým polotovarem, pokud to nehoří. Jo? A toto korporát ne, Korporát, jenom, korporát zajímá jenom, jako kolik to hodí. Jo? Přesně tak, a akcionáři, kolik dostanou peněz. Takže, ale to je takové obecné dělení. Jinak samozřejmě ti říkám, Guajana, Jamajka Barbados, jo? Asi takové jakože nejzajímavější ty. Taky, že například Pla, Pla, Plantation teda vyšel v takých single cask verziách. Tak zase poslouchej. Plantation, samozřejmě Alex Gabriel, francouz, dělá to, že to chytl za včasu, začal někdy už před rokem 2012, jo? Máme jejich zastoupení, dělá to můj kolega, on dělá jednu fantastickou věc. Ve své podstatě se ve světě moc nepije konjak. Takže koněk pijou jenom francouzi, jo? Jako, ano, za komunistů se u nás koněk pil, dneska nějak moc koněk ví. Ale enko. ještě taky kurva zjer je stále. Pozor, ale ne ve velkém. A, ah, okay. Ano, takže hej. Ale... Víš, co každého zajímá, já nepotřebuju, ty nemůžeš. Já když přijdu na linku do Vizovic, mm. oni řeknou, že mě dají na linku tisíc lahví. Jinak, když to plníš ručně, mm. ta cena je prostě hrozně drahá. Metrálně, Takže jedná se o to, že ano, koněk, je hodně francouzský, ano, a ve protože koněk nějakým důvodem byl povolený, protože byl i jako z Ruska koněk, gruzínský a tak dále, jo. On měl to jistou dan jako víno, mal za tak pozor, zase. Ne, ano, ale někde? ve Francii například na francouzské rumy Agrikole, je poloviční spotřební daň, jak na melasové, jo. Mhm. Ale takže se jedná o to, že co, chci říct. Alex Gabriel dřív koupil jako firmu na koněky a on koněky prodal a zůstaly mu koněkové sudy. A vlastně ty koněkové sudy neměl pro ně využití tak před těmi už 15 lety začal kupovat tehdy levný rum a lil ho do těch svých koněkových sudů. Jenomže on samozřejmě, dělá takzvané jako kontinentální dostařování. To znamená, že on třeba používá sudy z amburany, to je takové sladké dřevo a tak dále. Takže ano. Alex Gabriel, prosím tě lidi, já jako bych za to střílel. Lidi si nesmí plést. Název butlera, jo? Botler se může jmenovat uh, Mickey Mouse, jo? A název, a název destillerie. Plantation je název butlera. To znamená, že Alex Gabriel, jo? díky tomu, že ve Francii máš špičkové vinné sudy, koněkové sudy a tak dále, já kdybych chtěl dělat rumy v příštím životě, tak se chci narodit ve Francii, protože ve Francii máš ten materiál, do čeho ty rumy lít, jo? Oni v tom Karibiku, poslouchejte, proč se všechny rumy lijou, prosím vás, pánové, do Bourbonu? Bourbon je nejvíc vyráběná americká viska, Můžou se ze zákona použít jenom jednou. Takže když oni něco vypálí v Karibiku, rychle potřebují nějaký sud. A nejlevnější sud je právě burbonový ano. ze státu i kvůli dopravě. Takže 95% rumů je nalitý v Karibiku v burbonových sudech, protože jsou nejlevnější a jsou po ruce. A tyto věci nakupuje Alex Gabriel a právě to vylepšuje, finišuje a dostařuje. V koněkových, v pivních, ve viných a tak dále. Víte, co je třeba můj sen? Jsem tady na Slovensku, už podnikám kroky. Chtěl bych vzít dobrý karibský rum a aby působil kapku do sladka, co chutná lidem, tak Tokaj... sehnat sudy od tokajského vína a nalít ten rum do sudu od tokajského vína. Protože to tokajské se lehce propíše do toho rumu a může to být velmi zajímavá věc. Dobře, já se teda zastavím tě na chvilku, to že. Jsi. V čom? V, no. v za prvé, právě jsem dal chalanom Force Square 2007, který by měl být v Bourbonových sudoch, ak se nemýlim. Oni vždy dávají do Bourbonových sudů. On... Ale je to od těba, čiže nevím. No pozor, on byl převezený do Anglie a tam byl přelitý. Ale já potřebuju, prosím tě, to jsou desítky rumů, já potřebuju si o... na našich webových stránkách, máš ke každému rumu detailně všechno napsané. Jo? Já teď nevím přesně, jestli byl. Poslouchej, víš, co se dělá? Často, když koupíš levný rum, tak jo, to přelíváš v Anglii jo? do takzvaných repasovaných sudů. Pánové, repasovaný sud je zajímavá věc. Ty vezneš sudy z různých typů alkoholu, Ah, a a složíš, do, složíš dobré prkna. Oh, nice. A on ti tam vlastně jedno prkno ti dá víno, druhé prkno ti dá bourbon, třetí, ale toto to, sam to, nevěděl, kovecko, to to, to, to toto nice. sam nikdy neviděl prodávat jakože ako to, to nazveš, jako ale... to nazveš toto. Já, že? Ale co, prosím zá... bar, <laughs> zá... <laughs> základní věc, ty bys měl víc pít a méně to brát vědecky, jo? A, no, protože jako především je to jako určitá zábava a jakože požitek. Dívej se, my to píšeme, že je to jak kdyby repasovaný sud, je to je tam tak? uvedeno a každý ví, co je repasovaný sud. Repasovaný sud se skládá třeba z osmi rozdílných prken, jo? Takže se to tak bere a důležité je, prosím tě, výsledná chuť. To je No, ale v tom, gamble. V, tom, v tomto konkrétnou bílou Foursquare to jsou dvě hlášky, obě dvě jsou rovnaké, lebo mají jedna černý, jedna modrý a jedna červený uzáver. Jo, ne, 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 prosím tě, lahvičky to ne, to ne neber, toto jsou vzorky degustační. Ano, jo. je to to jistý, Je to že? ano, je okay. to bílá edice a je to Foursquare. A prosím tě, pokud se nepletu, tak my jsme dělali Foursquare celkově dvakrát, Jeden by měl být víc čokoládový a jeden do kofily. Ty no, ale myslím, že jste byly 2007 a 2010. A to, uh, to je 2007. Prosím tě, dej to ochutnat moji ženě, ona ti hned řekne, co tam máš cítit. <laughs> není to brutální risk používat také to repasované po, uh, pozor. Věže, v... ne, neboj, není to risk. Uh, uh, oni, když byli v dobách krize... A jak je tam ten quality control? Chodíš to pozrát... Poslouchej, ty ceny, za které nakupovali ty rumy, než se staly populární, to... byly úplně směšné. A to nezaujímalo. My se bavíme o tom, že ty rumy mohly prodávat třeba za dva, za tři dolary litr. Okay, Takže oni, často byl ten sud, neber daně. Uvědom si, že na alkoholu no, jsou no. nejdražší daně. Chlapi, krabička cigaret pro boha stojí 140 korun a e, výrobní cena cigarety 20 korun, daně 80 sovků. Takže tam jsme, my všechno tady, co pijeme, spotřební daně. Stát, no. všechny ty peněžky jdou přímo do ministerstva zdravotnictví. Ano, mám, mám, na naše, máme dokonale zdravotnictvo, dokonale škola. Na naše nové pluce a pečinky, proto preto platíme vyšší daň, jak jsem to správně pochopil. Doufám, že je to tak. Uh, tak uh, vaše žena potvrdila, že je to uh, znova naplněný sud po Bourbonu. Jo? No, takže to ano, takže to, to z do Ale Bourbonu. to znamená, že jste zobrali ten původný sud, rozobrali, přinesli. Ne, rozobrali... Uh, my jsme koupili hotový sud v Anglii. Tak Nový. Ne, ne. Ne, ne, po burboně. Ale teda jiný a To, co plní prostě... v Anglii, promiň, to, co plním ve Skotsku, jo, tak to jsou jejich sudy, jo. Oni mi prostě pošlou, oni, dívej se, to jsou lovci sudů, tak jak jsou lovci Jasne. Lebek, Hedantři a podobně nebo, tak jsou zase lovci sudů. Takže lovci sudů ví, že jsem botlér český, oni mi pošlou zajímavé ulovené sudy a zeptají se mě, chceš to naplnit? Můj degustační tým to ochutná, a on třeba z toho má za to, že ten dobrý sud uloví, jo? mně je jedno, jestli ho vyloví z moře, doveze z Karibiku, jo? nebo ho klidně někde ukradne. Důležité je, že je v tom dobrý rům. Má na tom 20% a já řeknu ano, toto se nestydím e, naplnit. A všimni si, že v té oceánské edici, tady je to vidět, podívej se na tu zadní etiketu, jsou vždy podepsaní dva lidé a ty lidé svým podpisem ručí za to, jo? že je to kvalitní věc. Jo, to, to <laughs> prema, ne... Ja ešte raz to preruším, lebo v podstate diktátor robí toto isté a má z toho svoju super zberateľskú edíciu Two Masters. No. Keď si hovoril o tom Tokaji, tak je to presne o tom, že oni zoberú ten svoj kolumbijský 40ročný rum no. a zmiešajú to s master blenderom v Tokaji a v podstatě se obě dva podpíšu pod tu etiketu, že spravili takovou výjimočnou edici, že je to v vím, ale já, v já, já totiž to beru pořád. Batě, když si vymyslel termín, protože hodně dělám dobatí, batí, do nadací, termín spolupracovníci. Spolupracujeme, jedno jsi si ředitel nebo dělník. Uhum. A nezlob se na mě, ta edice je jako moje, ano, musí být nějaký vedoucí, jo, ale jako je klubu, jo. A já nemám rád, když se pořád používají nějaké pseudoména blendmasterů věcí, jo. Uhum. Každý jednotlivý člen řekne, jestli mu to chutná, nechutná, jo. Přece nikdo ti nemůže říkat, jestli se ti má líbit blondýna nebo bruneta a ohromovat ti nějakýma jménama, když ve své podstatě toho člověka pak se na něco zeptáš odborně Jo, tak je to zase jenom marketing, jestli mě chápeš. Jo? jo. Don Papa je klasická ukázka, kdy nejlepší marketingová firma na světě převálcovala úplně rum, to je úplně obyčejný průmyslový rum, je do toho nalitý chemický vanilin a prodává se to za mambilion, jenom je proto, za 300, že marketing přebyl zdravý lidský rozum. Je to 380 euro v flaše Sherry takže já samozřejmě prostě, jako dí, dívej se, jako je určitý, je prostě, jako je u, určitý inteligenční koeficient a já jsem si často myslel, že jo, lidi neskočí na nějakou falešnou lacinou reklamu, ale bohužel, jo, často se pletu, jo. Já tak si to... myslím, že každý člověk by měl sám umět odborně posoudit, jestli je to kvalitní věc, jo, věci a hlavně tomu rozumět. A ne, že ti někdo, jo, na webu, krabici, jo, nebo přes nějakou reklamu vnutí nějakou myšlenku, která třeba vůbec není opodstatněná. Jo. Ale teda toto je. Ten ešte raz se vrátim k tomu, čo mali chalani na liete. No. A... velmi Veľmi vyskojí od iné to vonia. Víš, no, proč to je bourbonej vyskojí? Veľmi vyskojí. Vyskoj, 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 čím díl ale... Máš, ale proto ale... používam ty vyskaře, čím díl máš ako ty rumy v tom bourbonu, tak sa ten bourbon výrazne propisuje a začíná z toho byť víc vyska než rum. Jo? Ale, dm, ale, ale bourbon jako, ja je, ja, já, burbon já, burbon já... je sladučká viska, ano, ale ne, toto ne, vonia ne. tak dymovo vyskojí. Ja len chcem, že k tomuto forskám... Krásne, toto vonia prekrásne. 8 rokov v tom pôvodnom súde, podľa toho, čo tu máš napísané na stránke, a potom ty si ho do Anglicka a tam si ho nechal ještě 6 dalších rokov? Ne, to už je angličané, prosím tě. Já kupuju od těch, od těch, uh, lovců sudů, to je koupené od společnosti Glenevan. Vždycky Anglie, Skocko mm. z 80% kupovali a mají neskutečné zásoby a žijí tam zásoby whisky, jo? Ale když měli volné kapacity, věci, tak dokupovali a rům. sem tam vzali levný rum, jo? Takže všechny tyto sudy, které já kupuju a plním, většinou kupuju od společností, jejichž je deseti, stoletá tradice ohledně visky. Uh -huh. Takže rum ještě před pár lety byl u viskařů jakýsi takový odpad. Jo? Takže oni vlastně mají ve své podstatě to, jak bych to řekl, jak na zahradě jedli plevel. Jo, Normálně pampelišku, jak je to po vašem, pampeliška slovenský, Pupava uh, nebo pupava? Pupava. A pupava je normálně ideální do salátu, ale každý to bere jako plevel. A. Ale vždyť je to na bázi čekanky. Jo? Takže prosím tě, tak jak je pupava v zahradě, tak rumy pro viskaře. A oni nám vlastně nabízí tyto sudy, co tam mají ti vyskaři většinou, když jsme rumaři, a řeknou: Nechcete si ten náš sud koupit? Pošlou nám vzorek. Jo? Ano, ano, jo, já jsem myslel, že si kupuješ sud. Nie, že už To to, člověk dělám, v tom sudě. to dělám, teď ty poslední hmm. ano, ano. dva roky, a to dělám ve Vizovicích. To znamená, že to je ten projekt UFO, ano. a to znamená, že, abych získal takto, eh, popíšu to na ceně sudu. Když koupíš sud v Karibiku, Stojí třeba 10 000 euro. Když ho kupuješ přes Angličany, takzvané sudové překupníky, jo, už stojí 20 000 euro. Mm -hmm. A ty ho pak prodáváš v lahvích a výňkasuješ 30 000 euro. Zatímco, když máš tu odvahu, a to se vám Jsi tam popisoval na balkóně, nebudu rozebírat veřejně, a, a zaplatíš do těch rizikových oblastí jo, miliony dopředu, Nejdeme nič hovoriť, ale jsou tam drogy, zbraně, prostituce. V tom příběhu bylo všetko. Reálne. No, život. Tam vyššia míra korupcie, jako tuto máme na uh. Tak a jako prostě a ten nahoře tě má rád a nakonec ti to dopluje, jo, nevíš kdy, jo. Ty víš, kdy máš zaplatit, ale nevíš, kdy dostaneš rumy, jo? celé toto je strašně riskantná operace. Od začátku do konce, co o tom počuval, je to len, že riskantná operace. Takže tím pádem, pak to máš ten sud velmi levně, ale člověk si musí uvědomit, že to je v kasíně. Když sázíš červená černá, máš 50%. Když sázíš na číslo, máš 37 nebo 36 násobek, ale větší riziko. Takže si nikdo nedovede představit, že vlastně nakupovat v Karibiku, jo? A proto většina Evropanů kupuje ty sudy dvakrát tak drahé rovnou od Angličanů, kteří už mají stoletou tradici, mají ve svých anglických skladech Mají to dražší, Dostaneš to, čtyři. ale pozor, i když odešli díky Brexitu z EU, ale je to seriózní partner. Když Angličanovi zaplatím, tak Angličan mi vrátí peníze nebo dodá sud. Jo. Když zaplatím do Karibiku, jo, tak prostě nemám jistotu. A pozor, oni mi taky pošlou vzorek, ten rum může chutnat skvěle, ale pak mi v sudu pošlou nějaký blivajs. Ve to, že... Jo? Nemáš zaručené, že Takže bude že to jisté. člověk, který by byl normální, jo, tak nemůže bez toho, jo, že prostě se tam odstěhují a hlídá si to osobně, jo, tak, tak by to nemohl, nemohl dělat. Jo. Proto říkám, že jako do jisté míry někdy přemýšlím sám nad sebou, jako jestli jsem normální, protože z hlediska podnikatelského, jo, to jako, to, já nevím. Je to gamble, je jo, to, už to, je, to stálo? Ano. Že, vám, uh, že ti tě... nepřišel alebo že Přišlo úplně něco jiné. <laughs> Otvrdil si děvnu a tam chlap se řešil, samopalom. <laughs> říkám, ře, řešil jsem to. Řešil jsem to a uh, na Když ten lihovar, a co jsme mi platili, ať to byla Santa Teresa nebo například tady Travelers, to Belize, uh -huh. jo. Jakýsi gentleman's agreement jsou nějaké dohody. Pokud by to v tomto alkoholovém světě oni udělali uh -huh. a dneska se to roznese, no, hej, dneska internet. oni by skončili. Uh -huh. To je jedno, že podvedou Čechy, Slováky, kohokoliv, ale prostě najednou by dostali ano. nálepku, jo, jo, Krátce odbočím, ale hrozně se mi líbí podnikání v Německu, vysvětlím proč. V Německu funguje hospodářská komora. Když někdo udělá podraz, neplatí faktury a podobně, tak se to nahlásí na hospodářskou komoru. Mm -hmm. A kdo má jakože, záznam na hospodářské komoře, je neseriózní partner. Mm -hmm. A nikdo mu nedá na fakturu. Žádné soudy, jo, které trvají 5, 10, 20 let. Prostě máš sejch na hospodářské komoře a každý mm. řekne, pozor, jo, to je neseriózní partner. Mm -hmm. Banka ti nedá úvěr, nepůjčí ti, nedají ti mm. na splatnost. Jo. – Proč by to nemohlo fungovat? Máme u vás u nás hospodářskou komoru. – Je to taky jistý systém podnikatelského social credit systému. No. – Ano, ano. ano. – ano. No, jako a To chci říct. Takže, kdyby jsme zaplatili, jak my koupili, zaplatili. Ale ano, my konkrétně jsme udělali tu věc, že jsme zaplatili, vybrali všechno a na samotné plnění jsme zaplatili, zaplatili vždycky člověka, většinou je to někdo třeba z takových rumařů cestovatelů, jo? Mm. nejsou to Čiši ani Slováci, a on tam jede na 14 dnů, nebudu ho medovat, 14 dnů si užívá s holkama na pláži v Karibiku, asi jasné, co se tam děje, mm. jo? taková živa lambáda. Se a přes den kontroluje, jestli skutečně plní to, co my jsme zaplatili, Jo, do těch přepravních barelů, sudů a tak dále. Jo? A přitom má od nás placenou, jakože od Butlera, nádhernou karibskou dovolenou. Čech? Ne, toto je konkrétně dán. No, okay. To je, hm? Ale teď se po druhé rozvádí, protože se na každé ostrově zamiluje, tak ho nemůžu. On Ale jako už má několik, toho... jo, jo. Jako a nejvíc jako nesmí ho poslat do Venezueli, protože má dvě manželky z Venezuely. A ještě si neumí český, tak se nepozná. On se prostě po každé zamiluje. Život, život tak dobře, když jsme vtipný pořád, tak to povím. Manželstvo nedá. Poslouchejte, je dán a já se optám, proč si pořád bereš tady ty divoké, ty esmeraldy tady z toho Karibiku? Mm, mm, mm. A on mi říká, hochu, kdybych si vzal dánku, tak mám pocit, že spím s vlastní sestrou. Já prostě potřebuju úplně jinou rasu. Okay. Jo? A to se mi hrozně líbilo, protože žádný Němec neřekne, že ty jejich e, Němky, jakože on říká, ano, Danka mi připadá, jako moje vlastní sestra. Jo? Zatímco, když mám divokou tady Esmeraldu z Venezuely, tak to, to, tak to jenom spíše jako samozřejmě e, za celou tu rumovou prací je jsou kvanta tisíce osobních setkání s různýma lidma, bláznama, dobrodruhama, protože ten, kdo jezdí po tom Karibiku, loví ty ruby jo, a podobně, jak, jo, tak ty lidi jsou taky svým způsobem eh, trošku cáklí a dobrodruzí. Jo? Je tam jistý aspekt toho dobrodružstva určitě ano, vůbec. Jo, stále vůbec. Pro... ale jakože nejsou. super... Teda Bolivia či Leperu, ale to trošku... Ale jdeš koko takže ta dobré, že letadlo ta donesou tam, vyložuje ťa padákom, povedia ti maču, zatím, čo padať, tam ano. se můžeš odfotit, už dole dopadneš do autobusu rovno, ktorý ťa odvezie na hotel. Tak. Kolko, ja presne tak. Koľko já presne vím, ty. Reálne, že ak niekto si bude platiť čtyroch domorodcov, čo ho budú nosiť hore schodmi, to tento bílý muž, tento biely muž. Ja mám ešte otázku k tým no. angličanom a whisky a, rum no. a rumom. Musíme končiť. Posledná otázka. Tak, posledná otázka. Dobre ho sú ho Hovoril si aj o tom Black Todd, uh, teda čiernom rumu ano? 1971. A chcem se spýtať na značku Black Todd, lebo oni majú vlastne flašu uh, Last Consignment, která, která v, ešte len, len dokončí, no? která by v podstatě mala být, že majitel Vixky Exchange ano, ten int, no. Sk, v podstatě zvyšné v rumové flakony z britského námorníctva, keď sa rušila povinná ration, jak se to povie. Prídel. Prídel. Čiže v podstatě by to malo být, ta flaša by mala obsahovať zmesku tých všetkých tých 5 litrových flakonov. Z těch posledních dní rumů v námořnictví. No, je, tak, tak, je to pravda? Je hodná Ty investičních tisíc ne, euro? To bylo to, ne, co teď si šel na dražbu ne, kvůli tomu? Ne, ne, to byla jeho flašek Prosím tě, zase. Pokud je něco pravda, jo, tak ty to nikdy jako obyčejný člověk nekoupíš. No. Je to prodané dopředu, nebo je to prodané dvě minuty, na jo, když je to premiéra? Premiéra PC trvá dvě minuty. I já musím se probudit z noci a jít lovit, jo? jo. A nebo máš konekse? Jakmile? je něco běžně dostupné a nedej bože víc jak 6 měsíců na trhu, jo, tak asi to není pravda, protože skutečně ti profíci mého typu, pokud něco takového je, tak to mají a posílá se to dopředu, vůbec se to nedostane na trh. Jo? Pokud se nepletu, tam jsou asi tři verze u těch Black a pozor, oni jednak opakují složení, protože když jsme u námořních rumů, tak jedna věc. Tak to počkej, on, on má pět verzí, má ten obyčajný, co predává len tak, potom má Master Blender. Vydrž ty a... bílé, co vychází teďka každý rok. Ano, ano, ale ta co... čírna, já hovorím o té černé. Ano, vydrž, k tomu se dostanu. Tak ty to se dělají, prosím tě, tak to zaprvé. Zase, oblek totu by mohly být dva samostatné pořady, protože se to bylo 300 let na moři. Měnily se různé dávky, příděly a složení. Ale, jo, ať se dostaneme k jádru pudla, úplně jednoduše, tak si představme, že na té lodi je třeba 200 chlapů, jo, a mají stejný příděl rumu. Uděláte námořní rum, On je často spicy, skořeněný, protože musí chutnat všem. Proto já velmi často nováčkům a tak dále tyto rumy doporučuju, protože po 300 let někdo vymýšlel rum, která by měl být asi tak jako, aby chutnal co nejvíc lidem. Společný jmenovací. Tak, přesně no. tak. Proto mám tyto námořní rumy rád. Som za... Jo? protože vlastně, a často oni mají přes těch 50. Byl, silný? Jo, ale pozor, oni si kdo nechtěl, dával si ho do čaje. Tak, Takový lebo... ti lidé, co se hroutí ze 47 tak. Ty, tak si ho dali do čaje a dělali si grog. Jo, ty jsi vyloženě jako grogový. to by Ne, ale urobíš si toho. Urobíš toho liter a len si to cockáš. ale aby počas, nebyl z grogu, z grogu, že? Po, po, počas roboty. <laughs> Takže, a prosím tě, on, co je ten nejstarší, ten stojí, myslím, kolem 40 tisíc, tak pokud se nepletu, tak jsou tam rumy z roku 75, ale ono samozřejmě byly obrovské skladové zásoby, jo, námořnictvo to vypovědělo. Jinak, když jsme u Karony, do námořních rumů britské armády se vždycky blendovalo. Každý blend byl jiný, jo, podle toho, co se hnali. Důležité <laughs> informace. Nejdražší rum od jak živa byl z Jamajky. Takže když dáváš do námořního blendu, jo, na i tady těchto, používáš jamajku, většinou Hemn, tak ji tam použiješ tak 10-20% kvůli ceně. Každá armáda i britské námořnictvo má tendenci šetřit. Takže ty samozřejmě vezneš jamajky v Park, jo, to jsou ty papaliny. Tělo toho rumu uděláš, tělo rumu, jakože to základ, 50-70%, použiješ nejlevnější rum a pak použil z 10% karony, které to udělalo něco jak pepř po levce, trochu šťávu, a kvůli vůni použiješ hemdn. Ale to je zase na šest pořadů, takzvané blendování rumu, jo? Mm -hmm. Kdy v podstatě... Ale jakože vyjmenoval si velmi dobré destilerky dokopy. <laughs> no tak jako... Kdy... Ale teraz. Tak dobře, poslouchej. ale vtedy to bylo... Ale ano, ale když chceš kvalitní, když chceš kvalitní blend, tak musíš použít, takže znovu ti říkám, to, co anglické námořnictvo za minulých 300 let sehnalo, to tam slilo. Jednou to vyšlo, po druhé to nevyšlo. A zase se dneska nikdo hraje na to, že on dělá ten pravý námořnický rům. Vycházejme z reality. Jo? Jo? Opravuj si doma chatu, nejsi stavař. No, Ve perknu, které tam je, tak tam přiběž, aby to neteklo, tak to nějak fungovalo. Oni, prosím tě, s tou zemí se nebavili. Komunvel tam měl problémy, tam bylo povstání, tam se dělo něco. To, co se vzalo, tak někdo, kdo má, jak kuchař, když dobře umí okořenit jídlo, mm -hmm. tak se snažil z toho, co bylo momentálně v britských skladech k dispozici, tak to namíchat. Já sám jsem několik, prosím tě, Gargano má papalín, tak já soupepa, tak jsem udělal pepolín a standardně vím, jak blend když ti rum nevodí, dáš tam trochu hemdnu. Když chceš ocas, naliješ tam trochu karony a na to tělo můžeš použít nějakou guajánu nebo použiješ, dejme tomu, třeba opravdu ten Park, který z těch jamaňských rumů je nejlevnější. Chápeš mě? Důležité je co? Aby to bylo levné, aby to chutnalo a aby britská armáda moc neutratila. Jo? A to, že se po 50 letech z toho udělá něco za 2000 liber, jo, je zase marketing. No, to, to a kdyby to byla pecka, že... jo, pro... Už je, už nemáš právo zapýtať. Nie, nie, kdyby nie, to nie, byla pecká, <laughs> tak prosím tě, ty se na ni neptáš, protože vůbec se k ní ani nedostaneš. No ne, nedostaneš, My to říkáme, mýšlel... pánovi, jinak jednorožec. Jednorožec, jako to je něco, co Ako nejde še, také, že... Ja, já ano, no, já okay. jsem na to flašu velmi no. Mýšlel, lebo, lebo, ten příběh ma zaujal, že, že, vážně to může být jedna. z... Takže ještě že... ti můžu dát. Ano, ty, jsou, jako je to, ale říkám, není to, protože, dívej se, důležité je, že jsou nějací světoví evropští sběratelé, jo, a ty tam mají prostě opravdu lahve, které nejdou sehnat. Jo? No jasné, tato, to, co tato jde, je už to, velmi co dlouho dě, dě, To, co leží na e-shopech, podívej se, když budeš někdy uvažovat jako like jo, a budeš chtít nějakou vzácnou nebo investiční lahev. Základní věc je, proč leží na e-shopech. V který investiční. se, jde, zase k holkám. Ve dvě hodiny v noci nemůže být krásná žena na diskotéce. Ta už je v jedenáct večer zbalená odvezená. Když je krásná ženská vedvě na diskutéce, tak je něco divného. Jo? Vrátila se, naspět. Hm. <laughs> Potřebuje ho ještě trochu. Ty <laughs> nebyl ty nic moc. Ale v tom... byl nabuchaný že ale... že kokot nič nezmohl. Tak jsem nazpět. nebavíme se o prýtý vůbec, která, přišla pri, zarobit. Jo? tak jo, pánové, takže všechno děkuju. Děkujeme, krásně. Děkujeme za krásnou prednášku. prosím tě? Já, el, el, Elko mám. Elko máme děkujeme velmi za krásnu prednášku. No, poču, Frank, využijeme čas na odkaz ľuďom ještě na jednu otázku od teba. já vím, že ty si veľmi teraz... Nie, tá otázka, ktorú sa chcem spýtať, nemôže být zodpovedaná. Aaa, máš tajné otázky. Jestli bude diktátor niekde investiční Či, mám tých 5 fliaž vypiť, predať, alebo si ich nechať? Já vždycky, vždy, ne, vždycky tvrdím jednu věc. Jo. Kupujte, a píšu to pět let, jo, protože opravdu jako jakýsi guru, nebo mě říkají papež, jo. kupujte jenom to, co umíte vypít, Sami nebo s kamarádama. Jo. Tak se nikdy člověk nedostane do finančních problémů. Jo. Proto je možnost u všech lahví si udělat vzorek. Není nic krásnějšího, než ten investiční rům, co se nezhodnotil potrestat opravdu tím vypitím. Jo. Jako já si myslím, že vždycky musíš mít v jakékoliv krizové situaci prostě nějaké řešení, jo, plán B, jo. Takže ano, kupuju investiční rům. jo. A on jak na potvoru investiční není, dobře, tak ho musím umět vypít, nebo s něho udělat vajíčný koněk, nebo do toho naložím hrozinky, jo, ale prostě umít to řešení. A v případě, že neumím vymyslet náhradní plán, tak žádný rum nekupuju, koupím si vzorky, jo, a hotovo, jo. Dobře, hovoríš, lebo já s ním bývám. Takže... Asi, asi, budeme mať veľa drahého vaječného koněku. Dobré, pojďme do toho. Prosím tě, kolegové se to samozřejmě zbavují ve velkém, nedostávají za to na aukcích ani 50% nákupní hodnoty. No, tak jako... Já, mě já mě nevěc, jsem velký mě... fanoušek těchto mini flaštyček. Mě nevěc zaujalo, že když jsem pozeral prostě po tých uh, Diktator 2 Masters, a že keď jsem chcel, že to jako investiční flashu tak fakt, že na některých e-shopoch to bylo za 300 eur a na některých za 1500 eur. Že tam byla taká fluktuace cien, že mi to přišlo až divné, že někdo to dokáže vybrat. Co já říkám s oblibou? Představ si, mám nějaké roky, nějak vypadám, tak už mám nějaký věk a teď přijde nádherná třeba třicítka, úplně sexy, úplně bomba, jo. A teď mě začne balit. Víš, co mi první napadne, že jí najela žena a že je to nějaká provokace. Protože odpovídá <laughs> zdravému rozumu, aby taková agent, kočka agent, po normální chápeš, tady jsou žádný, ani gen, ten, jo? Jo? A okamžitě na Kubě, jsme to zažili, jo. Na Kubě jsem kluku říkal, hoši, musím hlídat katamarán, nepůjdu s vama, jo. Mm -hmm. Nádherné kubánky se k ním vrhly. Policejní Fidelovi, provokatérky, jo. Mm -hmm. Sebrali jim pasy, jo, s policií, rozumíšně. Jo? Protože na Kubě je samozřejmě socialismus, prostituce je zakázaná, takže jako oni si mysleli blbci, oba dva takový plešatí, jako úplně toto, že nádherná Kubánka, policejní agentky, všecko se pasy, prostituce a řekli jim, buď tam dáte 500 euro, 500 dolarů bokem, nebo tady budete za prostituci tři roky. A to směl vidět, jo, a sebrali jim pasy, jo. Takže poslali taxika na loď, já jsem z banku dal dolary a pak se mě vrátili kluci pasy, jo. A já jim říkám, vy blbci, jo, a to ti chci říct, chlapi jsou hrozní kuk... On si opravdu myslí, že toto, jo, a ty si myslíš, že tam všichni čekají na tebe, až ty jim tam necháš tisíce za diktátor, který na tebe zrovna čeká, jo. Protože... Amen. dost, končíme, jdeme, jdeme do, do na balkon. Pochopil jsem ten příměr s tou krásnou ženskou, jo? že opravdu je to podezřelé. Jo, není až tak blbý. Děkujeme, <laughs> děkujeme velmi krásně. Děkujeme. Děkujeme krásně. Tak ještě foukneme a... No. Prosím tě, já... Cigaretu. <laughs>